Tento pořad vám přináší Fantazimag, nejčtenější médium v oblasti fantastiky, Phantom Print, přední české nakladatelství sci-fi a fantasy literatury a fantasyobchod.cz, největší e-shop pro všechny fanoušky fantastiky. V neposlední řadě bychom chtěli poděkovat všem našim patronům na startovači. Moc děkujeme. Jsme slyšet, bychom měli být. Jenom počkej, já to dám trošičku víc na hlas. Kvůli mě, no. Řekni něco. Říkám něco. Ale ještě tak to je víc. Budeš říkat za mě. Ještě něco? Halo. 1, 2, 3. My to totiž dneska tady máme speciální jiný trošku kvůli této velké hovadině, tak jsme si museli trošku dát mikrofony nám. Tak zatím můžu dát pryč. Já zatím ještě budu třeba stejně ukazovat ten airbrush. Okay. Tohle to je placená reklama. Ne, dělám si podbrát. Beef jerky. Strašná sračka. Ale když jsem byl v Mongolsku, tak to mi to přišlo jako největší laskomina. Tak. Tohle budeme potřebovat, že to je jenom proto, protože když se maká s airbrushem a uvidíme, jak to dneska půjde. Jakž tak se mi ho podařilo zprovoznit zatím na prázdno. Uvidíme, jak bude fungovat s barvou. Ale tohle, co tady je taková kráva, potřebujete, protože vlastně já budu foukat ven barvu, kterou budu většinou foukat na toho draka, doufám. Ale část toho vlastně jako tady bude různě všude kolem. Takže budeme barevný, přesně tak. A budeme, možná se přiotrávíme, takže pak budeme mít už jako úplný nesmysly. Roušky, máme roušky. Já jsem si normálně vzal sebou. Já jsem se musel dopravit, takže... Takže ono fakt je to dobrý asi na ten základ možná mít, jo? Ne, mám jich v kabátu. Tak Matyáš se přiotráví, já když tak zavolám záchranku. A potom si tady budeme muset určitě vyvětrat. Ale uděláme několik jako základů a uděláme nejdřív ten airbrush. To jsme se dohodli s Matyášem, že to teda bude tak pro vás, pro všechny, že tohle toho krásného červeného draka, já tady to když tak jako... To jo, ono to ještě nemůže dělat trošku stíny, takže když to bude... Jo, tady ta finta, já jsem zapomněl. Dobrý, už a funguje to? Občas jo, občas ne. Teď konti, já nevím, jestli to bude vidět. Teď ty jsi akorát zatím. To nevadí, tak. Dobře. Tak počkej. Tak, teď to tady jako nesmíme podletí, dejchat. Aha, nesmíme dejchat, přesně, tak to aspoň se cvičíme na ten airbrush. Tak, tak, ale teď už nevím, co jsem chtěl říct. Jo, že teda než budeme dělat tím airbrushem víc, já vám ukážu, jak to vypadá, jak to funguje a všechno. Zkusíme to nabarvit nějaký základ. A protože to dělá trošičku hluk, tady dole pode mnou, co nevidíte, díky bohu, a to tak asi takhle velká věc, nějaké jako plus minus, tak je kompresor. A vy uslyšíte, že jednou za čas, když mu dojde vzduch, tak on se nahodí, a dotlakuje tam vzduch a pak zase se vypne. Takže jednou za čas to tady bude dělat malinký randál, není to zase tak nic hroznýho, ale Matyášovi se do toho bude blbě mluvit. Takže první polovina, že jsme se dohodli, bude víc jako o tom airbrushi, o tom, jak se dělá vlastně ten krásný base coat. A potom si dáme pauzu, vyvětráme. Matyáš, nesmím buchat do stůl. Matyáš bude víc vyprávět o červeném drakovi a já budu dělat to, co už znáte, to znamená, že už budu tunit jenom ty vlastně jednotlivý detaily. Počkej, zapneš ten airbrush a to rameno vyhodí ten mobil vůči zdi, vole, rozmlátí o stěnu. Zabojím, katapult. Okay. Čau, už by tohle druhá kamera jede, ale ještě jsme na ní nepřepli, protože ještě není na ní nic vidět, ale to se v zápětí napraví, protože vám teď ukážeme, co to vlastně dneska bude, co budeme barvit. Jo, tady je teda, doufám, že to funguje, zkus to. Já teda vlastně nevím, jestli jak moc jsme to zkoušeli, takže... Myslím, že by to mělo fungovat. Tada! Krása. Nefunguje. Ne? Ale je tam. Je tam, krásně si to klipnul. Počkej, já to tady jenom zrefreshnu, to není asi problém. Hop. Vyhodím. No, tak jako tak, a teď už nejde. To, co jste před chvilkou viděli, to je dnešní červený drak, nebo dnešní miniatura, která, to, a je to červený drak, ta miniatura. Ty vole, musíš rychle taky něco říct. Jo, říkám, tralalí, lalulala. Já tam mezi tím určitě aspoň dám. Ty jsi chytrý kluk. Tak jo. A teď to nějak zprovozníme. Tak jako tak. Já tady o dracích, červených dracích a i dracích jakýchkoliv jiných. Je toho fakt spousta co říkat a je toho spousta co barvit. A je krásný. Já ho asi rovnou rozbalím, ať ho vidíte jako fakt ve svý kráse. Ta krabice je hrozná. Takže si dáme takový malý unboxíček.
Hudbu si řekněte, jestli takhle už je to dobrý, nebo jestli ještě, jo. Nebo jak, jo. Tyhle, děkuji pane Doubku. Tyhle legrace stojí docela dost, bohužel, jo. Takováhle věc na Fantasy obchodě stojí, myslím, nějakých 700, 600, jestli se napletu. A jsou rychle vyprodaný. Ku podivu třeba, doufám, že se k němu taky dostaneme, jenom jako týzovat pro diváky kvůli Bobově hobití školce, ale já jsem chtěl i zelenýho mladýho draka, což je přesně ten, který je tam. Ono totiž, když se podíváte diváci, to se můžu týznout, ne, to už teďko nejedno. No, ale... že tam bude ten drak, no, jsme řekli. Takže ono, když se podíváte, jak vypadá starter set obálka, na té obálce je zelený drak. Přesně tak, přesně tak. Takže to je on. A je mladý. A já jsem se ho chtěl koupit, protože jako je skvělej, ten zelený je vlastně zábavný a už mi ho někdo vyfouk, takže smůla, no. Budu trošku míň, ok. No problémo, řekněte si. Ještě trochu míň takhle? Už byste to měli sotva slyšet. Zase pohodě, pohodě. Tak jo. Takže když se na to podíváte, když to ukážeš. Takhle bychom možná měli být tím slyšet? O něco snad? Ukazuju, sorry, ukazuju, jasně, já nesmím moc věcí na mě vždycky, teda zase na druhou stranu, ale... Jsi nezal nůž, nechci to skurvit, takže musíte chvilku počkat. Tak já to zase vrátím, no. Co tady tím by to nešlo, ten si říkal, že je nějaká ta jehla. Na co je tam ta jehla? Já se do toho na něj nechci dívat, aby na mě nevystřelila. Tohleto mně přijde jako nějaká... jako zbraň nebo hele, takhle vypadá. Je to, no, je to pistole, to, co se že používá. On se mu říká pistole. A střílí to ty jehly? Střílí tady totiž na tomhle tom konci, ještě před chvilkou z toho trčela taková jehlička, na kterou měla co upozorňoval, protože já přesně jsem ten typ, který by si píchnul do voka omylem. A nějak se nepřišel na to, proč tam je? Hned ti to vysvětlím. Dobře. Nejdřív. Tak jo. Musíme nezničit toho draka. Já bych potřeboval mušky, ale ty nemám. A mě opět se dělá špatně, když tím vidím zacházet s nožem. Mě taky. vůbec nevím, co s tím mám dělat, ale čete, nebojte se. Keramický nůž, takže to se dá krásně rychle pořezat, úplně pohodově. Až by to měl připravený mobil. A ty vole, suše. Jo, na tu záchranku. No, koukejte, hele. Jo, prosím vás, až budeme airbrushovat, kdybychom najednou oba usli, tak nejsme unavený jenom. No já možná, jo, pacha, to by mi nevolali záchranku, že jsem usnul, to bylo hudy. Tak, takže můžeš asi ukázat, jak vypadá. Bylo, ne, bylo. Jo, ukázat to, jak vypadá. Je teda tady vždycky k tomu, je teda takovýhle stand. Já vám klidně ukážu, jak to přesně vypadá, tady máte takovou trášku. To je takový krášku, penis, přesně tak, a na to potom dáte. Znamená, teď takhle bude vždycky vypadat, můžete ho dát vlastně, docela to tam drží. A takže vypadá, že je ve vzduchu, což je cool. A teď projedu celý jako jednotlivý detaily. Dokonce kdybychom to chtěli brát komiksově, tak to vypadá, že zrovna skočil do vzduchu, že to je taková ta druhá za ním, že? Jo, že takový to, on vlastně, máš pravdu, on i zvedá vlastně křídla z lesu, jakože vlastně, no jo. Že to takový tak máváš jak blázen, protože se snažíš jako zlítnout, že jo, to mě napadlo, vidíš, to je cool, jasně. No a má nádherný teda tady, jak se tomu říká, víš co myslím? Trny? No, třeba trny. Ostny? Já nevím. Třeba. No takže ty. Spine, já vím, možná bych to v angličtině, v češtině. Bez nohy. Jo, protože se z mě vrtal tím nožem, že jo? Jo, takhle. Tak to vypadalo, že to bude. Tak, teď chci jenom říct, samozřejmě. No, mně se povedlo to jenom potom ve třetí kampani a slyšeli jste to tady první a dávejte si na to pozor, až to přijde. Já jsem vyloupával nějaký figurky z rezinový tiskárny, co jsme měli připravený na třetí kampaň. A u jedné postavičky, která držela takhle v obou rukou zbraň dlouhou, tak a je to nějaký jako monstrum, ne jako hrací postavy, že to je jako v pohodě. Ale jak jsem to vyloupával z toho a jak je ten rezin křehkej, tak mi upadly obě ty ruce a psal jsem Lacovi, hej, mě upadly ruce, musíme to přilepit. A on, ne, tak ho necháme bez rukou. A říkám, ale on nich má tu zbraň, ne, to je lepší přilepit. Ne, to bude dobrý. Takže dávejte ve třetí kampani pozor. Dávejte ve třetí kampani pozor, až tam bude žába bez rukou. Tak to je moje dílo. Tak já dost často pracuju, že třeba i v první kampani jsem některé věci, už myslím, i někde říkal, že jsem někde posrali, já jsem je nechal tak, jaký jsou, jenom jsem k tomu rychle vymyslel vlastně jako něco jiného, že aby to nějak fungovalo. Teď, když ještě ukážeš, tak tady jenom myslím už detail, tak samozřejmě vím o tom, tohle by se třeba mělo zadělat. Jo. Mm-hmm. Čímže se to zadělává? Plastik puty už nám to objednává Alžběta. Do příště to budeme mít a budeme totálně jako hustáci, už jsem to zadal.
A já tady mám jako green stuff, no, teoreticky to můžu udělat, když je to ten drak. Jenom to prosím tě nevylej, jo, znáš? To nejde vylejt, koukej. Jo, to je taková divná jako hmotička. OK. Takže já se ještě musím držet. Green stuff, já vím, že už jsme něco... No, no, bavili jsme se o tom, že tohle je takový jako... Není to úplně toto nejlepší, existují jako lepší věci. A na cože se to normálně používá? No to se zaplácávají různý právě jako spáry. To je vyloženě na spáry. No ono to potom uschne. Aha. A dokonce jsou i lidi, kteří tím umí jako jemně, což teda obdivuju, protože já ani náhodou, ale jako skulptovat. Že třeba, no, kdyby si třeba vymyslel, že tady chci korunu, aby měla na hlavě, tak opravdu s tím to dokážu tam narvat, nechám to uschnout a tam pak zůstane. Možná rysi v obličeji třeba upostav si. Jo, můžeš fakt jako takhle větší nos jenom takhle. A vezmu prostě na pole blbost. A nesmím to moc zasrat, jo. Není to vidět. Díky, jo. Perfektní. A vlastně... Vidím to tam takhle. Vždy vidím teď já, ale hlavně, že tam vidíte vy, to je důležitější. Zase nechci samozřejmě zasrat tu strukturu, jo. Tu texturu těch jednotlivých šupinek. Což samozřejmě trošku bude, jo. To je jako vždycky něco za něco. Chceš tam mít díru, nebo nechceš, aby bylo vidět jako 3-4 šupiny. Ono upřímně 3-4 šupiny jsou jako jedno. Kdyby si vzal. No to právě ten plastik puty, co nám doporučoval Martin Hološ, který tady bude jako host, tak to plastik puty má, že to je takový to klasický, co má sekundový lepidlo. Takže ty to tam jenom prdneš a zmáčkneš a máš to rovnou v té spáře a to přijde úplně geniální. Takže já to tady jenom takhle. Ahoj, sorry, vítej zpátky, vítejte všichni ostatní, co přicházíte do Relona, čau. Všichni, to akorát začínáme, my jsme stejně samozřejmě začali o něco málo později, než jsme chtěli, takže jste o nic moc ještě nepřišli. Tak. To bude jízva po nějakém souboji, jo, na každý kyčli jedna. Jo. Co to bylo za souboj? Jo, je to teda, takhle je to mnohem jako lepší, protože to se pak překryje, že to bude jako v pohodě. A není tam vidět tolik tady. Tohle se dělá normálně, si pamatuju, že tohle jsem kdysi dělal jako malej u letadelek. Že když jsem to někde přilepil a byla tam díra, tak jsem tohle tady vlastně ještě to prodával takovým vlastně kytem. Táta mě to vždycky nutil a mě to vždycky hrozně nebavilo, protože jsem to chtěl malovat, protože jsem to nechápal, co to mám dělat. Takže si to pamatuju do dnes. No a teď mi to tady nutí chat. Ale vůbec to nemá. Já teda nemám, nikdo neřekl ani slovo jenom. Dneska ne, no, dneska tady není totiž ten, jak se jmenuje, Líbenec. A to myslím fakt dobře, ale ten se to vyjde, než ne. Sintarandir. Sintarandir, ano. Počkej, ani moment tady nebyl. Teď lurkuje a úplně mě se. Jo. Tak jo, takže tohle to je základ, který jsme nečekali, ale musíme se občas přizpůsobovat. Takže tohle je hotový, čete. A teďko vám ukážu jenom, jak to vypadá. Prosím vás, čtěte jenom rychle. Za prvý aspoň očekuju, jestli existujete, a za druhý jenom jednička, dvojka. Víte, jak funguje airbrush? Ne, blbost, ještě nedělejte jednička, dvojka. Chcete ukázat, jak funguje airbrush, nebo s tím mám rovnou malovat? Jednička to bych možná mohl, ale jednička... co když tam hodím pol? No tak jo, rychle. Přijde tady otevření, to je možná... Rychle, prostě na dvě minuty. Rychle. Ať jakoby buď to se s tím budem srát, já vám to tady ukážu rozebraný, anebo rovnou můžeme jít do barvy a hodíme to. Jak se to jmenuje? Rozebrat, jak funguje airbrush, no, ne, dotazník. Ano? Ne. Můžete jít. Bude další... Minutu? No, klidně. Minuta. A to na to minutu, jo, takže bum, bum, bum. A jenom to prostě rychle nabombujete, ať jakoby my víme. Snad to bude fungovat. Oka. Jestli to vyjde 50%. No to jo, protože to je náš chat, že jo? No to je, ok, už to zase začíná vypadat na hlavě. Vidím, jak tam sypou XPčka, aby to vyrovnalo. Už to padne, napadne. Já vás zabiju. Čety, já vás zabiju. Nesmíme o tom mluvit. Hloupý. No jasně, no. Čau, Kulda. Stačí asi teoreticky jen vysvětlit, jak funguje. Okay. To by bylo asi jasně, no. Tak uvidíme schválně. Tak to můžeš teoreticky vysvětlit teď, než skončí ta anketa, a pak to můžeš buď ukázat, nebo rovnou se posunout. Jo, tak je to úplně jednoduchý. Jo. Funguje to tak, že vlastně to fouká vzduch a je tam vlastně pomocí gravitace, protože to ze zhora vlastně ten jakoby se dává, pak to ukáž tady. Tady ze zhora se to dává dolů pomocí gravitace, tak to skapává dolů a v gravitace jakoby je gravitace, to jsem chtěl říct. Jasně. A tady odsaď jde směrem, a jen tak, OK, takže já vysvětlím jenom tohle. A tady odsaď jde směrem sem ven vzduch.
A je to udělané tak, že vlastně tady je taková, je tam taková štělička. Ona to nebude blbě vidět. Jo, to je ona, vidíte, to je ona. Piča, jo. A vlastně... To je skoro jako nějaká jehla. Je to jehla, přesně tak. A představte si to tak, že kolem té jehly, to je jako střed, a kolem té jehly, ta je vlastně jakoby narvaná co nejvíc vlastně jakoby k tomu konci. Ale kolem ní je malinký prostor. To znamená, že to fouká vlastně jakoby, když se podíváš, jakože máš takhle tu jehlu a vlastně kolem máš takovou malou díru a kolem ní to jako fouká ven. Takže vlastně je to taková malá kružnice. No. Vlastně, a to je ten tvar. A ta jehla teda? A ta jehla tam je vlastně ten střed, která vlastně, ta jehla funguje tak, že ta jehla buď to dolíhá vlastně, tohle to je debilní znak, ale bohužel tady jako fakt takhle funguje tohleto šoustání, takže buď to ta jehla jakoby dolíhá na ten závit, takže nejde ven vůbec skoro žádný vzduch, anebo já tady budu takhle dělat prstíkem tady na to, když to ukážeš ještě. Jo, takhle, to znamená, a tím to vlastně pouštím ven a tím najednou nedolíhá a najednou jde ven vzduch. Takže utěsní, pustí a tím vlastně takhle ovládám. A čím víc to vlastně utěsňuju, tím jde samozřejmě méně toho vzduchu a vlastně jde ještě potom o to, že vy to ovládáte dvěma způsobama. Jeden je teda ten, že pouštíte buď to hodně vzduchu nebo málo vzduchu. Takže to znamená, jako, jak moc toho půjde najednou, jak moc toho děláte jako najednou. A pak ještě další věc, kterou to ovládáte, a taky říkám, já jsem ten jako mega frajer, já už jsem si to nahrbrešoval. Tak další věc, kterou to ovládáte, je vlastně jako, jak daleko jste od toho objektu. Že logicky, když jsem takhle blízko, tak on to má jako rozprsk. Představte si, že to má, ten rozprsk je vlastně jakoby koun, takže takhle. To znamená, že já když to pak můžeme vlastně vědět, no, já vám to ukážu i na papíře, jo, než jo, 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 ale když budu mít tady ten objekt a budu jakoby to stříkat, tak to bude spíš takhle. A bude to jako pomalu, že to bude vlastně jakoby pomalu, budu dělat třeba jako nějaký přechody. Když budu blíž, tak to bude dělat opravdu skoro takovou malinkou čárku. Jasně. Vlastně. Takže no, takže vlastně malovat. Když jsou lidi, barvu, tak jo, prostě. Jasně, jsou lidi, kteří tím dělají na třeba i písmo a podobně. Dobré, no tak se na toho můžeme vrhnout teda. Okay. Tak jo. Vypadá fakt cool. A jako já jsem dneska, když jsem se na to připravoval, tak mě nepřestávali překvapovat jako červený draci, jsou fakt takže. Super. Můžete to slyšet? Snad jo. Dobré. Můžeš dělat. ASMR. Jo. To je hodně slyšet. Pardon. Pardon, čete. Tak. To je hodně slyšet, pardon. Pardon, čete. Ještě jednou, pardon. Tak, tady je takováhle vychytávka ještě. Jestli si někdy budete kupovat airbrush, jenom byste věděli, kolik to stojí. Jestli se nepletu, tak... tak ten airbrush jako samotný stojí nějak, myslím si, stál 3, 4, myslím. A potom ještě ten... ten kompresor, tak ten stojí tak nějak plus minus stejně. Ten je pod stolem, ten neuvidíte, protože na tom je velká kurva. No. Takže to je jako docela dost drahá záležitost. Doporučuji to všem, který vlastně ripre práky. Bylo to fakt tak strašný, jo, sorry. Jo, jsme se pikovali tam, no. OK, pardon, moc se omlouváme. Cože říkal? No takže tohle dneska budeme taková němá, dneska se budete jenom koukat, jak to tady obrašuje. My jsme to totiž neměli nic připravený. Nebo jsme vyhodili úplně zvuk a teď tam nejde nic. Takže, co jsem chtěl říct, jo, takže to je docela drahá záležitost a doporučuji to jenom, když děláte teda hodně těch miniatur. Jakože se vám to potom na dlouhý run docela dost vyplatí. A dobrá věc je takováhle, to stojí maličko, to si myslím, že to je asi 5 kg, jestli nekecám nebo tak. A ono totiž to dělá pak takový jako smrad za chvilku prostě. To budeme třeba i v průběhu čistit trošičku, takovouhle věcí, jako vlastně čistič prostě na airbrush. Jo. To už bych to měl namalovaný pomalu do figurku. Jo, ale ne tak dobře, uvidíš. A hlavně jakoby tohle je dobrý, jo, to je dobrá mimochodem od tebe připomínka omylem, ale že většinou já třeba funguji tak, že když se rozhodnu airbrush, no. Tak kvůli vám to dělám, protože vás zbožňuju a jste, v minilóru, koukáte na nás, ale na jednu miniaturu bych airbrush vlastně asi nepoužíval. Většinou si to udělám tak, že si řeknu, teď mám session a budu prostě 6 hodin dělat airbrush a dopředu si připravím, co všechno budu chtít malovat za miniatury. A udělám si třeba 10 a udělám si postupně vlastně jakoby base coat všech 10 úplně jako kurvoucí, ale mám ho třeba za 2-3 hodiny. Takže najednou jsem mnohem rychlejší a mnohem víc se mi to vyplatí. A najednou to nemá jako smysl. Jasně, to je jako psycho. Protože se o něj musí hodně starat, o ten airbrush. Musí se strašně moc čistit. Já vám klidně můžu ukázat, abyste mi věřili, že nekecám. Můžeš ukázat detail? Tohle je jeho předchůdce.
vydržel měsíc. Sral jsem na něj, úplně jsem ho prostě skurvil, protože prostě jsem ho nečistil. Tolik. Čistil jsem ho, ale ne moc. Takže už moc nefunguje, je takový celý jako dobitej. Jakože zacpanej barvou nebo jak to? No, ale vlastně, že potom už fakt jako některé věci už mi nešly jakoby vycpat, ani když jsem to dával do ředidla, pak se mi něco jako vlastně trošku ohla se mi tam ta jehla, to jsem koupil novou a už to nefungovalo dobře. A takže jsem se na to nastavil, koupil jsem to. Jakoby... Hele, já myslím, že kdybych to dal někomu... Tohle je úplně... Jak kdybych to dal někomu, on vidíte jako trochu... Vidíte to? On trochu není funguje. To vůbec vidět nebezpečně jako no, prostě. No, ono to trochu jako funguje, ale není to úplně jako ono a kdybych to dal někomu, podle mě, kdo mi to vytuní, tak by ještě fungoval, proto ho tady furt mám a nevyhodil jsem ho. Ale bylo jsem tolik sraní, že vlastně jako by najednou přestal fungovat, zasekával jsem, že jsem si koupil novej a řekl jsem si tak a o to na ten se budu jako kvalitně starat. Okay. Takže to je důležitý. A mimochodem tohle to fakt jako není kec, tohle berte na jako vážně, protože většinou za začátečníkama, co jako já airbrushovali, tak tohle je základní problém, který má většina z nich. Vysere se na to čištění, vlastně opravdu po každém tom, je to strašný voser, ale po každém tom malování to musíte důkladně čistit, což vám zabere třeba 25 minut, jako jenom to čištění. Když to neuděláte a voserete to, je to třeba 5 minut, tak máte pak smůlu, můžete to vyhodit za nějakou dobu, jo. Takže jenom takhle. Ještě tu hudbu níž? Dobrá. Dobré. Jak chcete? Fajn. Tak a jdeme na tu draky konečně. Jo, a ještě jsem chtěl jednu věc, promiň, a to je tohle, že vlastně já to budu stříkat spousty humusu, takže já si to potom tady takhle odkládám, což je výhodný, protože... Můžete se podívat, co má opravdu obě ruce zvednuté. Ty jsi kokot. A je tam super totiž to, že já vlastně nemůžu s ním manipulovat 90%, protože 90 stupňů, protože jinak by mi... se to vylilo. Tady bude barva, že jo, jako. Takže tady je super, že to takhle hodím a je to v pohodě. A co je super je, že tady já dovnitř potom budu dávat pryč zbytky barvy, kterou už nepotřebuju. A jak je vlastně hnusná, tak tady je filtr a z něj jde potom jenom něco. Jako jde ven jenom ten smrad, to tady budeme chcípat smrady, a nejdou z něj ven ty... Ta barva, jako taková. Důležitý ještě je, že jestli se nepletu, tak stejně jako normální barvičky, tak je to na jakoby základě vody, to znamená, že jako zabít nás to nemůže. Malá dávka jako do plic nevadí, ale safety by měly být opravdu, že to máš mít na puse. Já se vám přiznám, já když jsem tady, tak jsem líná lemra a na většině jako zákazů já většinou nedám, takže já to nedělám, ale myslím si, že správně vám opravdu říct, dělejte to. Nejenom kvůli mě, abych byl jako safe, myslím si, že spíš já jsem debil, že to nedělám, jo. Takže prosím, nebuďte jako já. OK, takže jdem, tady to je prázdný. Teď, co já udělám je, že mám draka a mám tady tuhle věc, tuhletu strašně hnusnou věc, ale ona je trošku polorozpadlá, za to můžu já, za to nemůže Fantasy obchod, kde jsem to kupoval. Můžeš tak dát mě na... Jo, ano. Já jsem vymyslel, jak tam ještě se to vytvořil. Jasně. Takže taková levovost. Jo, aby do nich nějak světlo a aby nás... Je to nějak zase natakujeme teď? Přibližně. Čete? My se jenom podíváme, jak... Ale to je vidět docela dobře. Nádhera. Kolik stojí takový airbrush? Cca 3 až 4 000? Ten airbrush, akorát jsem teď říkal, že ten airbrush, to znamená ta pistole, kterou jsem teď ukazoval, ta stojí přesně tak, jak ty říkáš. Potřebuješ tomu ale ještě kompresor. Ale ten stojí 2 až 4 taky. To znamená, mě třeba to vyšlo na 9, jakoby, nebo na 8, tak nějak. Ale dopravdy se mi to vyplatilo. Ona totiž i spotřebovává, až k podivu, mý barvy. Takže teď jako já nebudu tady vidět, já budu takhle zatím. Haló! Já jsem našel krásný stín akorát, tak si chtěl. Paráda. A tady ta věc, když ukážeš, prosím tě na mě detail. Ta je výhodná v tom, že za prvý, já budu foukat teda tu barvu a nechci, aby to tady všude bylo jako na mém počítači, na klávesnici a podobně. Vypadá to jako nevinně, doopravdy to vypadá jako, že se nic neděje, ale doopravdy to lítá všude, což já jsem ze začátku si taky nemyslel, protože se podívejte třeba tady, já vždycky dávám to takhle. Takže tohle je z nějakého dlouhodobějšího barvení. Dokonce se mi stalo jednou, když ukážeš jako na nás celek, tak jenom, že já jsem měl čete, tamhle zadu, za tou kamerou, tak já jsem měl figurky a měl jsem je normálně takhle jakoby před sebou a barvil jsem je tím airbrushem a jenom po pravý straně jsem měl zbylý, což jsem měl nabarvený. A oni se mě ze zadu normálně jako jemně chytli tu barvu, kterou jsem barvil ty vedle. Okay. Že na to dává fakt bacha, ono to skoro není jako vidět, vypadá to nenápadně, ale... Takže to je jeden důvod, proč to máme, a druhý důvod, když ukážeš, tak je jasný. A to je to, že já pak nemusím s tím drakem nic dělat, ale jenom si to takhle otáčím. Kulek cip. Nádhera. Jo.
Takže, tady mám všechny, když se zase ukážeš, promiň, režiséře, tady to všechno. Režiséře. Tady to všechno jsou, to jsou naše režiséře. Airbrushové barvičky. Že jsem se pásnul přes kapsu, nevím proč. Koupil jsem si spousty airbrushových věcí. To je všechno jenom na airbrush. Liší barvy na airbrush. Jo, to je důležitý. Jsou, oni totiž musí být viskózní, musí být víc jako voda, právě aby se stříkali dobře. Kdyby se dal normální, tak to nefunguje. Je vychytávka, pokud to umíte a umíte poměr, což já neumím a bojím se toho. A většinou jsem takový, že když mi někdo dá něco, že je oficiální, tak já to většinou jako v tomhle, tom třeba zrovna hobby sektoru dělám. Tak ale existuje takováhle věc, když ukáže zase detail. Tak jo, to je Aircast. Aircast, není to na někoho z chatu. Aircast, Aircast thinner. Já vím, ruku, že jo? Ano. Aircast thinner. Ty bys nemohl dělat make-upovej YouTube. Ne. No mohl, ale byl by zajímavý, ale zase byl by jiný. Bylo by tam nic vidět. Ne, byl by to si rozblurovaný. Jako Joker by vždycky na konci z toho vzniknul, ať už bych dělal cokoliv. Tak to funguje tak, že vy vezmete barvu a naředíte to v nějakým poměru. Ten si teď bohužel nepamatuju, dá se to během úplně jako v pohodě na netu 2 minut dohledat. A i normální barvu, když tím rozředíte, no, tak najednou to fachá úplně v pohodě a můžete si to tak jako nějak korigovat. Tady ty R věci od Citadel se blbě schánějí, mají třeba v Ogřím Doupěti, na Fantasy obchodě jich mají málo docela, se přiznám, ale Ogří Doupě v Praze a normálně rozváží, takže kdybyste měli zájem, tak jich mám mrdy, prostě mám vlastně všechny a je skvělá, teda skvělý to Ogří Doupě a tam já chodím nakupovat všechny takovéhle věci. Takže to už je připravený přímo pro ten airbrush. Já občas, když mi to nefunguje, tak to jenom jemně trošičku vlastně jako dotuním, že tam třeba přidám jednu kapku nebo dvě. Mm-hmm. Divili byste se, jak těžký je mě to třeba baví, já si připadám jako v bunkru. Jak těžký je tam dát kapku, jako tady z ty debilní pixličky. Tak, teď když ukážeš, prosím, detail na to. Tady jsou barvy, já vám je jako takhle nějak ukážu, je vlastně úplně jedno, jak se jmenuje. Kaže, je to. Ale... jsou všechny různé červený, se tady nějak jako najdu, jo. A ještě když potřebuje černou určitě? Ne, to je ale až vlastně... To potom uděláme, nejdřív budeme dělat červenou, ale černou taky uděláme airbrushem samozřejmě. Ty konce? No vlastně to bude nejvíc totiž. OK. Vždycky je důležitý, když budete dělat cokoliv airbrushem, a je to to samé, co jsem říkal, jestli si pamatujete, i když jsme barvili normálně, tak vždycky se začíná od nejtemnější barvy, potom nejsvětlejší. Jo, takže my toho draka, já sice nevím, vypadá normálně, ale jo, ty to tady máš. My si konec konců můžeme ukázat, jak takový drak vypadá normálně a to teď doufám, že... Dobrý. Já to takhle trošku přitáhnu, aby jsme si odstranili takový ty nehezký věci, co tam jsou a viděli jenom ten obrázek. Ale takhle nějak vypadá červený drak teď, tyjo, počkej, 43 minut nám to trvalo, než jsme se dostali k tomu drakovi. A takhle nějak vypadá červený drak v 5. edici, to je nádherná věc. A vidíte, že tady má na okrajích to černý zakončení, což bude docela challenge udělat správně. Do oranžové, že? To je asi zrovna tohleto zobrazení, to si myslím, že ty barvy se můžou trošku lišit od úplně jako tmavě rudý po tuhletu do oranžova. Já mám rozhodovací paralýzu, což běžně nemývám. Když tohleto chat vidím, můžeš dát detail na nás a prosím tě, když tak píš, no, nemyslel jsem pro mě na to, něco blbě vyjadřuju. Čete. To jsou dvě úplně stejné barvy, tak... Ženy v chatu, můžete nám říct, kterou barvu mám použít? Levou nebo pravou? To se neví levá, pravá. Jedna se jmenuje Korn Red a druhá se jmenuje Mephiston Red. A berte to jako základ, to znamená, co bude úplně na podkladu. To nebude vlastně vidět tolik, protože to bude fakt jenom base úplně základní. Šarlatovou, můžeš nám říct konkrétně levá a pravá, protože mám pocit, že tyhle ty dvě barvy, když se podíváme, tak šarlatová... Já vím, nejsou že... trochu že... stejný, říká už by to přesně žena. No, jasně, že nejsou stejný, tak jedna má bílej nadpis a druhá černý, že jo? A Mephisto jsou tři pro levou. Mephisto je levá, pravá jedna, druhá, tu červenou, jo, jasně, Mephisto to... je čtvrtá levá. Okay, třetí fakt. Pravá, hele, ze sedmi pravá, je to vyvážený a už máme smůlu. Dobrý, to se rozhod, takže jdeme na to. Tak jo, takže jdeme na to.
Je určitá možnost ještě, což bude samozřejmě vtipný, ale já to nějak odimprovizuju, čete. Nevím sice jak, jo, tady z pozadí. Ale airbrush funguje, to znamená, že z něj jde vzduch. Jestli bude fungovat jako ta, ta barva, to si jistý nejsem. Takže první, co uděláme, nejdřív ještě. Ježiš, ty jsem to můžeš to prosím tě, děkuju, miláčku můj. Tak. Já jsem teď čtyři, můžete dát prosím tě dopíš. A pak jsem si řekl, že to vlastně říkat nebudu. A pak jsem si řekl, že to vlastně říkat budu. A pak jsem si řekl, že jsem teď zmátil. Tak, to většinou používáme, když fotíme pak ty naše výtvory. Šílené. Jo, jo, to je studio naše fotografický tady na miniaturu. Víte, jak jsem profi. Takhle vznikají, ano, na tomhle tom papíru vznikají všechny thumbnaily na minilo. Na mě teda nějaký jako polodeptar, nebo jak chceš. Asi možná klidně zatím asi to celý. Takhle je to lepší. Jo, tak vidíme na ten. Takže tady je to vodičkový. Teď se to rozleje a pak se do toho začne foukat. Jo, jo, teď se to dá sem. Ty vole, tak to bych nemohl dělat. No stačí malinko, ono no, se to, tak to bych nezdá. Ale, teď jsem totiž... Tak a... Ajajaj, já ještě tady potřebuju... Tak tohle bych fakt nedal. To není tohle. Nejsou na to nějaký nástroje lepší na to nalejvání? Trichtýřek nějaký? Já nevím, tak ta asi trichtýřek... To bude trichtýřek, že vlastně tak. No ale stejně to. Já, takže jsem dál, koukejte. Jsem dál. To vypadá kulek prase. Na té kameře to vypadá líp než v reálu. No jasně, že to je, já vím, já jsem si žděl normálně YouTubeový videa jenom airbrushe. Jako, a já jsem měl z toho úplně jako strašně dobrý pocit. Jo, to je daleko, tak koukejte, takhle dělám úplně božský přechody. Vidíte, jak je to hodně cool. A třeba, když se nebudu bát, já to zatím mám třeba na půl, jenom abyste viděli. Takže když třeba to dám na full. Cool, ne? Jo, to a když si jakoby, pak třeba tím budeme i barvit konkrétní věci, tak čím jsem blíž a musím jemněji, tak můžu dělat jednotlivý, jako, sice blbě, ale jsem schopný napsat Matyáš. To je dobrý, mimochodem, když se tím učíte, tak aspoň si jednou tohleto zkusit, abyste jenom jako věděli krásy. Přibližně, jako, jak s tím máte nějak fungovat. Krásy. A teď se jede. První, co je, je, že tohle to, co teď uvidíte... A tohle je co napsané? Nic, to jsem jenom fakt dělal blbosti. Vypadá to skoro jako ruka. Ne. takže to byl rozšachův test ve dvou minutách. O mě víte teď všechno. Tak. Teď tohle bude vlastně jako... zatím nuda, budou pak ty přechody, uvidíte jako super, ale teď si představte, že jakoby děláte fakt 10 těch figurek najednou. To znamená, že ten drak vlastně jakoby najednou je mnohem rychleji udělaný. A co je důležitý, když se podíváte... A položíš, jo? No a pak postupně ho budu různě pokládat. Ten penis, ale já vám možná ukážu, jestli to tady bude vidět. A to teď ještě jako hodně velký detail a... Trošku bych to otevřel na to světlo. Lidi. Jo. Je to fakt jako, že teď jsem sám vlastně jakoby budu na sebe zlej, ale když se podíváte pořádně. Když tak můžeš to dát na celek na chviličku jenom. Když se pak podíváte velice pořádně, tak se podívejte, jak je to vlastně dělaný. A oni tam doopravdy jsou vidět tahy štětcem. Jako malý. A to je strašná nevýhoda vejskoutování jakoby tím štětcem. Protože tam nevidíš. Je tam nevidíš, ne. OK. A to je většinou proto nám třeba i říkal, myslím, že právě ten Sintarandir, že se to má rozmělňovat trochu vodou, aby byly ty tahy štětcem vidět co nejmín, ale tady nejsou vidět nikdy, vypadá to úplně jako mega cool, i na té kameře je to méně vidět, ale je to fakt jako najednou úplně jako jinak, okay. Máš pocit, že totiž je tady, jsi si jistý, že všude je rovnoměrně rozprostřená. Jo, tady jasný, ne, tady občas prostě mám nějaký blobík a takovýhle věci. Okay. No a teď to bude rychlovka. Čau Noxy, děkujeme za 8. měsíc. Wow, Noxy, tak si to tady vůbec proklouznul, jestli ti vůbec nepovedu, no. Se přiznám. Můžeš ukázat detail, teď už to bude totální jako orgie, tohle to je strašná. Mimochodem, všimli jste si, jak ještě před 30 vteřinama se tenhle záběr jmenoval celek a teď je to detail? Jo. Nemám to tady moc jednoduchý. A proč je teda důležitý nejdřív dělat tu tmavou barvu a pak až to světlo, mě by to no, protože děláš... dávalo větší smysl dělat to naopak. Ne, ty totiž děláš tmavou jako podklad a pak děláš tam, kam jde světlo.
kdybys to udělal naopak, tak vlastně ty tou tmavou děláš stíny. A ty tím airbrushem neuděláš stíny, protože on vždycky dopadá na to nejvyšší, co je. Takže ti logicky ti to automaticky říká, že musíš dělat nejdřív stíny. To znamená, pokryješ to celý temným, protože ten airbrush vlastně jakoby dopadá vždycky na to nejvyšší. A potom teprve obráceně, jestli mi rozumíš. Moc ne, ale tak, věřím ti. Jo. Tak já ti takhle nějakou ještě... Jakože chápu, co ti myslíš, jenom se nedokážu představit. To znamená, když děláš to světlý, tak uděláš... No to se světlý vlastně uděláš tak, že teď se podívej, jak tě... Jasně, světlý děláš povrchověji, to znamená, nedostane se to do těch... No, že vlastně jako já teď, když to budu dělat, tak vlastně to, děla, tak to jde jenom na ten povrch. Jasně. Ale do spár se mi to nedostane, protože to jako je trošku těžší a horší. Jo, a že jo, z toho důvodu, jasně, já nemůžu tím dělat stíny, já tím musím dělat highlighty. Celou jednu vrstvu a to je to, co zůstane v těch spárách, ano, to, jasně, už tomu rozumím. Už tomu rozumím a když tomu rozumím... A to je ono. Počkej, teď úplně ticho, jenom uvidíme, jak je to slyšet na ten mikrofon. Okay. To není zas tak špatný, jakože jsme to evidentně docela dobře slyšeli. Jo, to docela to dobrý kompresor. To skoro zní, jako bychom mohli začít taky mluvit o tom, co tady vlastně bavíme. Protože toho je poměrně dost o čem mluvit. Já začnu dneska... takovým rčením dračím. Cože co? Rčení, který mají draci, jako červený draci mezi sebou, který jako co říkají, moto, jako když prostě vyplňujou prostě. CVčko. Jo, v podstatě asi jo. A to je mít, neznamená nic. Udržet, znamená všechno. Wow, to je docela moudré vlastně... jako lidsky, mám pocit. No, oni to ale berou trošku do extrému. Takže okay. celá filozofie červených draků je postavená na jejich hrdosti. Oni jsou jako inherentně hrdí. Mm-hmm. A než se teda dostaneme k tomu, v čem jsou jiný normální, nebo červený draci od těch ostatních, tak si musíme říct pár věcí jenom základně o dracích obecně. Draci ve Forgotnech se dělí na dva druhy, chromatický a metalický. Chromatický znamená barevný, metalický jsou kovový. Chromatičtí draci jsou modří, červení, bílí, zelení a černí. To jsou sobecký a zlí draci. Zatímco ty metalický, to jsou bronzový, zlatý, stříbrní, mosazní a měděný, jsou spíš moudří a ušlechtilí. Tohle je základní rozdělení, který by člověk měl hrozně tendence jako překračovat, protože samozřejmě je to koncept, který má potřebu jako rozbít. Jednoduchý překročit právě. Jo, jako. Přesně, ale tady je trošku jakoby problém, že k tomu, aby si mohl tenhle ten koncept překročit, tak bys musel mít velmi, velmi dobrý důvod, protože oni mají tenhle ten alignment opravdu jakoby vložený do hlavy geneticky. Oni se z toho nedokážou vymanit, jo, ani kdyby chtěli. Protože ty chromatický draci jsou potomci chromatický dračí bohyně Tiamat a ty metalický, tak jsou zase potomci metalického draka Bahamuta. To jsou dva vlastně hlavní dračí bohové, který mezi sebou neustále tak jako fightěj, jsou pro mezi dračíma bohama jsou tak jako, že vlastně představují dobro ta Tiamat a zlo Tiamat a dobro Bahamut. Tiamat je cool, že jo? Tiamat je taková, jak Tiamat máte jednotlivý pěti, hlavy. Jo, přesně. Bahamut je, myslím, stříbrnej drak, vlastně klasicky, relativně klasicky vypadající, až na to, že je to bůh dračí. Mm-hmm. A Tiamat je taková ta hrozně známá pětihlavá dračice, kde každá jedna hlava má jinou barvu z celého toho spektra chromatického. To znamená, jedna barva je zelená, jedna barva je modrá, jedna je černá a tak dále. Jasně. Oni kromě toho, že se liší těma barvama, tak se liší taky stavbou těla. Každý ten drak vypadá jinak, což se hodí vědět, pokud byste šli lovit draky a nevěděli, jaká je to barva, protože když jste někde třeba v podzemí, v nějakém jejich lejru, tak s největší pravděpodobností už jenom podle toho, kde žijou, poznáte, který drak to je, ale kdyby náhodou ne, tak tam je problém, že Dark Vision ti nedává rozpoznat barvy, takže musíš znát ostatní jeho rysy, jo, třeba, aby si poznal, co je to za draka, že? Jo, jakože siluetu třeba aspoň. No jasně, siluetu nebo zápach třeba a takovýhle věci. Takový. A nebo jenom vědět, jak si přizpůsobujou svoje doupě, kde se jako usidlujou a takhle, což třeba u těch červených je poměrně zajímavý.
Takže to jsou teda jejich, to jsou teda draci. Draci jsou jedna z nejstarších existujících ras. Dokonce se říká, že úplně první výrazný jako vlastně bůh drak a primordial zároveň, který se jmenuje, tady někde mám napsaný, Asgorath. Okay. Tak to byl vlastně jakoby drak, je to kombinace jako draka, jak jsem říkal, a boha a primordiala a jako všeho možného. A mám pocit, že to byla první entita na tomhletom světě ještě společně s jednou další a fightili mezi sebou. K tomu se ještě dostanu, protože mají taky nějaký svoje jakoby náboženství. Jo, dobrý, sorry, já jsem teď koukal v chatu, protože jde to v pohodě, je to v pohodě a já na to koukám a říkám si, shit, tam se řešil nějaký problém. To je detail na celé, já to nechápu teď, co se děje, to asi, okej, okay. Kdyby byl nějaký problém, tak mi řekněte. Jak rychle to schne? No, to je právě dobrá otázka, nevím, kdo se zeptal, ale je to moc dobrá otázka. Super. E-hater. Je to super, e-hater. Že oproti normálnímu, doufám, že jsem slyšet, snažím se být trošku víc na hlas. Jo, že oproti normálnímu štětci, kde to nanášíte vlastně docela dost, tak tady to je tenká vrstvička, to znamená, schne to mnohem rychleji. Třeba tady ta část už je uschnutá, když se podíváte, když ukážeš, tak prostě já můžu třeba ukázat. Ale tuhle tu část třeba, tady to břicho jsem dělal před chvilkou a už je uschlý. Je to opravdu tenká vrstva, mm-hmm. Takže já jsem si právě i dovolil, nevím, jestli to bylo vidět během toho, co jsi mluvil, ale já jsem vlastně udělal křídla. A vlastně dodělal jsem je, mm-hmm. A už jsem věděl, že jako nedělám záměrně ten jako spodek, to znamená vršek. A věděl jsem, že ho můžu si dovolit otočit. Tohle kdybych dělal štětcem, nikdy v životě neudělám, protože vím, že by mi nejspíš se přilepil dole, protože by ještě nebyl jako tohle. Takže manipulace s tím je mnohem jako vlastně lepší a zábavnější. Okay. Dobrá. Že ten motor není tak nahlas, perfektní, skvělý, jo, reakce na kompresor. Dobrý, už se zase chytám. No. Takže tvrdí, že děti odpovídají za hříchy svých rodičů, že jsou barevní draci vždycky zlí. Tohle to úplně nesedí, tenhle koncept, protože to, že oni jsou zlí, neznamená, že odpovídají za hříchy kohokoliv. Oni jenom to tak mají nastavený v hlavě, tak se rodí, tak byli vytvořený, takhle rozdělený do těchto dvou kast a není to jejich, jakoby... Není to něco, co by dostali, nebo co by jim někdo jako malejm řekl, že takhle to funguje, je to jejich přirozená nátura úplně stejně, jako se rodí s nějakou barvou, jako se rodí s nějakou stavbou těla, mm-hmm. Tak to není jako by ani tolik mentalita, jako vyloženě prostě, jak mají nastavený mozek. Oni nejsou vlastně vychovávaný, že jo? Takže to je opravdu, že oni vlastně takhle se narodí. Jak který? Jsou některý vychovávaný? Jak který? Ty červený zrovna konkrétně ne, mm-hmm. ale jo, některý draci bývají. Okay. To je docela zrovna taky zajímavý koncept, ke kterému se pak dostaneme. Okay. Charidžo, měli bychom mít masky. Měli. Právě jenom, já doufám, že se dívá Alžběta a má připravený mobil, my jsme tady o tom předtím mluvili, že kdybychom náhodou usli najednou z ničeho nic, tak že jenom nás ale máš pravdu, říkali jsme spát, to na začátku, a... říkal jsem, že to tak máte dělat, říkal jsem, že se nemáte ze mě brát příklad a ono se dost blbě mluví, víš, tou maskou, takže... Přesně, a další výmluvy antimaskářů. Víš, to mi nenapadlo. Nemají draci dědičnou paměť? A dost možná si budou, tak konec konců všechno možný, jestli jsem ready, díky, Alžběte. Konec konců dědičná paměť funguje asi u všeho, ale nejsem si jistý, jestli na to bych vázel zrovna jejich náturu, jejich jako alignment. Je to možný, jakože takhle do hloubky to nikdo moc jakoby neprobírá, vlastně ta informace je, že oni se rodí takovýhle. Jestli chcete si to nějak rozebrat pro sebe, jak to funguje, nebo to chcete nějak použít ve své hře, tak je to asi jako kdyby na vás, může to být genetická paměť, a může to být fakt jako, že jsou třeba takhle vytvořený magicky, že jsou jako neschopný přemýšlet jako dobře, to je jako whatever prostě. Okay. A ty červený, mezi ostatníma drakama, nebo minimálně mezi chromatickýma drakama, jsou ty nejsilnější. Mají hrozné jako superiority komplex, jsou ty, který dorůstají do největších velikostí, který jsou opravdu nejsilnější ve smyslu porazím všechny ostatní, mívají jako největší hordy, nejvíce jich lidi bojí a vlastně v drtivý většině kultur, který mají nějaký vztah k drakům, tak symbol pro zlýho draka,
draka je právě červený drak, to je ten největší vlastně zmrt ze všech. On trošku je pro D&Dčko, nemám pocit. No jasně, jako a vlastně pro všechny, pro všechny jako legendy. A myslím si, že se to tam samozřejmě dostalo tak, že červený drak je ten nejznámější. No, tak bude tím, že červená spojenost agresí, ne? No jasně, jasně, no jasně, no jasně, asi jo. A Doupata si vytváří, a to je zase pro všechny draky, si vytváří na místech, které odpovídají tomu, co oni mají nejradši a jak jsou narozený. To jsou dvě různé věci, jo. To, jak jsou narozený, je u červených draků třeba nějaká náchylnost k ohni, k geotermálním aktivitám, kde je láva, kde je magma, sopky a takovéhle věci. Okay. Protože oni dýchají oheň. Ale ostatní draci dýchají různý jiný věci. Řekli jsme si na posledním sezení Bobovy hobití školky, kde se objevil zelený drak, že ten dýchá zase jed. Modrej třeba dýchá elektřinu. A bílej zase dýchá ledovej dech. Jo? Takže každý to má trošku jinak nastavený, každý si to doupě vytváří podle toho, kde mu to nejvíc sedí, takže bílý ho najdete někde v zamrzlých jeskyních. Critical Role se objevil třeba jeden Ancient White Dragon v takovým zamrzlým obrovským komplexu jeskyním. I Acquisitions Incorporated, okay. To je taková jako komedie, doporučuju, taková divadelní. A tam oni jsou totiž blbý bílí draci, tak aha, ho Christopher Perkins hrál jako úplnýho dementa, bylo to strašně vtipný. Prostě jako úplně dementa prostě jako v tom fightu a bylo to jako legrace. A ještě si možná můžem ukázat, protože já už jsem nakousnul to, že se liší ty draci mezi sebou nejenom barvou, nejenom tím, jak se chovají, ale i základní jako stavbou těla a dají se velmi dobře poznat už jenom třeba prostě z nákresu nebo z nějakých základů. Tak když se podíváme na tohohle toho draka, který ho tady teď máme, toho červeného, tak vidíte úplně nejtypečtější věci, podle kterých ho poznáte za prvý. Jsou to ty rohy, ty jsou na něm nejvýraznější, ty má vlastně jenom tenhle ten červený drak, pak je má ještě vlastně dost podobné rohy. Na černý, má, černý, No oni všichni mají nějaký rohy, jo, ale tyhle ty vlastně dva rohy takhle dozadu, jo, tak mají ještě měděný, okay, ale ty nemají tak velký. Jo, ty červený a většinou mají fakt jako dlouhý rohy vedoucí dozadu, podobně jako třeba tieflingové mají. Se mi strašně líbí, že D&Dčko jako pátý edice tak fakt udělalo, že hrozně vizuálně, nebo já nevím, jestli to byl pátý, možná ještě i další, ale že strašně hezky rozlišilo vizuálně všechny ty draky. Že opravdu stačí, jakoby já třeba jako Game Master, stačí vidět siluetu a já už jim, co to je za draka. Že se jim strašně podařilo. To tak je od první edice. To je už od... A já dokonce mám tady ty obrázky. Paráda, a dost vlastně draci mám pocit, že jsou, že k ním mají takové jakoby respekt, že neměnějí moc. Když se podíváme na rozdíl mezi jako v Behirech čtvrtý a pátý, tak vidíme, že tam se do toho pustili. Mě se možná ví, za prvý je mají v názvu, ale za druhý ví, že podle mě hráči taky jako no mají respekt a nechtějí, aby se měnili. Takže tam vůbec vlastně neprobíhá žádný moc velký změny. A dokonce i když se podíváme na stat blok červeného draka z první edice a pak z pátý, tak je to vlastně jenom přeložený do nových pravidel. Ale jsou to jako ty samé věci, že? Jak pokračuješ ty? Já to jenom zkouším, jestli tam ještě furt je barva a je, ale je už tam hotový, takže jakoby mám base code hotový a myslím si, že vlastně jenom teď jako koukám, jestli jsem někde ještě nevynechal trošku bílý. Výhoda toho, jak to vlastně fouká, tak oproti štětečku, s kterým bych musel jako úplně jako jít do těch jako jednotlivých, teď mě napadlo bohužel jiný slovo než štěrbin, tak ten airbrush stačí opravdu jenom tam jako frknout a ono to tam zaleze samo, protože tam prostě jakoby to tou sílou toho vzduchu, takže se s tím nemusíš ani tolik srát. A co je super je, a jsem si tím 100% jistý, a za chvilku to ukážu, protože mu se to podle mě už jako asi aj, no protože se to... Můžete to pak taky zkusit? No jasně, že určitě. Skvělý. Já tedy dám ten obličej pryč, abych nedýchal to, co se děje vevnitř. Vždycky slyšíte, to je ten zvuk? Tak to je, že došla barva. Ok. No, což je dobrý vědět. Důležitý je, že se podíváte, já teďko jakoby zkusím opatrně vzít, tohle by se mi, když ukážeš detail, nikdy nepovedlo, ale to je taky tím, že nejsem moc dobrý. Jo? jde to, když by se s tím fakt hodně sral, ale já nejsem pečlivý. Takže se třeba podíváte na ty šupinky, tak ta struktura tam zůstala úplně. Jako tam tou barvou se nezasadlo vůbec nic. Tak, jak to vyšlo z rezinu, tak jsem to nabarvil. A má nádhernou strukturu, úplně jakoby detailní. Jo. Dost často se to stává, že když to vezmete a začnete to malovat, tak to tam uvidíte, ale není to tak hezký. Takže to je tohle. Cool. A
Další věc, kterou budeme dělat, a to ti ukážu, a to budeš moc dělat, já to jenom načnu a ty to můžeš vynočím skurvit, já to pak tak jako ještě předělám. Jo, to jo. Dělám ještě radši než. Jo, jo. Takže když se podíváte, tak já jenom teď to ti nesvěřím, to je nuda, ale jenom teď tam je nějaká barva, trošku zbyla. Sorry. Nic neděje, tady je to čistítko, je dobrý sem tam, občas to jenom trošku jako zředit. To je to, co jako hodně smrdí, to je to, co si asi možná... Odlačovat, jako roušku, já tam mám vždycky maličko jenom, což mi vždycky ujede, tak stačí, jenom ty kapky. A právě od toho mám tady tohle, já nevím, jestli vidět, ale vezmu to, jako to trošku zatočím, dám to sem, šup. Teď to z toho jenom půjde, bude to smrdět. To stačí. Jo, takže to je trošku vyčištěný. Stejně ale je dobrý, že teď budeme dávat novou barvu. To vám ukážu. Dávat novou barvu. Tak. Budeme dávat to, že, a to tě bude strašně bavit, a to je právě to, jak, že teď koukám, že tam Patrok psal pok. Za chvilku teprve budeš psát pok, protože teďko vezmeme jemnější barvu. Teď já nevím, kterou jsme brali. Teď já nevím, jestli tady to bude fungovat. Tady to je moc oranžová. A jsou to všechny červený, co máme? Jo, tak to děláme jenom maličko asi. Tak jo. Děláme tuhle. Ale my to dokonce můžeme dělat. Zase klidnu mikrofonu. Tak jo. Můžeš mi ještě ukázat chatu, ten obrázek? Jenom, jestli se jako jo, obrázek, dělat. Jasně, že jo. Jako improvizovat podle toho, co vidím. Jo, že to je víc takový jako do bežový, ok. Ale to asi nemusíš barevně přizpůsobovat úplně tolik. Jo, vím, to bude cool, už vím jak na to. Super. Teď teda budeš dělat to břicho. Teď budeš ty dělat to břicho, já ti ukážu. Shit, to je právě nejlepší. Okay. Tak jenom v rychlosti odpovím na otázky, které byly četl, než se do toho. Pojď, černý drak značí co? Černý drak je kyselinový drak. Je to teda chromatický drak, to znamená jeden z těch zlejch. Já se jenom v rychlosti podívám, protože v těch metalických mám bordel, co je jeho, to je vlastně tady ani nemám napsaný. No tak počkej, a teď já myslím měděnej, anebo bronzovej je ekvivalent jeho. Oni jsou vlastně párový vždycky, je červený a zlatý a oba dýchají oheň. Je modrej a je... nevím, nějaký druhý metalický. A všech metalických mám hrozně jako borda. Vím, že stříbrnej a bílej jsou ty stejný a oba dýchají led. Takže to jsou takový jakoby na každou stranu alignmentu je vždycky jeden ten. A černý drak je teda kyselina. Je mimochodem hrozně dobré, jestli vás baví jenom jako souboje a pravidla v D&Dčku, jako mě, jenom takový ty tahovkový věci, tak je hrozně dobrý Battle Royale One Shot na 20. levelu, který má Critical Role, já jsem ho viděl už dvakrát. Tím, že jsou na 20. levelu, tak můžou Mosezny, jo, skvělý, díky, Drakene. Teď jsem málem vypil ředidlo. Já jsem málem udělal takhle. Ale že to, prosím tě. tam Keyleth, jejich druidka, tak používá polymorf, aby se změnila v černýho draka, protože tam je takový jezero s kyselinou a ona se vždycky promění na černýho draka, schová se v té kyselině, protože má vůči ní jakoby imunitu, že jo, a vždycky jenom vyleze, pochrlí všechny ostatní, zabije tři lidi třeba jedním dechem a pak si zase zaleze zpátky, kam na ní nikdo nemůže. Je ten modrej umí zase v poušti. V poušti? Modrej? V poušti? Lightning drak? Myslím si, že jo, jste modrý. Proč? Doufám, že jo. Pouště je modrý. Pouště podle mě modrý. Proč je v poušti modrý? Nevím, doufám. Čete? Elektrický drak v poušti? Myslím si, že jeho nature je poušť. Je to možný, oni teda bydlí někde, co nejvejš. To je možný, oni bydlí někde, kde je dostatek bouřek, aby mohli kde má jakoby elektřinu. A pak byla ještě jedna otázka, jsou třeba metalicky silnější než chromaticky, nebo jsou v tomhle rovný? O tom ještě budu mluvit, ale in general by to mělo být přibližně na stejno, ale ty úplně nejsilnější draci jsou zlatý a ne ty červený. To znamená lídři těch metalických a ne lídři těch chromatických. Jsou jako kdyby nejsilnější. Červený jsou lídři chromatických? Jo. To jsem nevěděl. Takže modrej a červený, tak červený jsou stejný. Oni totiž jednak jsou nejsilnější, jak jsem říkal, a jednak oni se považujou za krále všech draků.
Takový lvy. Jako. Oni mají, a totiž, protože já jsem, v podstatě, protože já jsem mluvil předtím, že oni vlastně věřej v, nebo vyznávají Asgorata, toho úplně původního dračího boha. Jo. A oni mají legendu o tom, že Asgorat v tom souboji s tou druhou potvorou, mám pocit, že obklopil slunce, dýchl na něj, tím ho roztříštil a pořezal se a z kapek jeho krve vznikly červený draci. A oni považují všechny ostatní draky, které nejsou červený, za jako derivát nějaký, za něco, co je jakoby nečistý, co se odloučilo od té červený původní pravý čistý barvy. Červený jsou drak, který zvedá levici, není rarita. Prostě, ano, přesně. Okej. Hele, teď jenom si můžu ukázat detail, to je důležitá věc, co se týče airbrushe. Dal jsem tam novou barvičku, takovouhle. To nevadí, že je úplně jako jiná, když půjdeme jemně, tak to bude stačit. Když ne, když tak to děláme jinak, to nevadí, airbrush je zábava a zároveň je to všechno rychle. Důležitý je, že ale zůstalo tam vevnitř, i když to není vidět, tak tam zůstalo trochu ty původní barvy, takže já ji nejdřív radši dám pryč, teď se podívejte, furt stará, dokud to vidíte, nová, vidíte? Wow, cool. Jo. Teď už vím, že tam mám to správnou, to vždycky prostě dělejte. Jo. Ať neairbrushujete tou starou, ona tam vždycky trochu zůstane, takže proto jsem to teď udělal tady takhle mimo. A teď potřebuju, dám tohleto do prdele, a asi se s tebou vystřídám, okay. Dám ti to do ruky. A ukážu ti, jakoby, jak na to, ty se to nejdřív musíš vyzkoušet na papír, protože yes, dávám asi yes, ty těžší věc, yes, což jsme neměli dělat v obráceně, ale to nevadí. Každopádně si to vyzkoušej, takže mačkáš to a fakt to nemusíš dát úplně až ke, jako nejvíc na full. A když jsi daleko, tak děláš nejdřív vlastně, tak děláš jakože jemně to jenom. Což budeš dělat mimochodem teďko, protože ty budeš dělat vlastně jenom moc blízka. Takže ty se podívej tady čete. No. Tak já zkusím udělat tu jednu část, tu levou, tak zkusím jako udělat trošičku na oranžově, jo. Jo. Jo, ještě víc, tak to dám víc klidně. Ale to je jako zbytečný. Jo. A ono to potom vyleze, víš, že to na tom drakovi to bude vypadat líp, to na tom papíře je ta vrstva malá. Aha. Takže si to prosím tě jenom tady s tímhle tím, co máš. Tak si vyzkoušej, úplně v pohodě, kdyby se cokoliv podělal, tak řekni. Já jenom za začátku asi toho draka úplně dopaďous. Tady jenom takhle k sobě, dám se asi možná na klín, snad to nespadne. A budu zatím to nerosím, komunikovat, protože celý ten krásný amfiteátr, to je takový hodně jako bachrlatej. Podáš mi prosím jenom pivo, až si můžu opít, až to tady všechno zničíš. Jo, prosím tě, no. Děkuju. A podáš mi něco, co můžu rozlejt, teda, když už máš jo, tady máš kafe, to už to. Ne, nemám, no. Tak já ti dám pak novej. Dobře, takže. A může být víc kolmě k tomu. Ne, a dělá se to... Já si mi teda bude nic nejde. To je asi taky jako hra. Ne, to zároveň. Musíš jakoby dopředu a dozadu, jako vlastně... Jo, k sobě, já jsem to jenom zmáčknul a jo, takhle. Když to zmáčkneš, tak dáváš duch. Ale k sobě uvolňuješ. K sobě uvolňuju ten, jasně. To znamená... Že to musíš mít vlastně jakoby takhle, musíš vlastně skoro furt dělat tím prstem. Se s tím experimentuji, vlastně si to vlastně možná zmáčkni, hele, to vlastně nejlepší, zmáčkni si to a postupně si to dej až úplně k sobě. Jo, už to začnu chápat, super. No, už tomu rozumíš, jo? Akorát obsidianový drak existuje. Existují různý diamantový a takovýhle blbosti, rubínový a podobně, ale byly dodaný do Forgotten Realms konkrétně až později. Myslím si, že dokonce právě Ed Greenwood je tam dal. Ale vím, že třeba, já o nich moc nevím, se přiznám, vím, že jsou jakoby trošku OP a že to bylo takový jako vlastně po dvou letech, jestli se napletu nebo tak nějak po nějaký době, vlastně jako snaha udělat něco jako novýho a fresh, ale vím, že třeba i ten teďkon ten vývojář těch pětkových pravidel Christopher Perkins taky jako sám říkal názor, který sdílím, že jsou jako zbyteční, že to prostě jako není potřeba. OK, dobře. Ihejte se ptá na té figurce, už byl Prime nebo pod airbrush se nedává. Dobrá otázka, Ihejte, na té figurce už Prime byl. Je lepší ho tam dát, když ho nemáte, to je jako úplná blbost, prosím vás, to mě neberte vážně, ale když ho nemáte, tak to jde taky, protože vlastně vy to tam nemalujete tím štětcem, vlastně se to nemá za co držet. A vy jak to tam vlastně jako fyzicky dáváte, tak to vždycky setřete.
airbrush, ten tam vlastně jako jenom vlastně napadá, vlastně skoro kdyby napršelo vlastně jako na ten plast a pak to tam uschne. Takže teoreticky to jde, ale vyplejtváte si strašně moc barvy, takže to určitě nedoporučuju a samozřejmě se dá primovat i s tím airbrushem, což já taky často dělám. Sice se tím trochu víc zasírá, ale máte na tím větší kontrolu. Takže třeba velký miniatury typu jako vytisknutý na 3D tiskárně, jakože třeba jeskyně, tak na to seru, to normálně primuju sprayem. A když chci primovat malé figurky, tak spray, jako normálně v pixle, tak nad tím nemáte moc kontrolu, takže když vám ujede prst, tak si zaserete celou tu strukturu. Ten airbrush je vlastně na tohle to lepší, takže třeba airbrushuju určitě jako figurky, teda primuju figurky airbrushem, to jsem chtěl říct tak. Mám pocit, že jsem to jakž takž pochopil už. Myslím si, že jo. No ok. A teď ti ukážu, jak se to dělá. Jenom tady takhle vezmu, já budu tady vedle tebe, než to ukážu. Děkuji. Je to jako je trošku punk, čete, takže chvilku vydržte. To tady jenom tak jako nějak nastavíme. A já ti ukážu jenom jako začátek. Je tam barva ještě? Jo, je. Super. A pojedeš pomalu. Vždycky míň, lepší, jo, než jo, víc, jo, takže... Jo. No to na začátku nebude vidět asi pro chat, možná to nebude vidět ani protože tady byl debilní světlo. Teď, jo. A je okay, to málo vidět, okay, já si myslím, že možná fakt bude lepší, když vezmeme potom... Už to tam... Je ten... Jo, protože to netočím, viď? Dobrý. Já si myslím, že s tímhletím světlem, který tady mám ta debilní, teď třeba je to dobrý. Takhle můžeš to různě dělat, jo, takže to jo, zkus jo, okay. A potom na to, teďkon to bude vidět malinko, ale je dobrý klidně, tady můžeš udělat hodně, tady můžeš udělat vlastně, že to má mít, jako já jsem si představoval, že to bude mít tři přechody. Já dám detail, já to tady budu muset dělat takhle, ale já jsem si představoval, že tady, teďkon, promiň, to bude jakoby víc celý tohleto břicho, celý, můžeš udělat takhle jakoby tohletou oranžovo-červenou. Podívat, já to teď můžu i ukázat víc. Ale že tohle toho, co tam dělá Matyáš, se nemusí tolik bát a může tím naprat celý to břicho, protože pak budeme detailně víc ještě další highlight, budeme dělat pak touhle barvou a to už podle mě bude vypadat cool, protože to už je úplně jiná barva a bude to víc vidět i. Takže tady se nemusíš bát co do toho, okay, dobře, toho dobře, břicha dobře. A vevnitř jakoby opřít. Ahoj Luky, vítej mezi námi. Myslím, že jste zvládáš toho hafec. Ok, to zní tady. Ty jsi mluvil zrovna a já mám poruchu soustředění, takže já vím přesně, co se děje v chatu. Ok. To je mechanicky náročná práce, ten airbrush, toho by bolel ten ukazovák, co reguluje vzduch. Tome, není to zase tak těžký, za chvilku se na to zvykneš, teda minimálně, mě to fakt jako za chvilku, on to takový jeden pohyb, je to v pohodě docela. A kam by spadaly, mezi chromatik nebo metalik? Myslíš ty akorety obsidianový, mezi žádný, to jsou pak ještě speciální vlastně jako nějaký takovýhle jako... Speciální právě od toho Eda Greenwooda, který se vymykají tomuhle z tomu rozřazení. Ale prosím tě, ber to, že to je nějaký jako vlastně datadisk, který není oficiální, takhle nějak třeba, když to přejdeme, jo? Nebo minimálně takhle k tomu přistupuju já, vlastně. Jo, jasně, určitě, jdu na to, promiňte, omlouvám se. To nevadí, to se pak dá kdykoliv jako to. Můžeš to ještě tak jako, já to můžu dát ještě, jestli můžu trochu níž, aby diváci to viděli, zvládneš to takhle? Až? Je to v pohodě? Co spíš, já to zvládnu, jenom jestli to rameno se tady zase nevykatapultuje ten model. Ale dobrý. Zkusíme. Počkej, já to tady napotuním. Ale už musíme pak vyřešit. Tak. Chci to snad vidět víc. A pak vám to ještě ukážeme, že vám to když tak dáme ještě blíž úplně, abyste to viděli. Teď to je ještě jako to. Takže tak. Fajn. Co se týče osobnosti a povahy, to vám hned řekne Matyáš, jenom až dodělá tuhle věc a ukážu vám ji potom na detail, protože tohle je jako fakt pecka, je to strašná zábava. Už se to rysuje, já si říkal, že se nic neděje, ale teď začíná fakt být vidět. A to je důležitý, Tome, takhle airbrush funguje a vlastně za začátku s tím můžete být i, je dobrý ještě Matyáši nedělat to jako furt to držet, ale vlastně jenom jako, ne takhle a fakt jako furt jezdit prostě, protože jo, to jako jo, vlastně jo, máš jo, na tom větší kontrolu. Protože ten airbrush je vlastně jako spíš pomalá věc, je dobrý začít málo a postupně přidávat a pak vlastně uvidíte takovýhle přechod, který já bych štětcem nikdy za boha prostě jako by neudělal. A vypadá to jako skvěle, že to je jako bomba blend vlastně. A trvá to jakoby další dobu. Kdyby to bylo jako, že to tam nafrkáte, tak opravdu k tomu nepotřebujete ten airbrush, to si vemte štětec a prostě to tam jako čmárněte a máte to hotovo. No.
A Buffy jako jo, já jsem přemlouval Matyáše, neboj se, něco, jenom jako maličko, kvůli naší kampani, tak kolem zeleného draka prozradíme, ne, jenom pár věcí. Můžeme, okej. Jako maličko, aby věděli diváci víc než my. Co se, jasně. Okej. No, protože ten drak je mega, jakože já jsem si vzal za úkol je zkusit vytvětit, jestli tam půjdou, ale... Já jsem koukal, že jako na to, že víš, co se tam děje, tak se nejvíc byl, jakože... No, jasně, no, jasně. Ale to nedají, ani kdyby se posrali, na třetím levelu ani náhodou. Ne, jako na čtvrtém, na pátém si myslím, že jo, asi vím i třeba jednu strategii, která by to dala dát, ale... No jo, jo, myslím, že šest, OK. No, takže prostě šlo by o to využít, pokud bychom měli tak jako tu iniciativu, každý by musel dát něco, ale to je fakt jako, že si prostě složíte katapult, který tam, víš, jakože to chce fakt přípravu třeba 2-3 dny a nic se z toho nesmí posrat. Já jsem celou dobu přemýšlel nad tím, že by se na ní dal schodit a věž, že jako kdybych to chtěl jako nějak řešit, takže prostě vezmu to ten dynamit, vrátím se do Phandalinu, vezmu dynamit, osadím tu věž a odpálím to tam na něj. Tam dokonce myslím, že jestli se nepletu v té knížce, si pamatuju já, možná si to pamatuju blbě, když tak řekni, ale já si pamatuju, čete, že tam vlastně píšou jako jak na toho draka. O tom drakovi víc se budeme bavit zítra, takže zase jakoby, nebo spíš ne o drakovi, ale o monstrech, který nejdou zabít. Jo, to je takový velký téma, si myslím. Ale píšou v tom starter setu jednu věc, jak se možná dá zabít, a to je, že vlastně on ti nesmí, jako největší, a to se dostaneme k tomu červenému draku, ale největší jejich síla je to lítání vlastně. Že oni jako nejdou udržet na místě, že jo, a mají jenom jako strašnou manevrací. No, tak u červeného je to přesně naopak. Ok, super, tak to se k tomu dostaneme, ale jakože většina těch draků, a hlavně to jako třeba i ten zelený, tak prostě může různě jako pobíhat a podobně, teda polítávat a podobně, a může ti kdykoliv i zdrhnout, že to je dokonce normálně, jako game mastery by často měli dělat a nedělají, že když je drak prostě na 30 životech, no, tak až na toho červeného, protože hrdost, tak do prdele uletí. Jo, přesně. A většinou to nedělají jako game mastery, že vlastně, a je to mnohem epičtější, jako když sejmeš draka, který ulítává, tak je to jako podle mě ještě jako víc cool, než když najednou je prostě nula a je dead a hotovo. Takže tam myslím byla nějaká rada, že právě musíš zabránit, aby odletěl, že tam třeba dáš nějakou síť, jakoby tajně, že prostě jakoby... Ve Phandalinu v té knížce? Myslím si, že tam je, ne? Tam je napsaný, že nemáte šanci. Aha, tak promiň, tak jsem ale jsou tam podmínky, jinde, jak se to dá splnit jakoby jinak. Jo, okej, okay, okej. Okay. Ty vole, skvělý. Baví tě to jak Swing, viď? Dobře. No, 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 ale to právě hrozně uklidňující. Nevím, čím to je, ale je to prostě fakt jako, najednou, vypadá to skvěle, no, ty. Myslím, že to děláš líp než já, ty vole, mimochodem. Takže cool, takže tak. Takže já si tady vezmu poznámky a můžu tady číst, ale vůbec nevím co. Myslím, že bys to zvládl jenom jako vyčíst. A i hejte se kombinují se asi techniky, že se udělá základ štětcema a pak se to detailuje airbrushem. A Tomáš píše pravdu, přesně takhle to je. Nejdřív se udělá základ airbrushem, to znamená base coat děláte airbrushem. A důležitá věc, že to ještě je, až tady dojede kompresor. Ne, to slyšet dobře s tím. Jo, ok. Tak je to, že mástři, který umí s airbrushem fakt dobře, dokážou s tím airbrushem doopravdy už dělat i detaily. Jako doopravdy fakt jako maličký detaily. Ale to chce fakt jako roky práce, takže já to mám tak, že a většina těch jako běžných lidí, co malujou 2, 3, 4, 5 let, tak je to tak, že opravdu si vyňujete úplně nádherný jako base coat, který uděláte skvělý přechody a podobně, a pak doděláte jenom štětcem ty detaily. No a tohle by si nikdy štětcem neudělal. Ty strany, vidíte, čete ty strany, to skvělý, musí ti to povedlo. Tak si dáš na to druhý. Jo? Co je to druhý? No ještě tady já chvilku zvládnu tak jako vařit z vody. Okay. A ty jsi už to, použil si barvu celou nebo ne? Téměř. Tak téměř, tak to znamená, že vždycky je nutný jí dát do prdele. Většina lidí právě to dává jako do prdele, že to pak stříká třeba na papír a to je blbost. Takže tady zase jenom čete jako, že abyste viděli, zase mám tohle. Díky. Zase mám tohle a zase to tam prostě jenom nakropím. A čekám, až to tam prostě jako všechna ta barva se dá. A až tam dá všechno ta barva, máš chválu mimochodem v chatu. Děkuju, ježišmarja, jsi úplně utrhla to. A fakt jsi dobrý, i mě si překvapil. Děkuju. Jo, dobrý, no, fakt to je skvělé. Přemýšlím ještě ty křídla, vidíš tamhle, když se podíváš na ten obrázek, tak možná ta spodní část těch křídel má taky vlastně jako hezky oranžovou. Ale nevím, jestli to chceš dělat podle toho.
Klidně, asi ten spodek klidně můžu ještě trošku... Víš, jakože jenom ze zdola, ono totiž jsem zjistil u těch draků, že vždycky líp vypadá a zároveň ještě vlastně jako i ty highlighty, že když se podíváš na toho draka, já ti ukážu, když uděláš ten detail, no. A ještě můžeme mít i touhle barvu, jestli chceš, a klidně udělám já, pak ti to zase jako klidně předám, můžeš udělat pak ještě touhle tu béžovou, ale že tady jak je... Tak vlastně ta horní věc, a v tomhle tom je airbrush úplně jednoduchý, že prostě vezmeš jenom takovou sprchu ze zhora, takhle má ze zhora, jakože, a uděláš prostě pfft, a ona se to chytí jenom na ty vršky. Jo, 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 a najednou to vypadá, že doopravdy sem padá světlo. Takže ať ty čteš, hele, tak já udělám tohle. Pro lepší barvy, oni jsou dost takoby přesaturovaný, mám pocit, že možná kvůli tomu světlu, to, ty to ještě nějak zmíníš. Ok, ok. Když se, ne, hele. Když to udělám tak. Magma Creams, čau čau. Teď se podíváme na to, ne, stejně je to strašně, je takový pastelkový. Ono v reál, když přepneš na normální kameru a podíváte se tady, myslíš na ten... na moderátoře. Jo. Jednička, jo. Když se podíváte tady, no, to, tak stejně to vypadá. Stejně my to vyfotíme hrozně. A potom uvidíte detaily. Jo, jo, prostě jo, jo, ale je to vlastně takový, je to, není to tak pastelkový, není to tak saturovaný. Tak se neměníme, já tohle si to teda dodělám, jestli se s tím pohodlím. No jasně, jasně, že? Tak já tady mám ještě spoustu toho, o čem právě, mluvit. Právě, budeš teď mluvit a já to bude rychlovka za mě. A já dodělám teda ty křídla ještě tou samou barvou a potom tě nechám udělat ještě klidně i ty detaily, pokud to budeš stíhat, jo? Ne. Tak. Jo. Dobře. Ale je to strašná zábava, že to jako najednou jsem rád, že to konečně, že to je super. Jo. No jasně, jsem ti to říkal. A už nebudete chtít nikdy potom barvit normálně, protože to je rychlejší, je to zábavnější, jo. A máte mnohem hezčí přechody, připadáte si jako profík a vlastně jako potřebujete bohužel jenom strašně drahý tool, ale jako jinak pak je to už úplně. Canyon, ten je koupený, to je normálně toto. Já to ukážu. Jasně. Je to... Horus Miniatures. Normálně Viskids, který dělají vlastně miniatury i pro různý další systémy. Jo. A myslím, že pro Pathfinder dělali. Jo, taky se těším na ty černý šihance. To je mega. No to bude skvělý mimochodem, to si jo. Dáš ty. Je... A to je strašná zábava, že ty přechody, normálně já většinou všichni, co jim půjčím airbrush, tak jako chvilku se s tím učí přesně, jak jste viděli Matyáše. Jak se to tam, a pak pochopí ten, jako o čem to je, a jenom všude začnou vymýšlet, kdy ještě můžu udělat přechody. Jo, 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 jo. Protože, jak to nikdy nemůžeš tím ještě sem dělat, protože to nikdo z nás ten wet blending neumí, i mě nešel, a je to strašný voser, tak najednou si říkáš, hej, tohle je zadáčo, a prostě děláš přechody, kde by nedávaly smysl, jo, proto, aby tam byly přechody prostě. A lokokrotitelů hlavy, ta lepka, to je červený drak, že? No, podle pravidel Forgotnu by to měl být červený drak. Já, přesně tak, dopadlo. Přesně to tak, že má ty dva rohy, jasně, že jo. Jasně, jasně. Přesně, přesně, přesně. A ty teď teda budeš dělat ty křídla ze spoda. Jo, já teď jenom koukám, že si tady opravdu jenom malou chybku, že si obličej toho draka jsme z jedné strany oranžový a druhý ne. Tak ten, okay, lepší, okay, promiň, to je moje, ale jinak je to super, neboj. A udělám teda ty křídla ze spoda jenom tady dole. Okay. A proč máte v logu zlýho hajzla? No oni v končině fungují draci jinak než ve Forgotnech, že jo? Tam to není, to je trošku jiné. A to potom bude zase na Lacovi, až já budu barvit, tak potom můžeš mluvit není. Ty. Jo, jo. A... Nechom se nezbylo. A... No a kromě toho, že mají teda tyhle ty křídla, tak teda kromě tyhle ty rohy, tak mají ještě nejdelší křídla taky ze všech ostatních draků a dorůstají největších velikostí. Jo, jo, přesně. Co se týče, jo, a mimochodem, uvnitř hlavy, no jasně, počkej. Tohle snad bude vidět, já nevím jestli jistě, ale asi nebude bohužel. Prostě je oranžovej, ale dole, teď je jakoby červený, tam jsou ty spáry, které zůstaly červený, to je přesně to, co jsme chtěli. Třeba tady ta spára, jakoby je červená, a ne oranžová, to vidět? Ta barva je hrozně taková... Nebo to je detail. Věkečka. My to máme jenom oživený barvy, ale tím pádem najednou ten drak vypadá trošku jinak, než vypadá doopravdy. Nebojte. A jako real life vypadá daleko víc cool, protože to není tak výrazný ta barva. Přesně, to je lepka, takže je to mrtvý zlý hajzl. tak já to dám takhle. Takže, ještě dojedeme teda tu biologii draku. Mm-hmm. Protože přichází naše oblíbený téma a to je rozmnožování. Jo, já myslím, že jak je chytrý. Ok, rozmnožování, no to pojď. Si, jak je chytrý, samozřejmě to k tomu se hned dostane. Ty vole, já jsem si nes tak stat blok, tak já ho najdu na netu. Myslím, pojď, jak to zvládneme. A pauze třeba. Jo. A ono to rozmnožování je totiž poměrně tricky a já vlastně v rychlosti, než se k tomu dostanu, tak projedu jejich povahu, aby to rozmnožování dávalo potom smysl. Protože okay. Já jsem, jo, sorry,
protože, jak už jsem mluvil předtím o tom, že oni jsou velmi, velmi hrdí. Je to základní povahový rys, který sdílejí všichni červení draci, tak jako všichni chromatický draci jsou jako kdyby zlí, tak všichni červení draci jsou hrdí a považují se za ty nejlepší a za vládce všech ostatních draků. Jediná věc, kterou nenávidějí víc, než jsou ostatní draci a všechno ostatní živí, tak jsou červený draci ostatní. Wow, fakt? To jo, nevěděl. Oni se nesnáší mezi sebou, protože všichni ostatní jsou pod nima a jenom další červený drak je challenge, že jo? Jasně. Takže jenom všichni ostatní červený draci jsou jako vlastně... S těma se neustále jako poměřujou prostě, kdo má větší hromadu zlata, přesně. A na to právě navazuje to rozmnožování, protože oni se fakt jako zabijí na potkání, pokud vědí, že toho druhého zabijou, že je výrazně jako slabší, ale jsou dostatečně chytrý, přesně. Oni jsou velmi chytrý, takže si velmi dobře jako vybírají, s kým budou nebo nebudou bojovat. No a to znamená vybejti. To, že... Já nevím, jsme viděli. Jo, jsme. Jdou vybejti. Takže to seš takovej sráč, že do nás nepůjdeš a je tam 40 pastí, tak on prostě stejně půjde, protože nemůže být za debila? To asi záleží na povaze toho konkrétního draka, jak moc se chytne, ale já bych řekl, že oni nejsou stupidní, oni jsou chytrý, takže... Že si to nějak vymluvil, takže... prostě bylo by to blbý kredo, nemusel by vymyslet jako, aby z toho nesmí se o něm povídat, že... Když on bude vědět, že to je bait, tak si ti vysměje, že seš debil prostě. A je to jeho, jakože, není to, že z toho vycouval nebo něco. Problém je samozřejmě, když přijde zlatý drak, o kterém ví, že je jako silnější. A to je jejich úhlavní nepřítel, jako. Takže a to je ten jediný, kdo je silnější než oni. Strašná slabina, on třeba neudělá jako. Ani nikdy to, teda, že vezme, teď i kdyby dokonce se měli rádi s červenýma drakama, no. Tak ale kvůli své hrdosti by nikdy neudělal, že by se spřátel, jakože se mají rádi, teď no. Na chvilku, což no, no, tak no, není, no, no. Čete, ale nikdy by se nespřátel na chvilku s červeným drakem, aby dva sejmuli zlatýho, protože to je podřadný? Protože by musel přijít za ním a říct, že potřebuje s něčím pomoct. To je a to strašný, nikdy neudělal. To je normální. Oni ani mladí draci, jako ani mladí draci, jako jsou, dítě. Znám dva takový kamarády a to je jo. A tolik se s nima nevídám. Takže to jsou takový ty jako úplně největší boostlí egomani, co jako existují. Jo, přesně tak. Ani dokonce děti, draci, když právě vyrůstají, tak to je jako ze všech draků červený draci, to má jako děti nejtěžší. Protože všichni ostatní draci je rodiče opustí a oni potom třeba když mají nějaký problém, tak ví, že můžou dojít za jiným drakem a ten jim jako pomůže. Okay. A mají takovej ten jakoby komunitní trošku sense of výchova. A ty červený to nemají, protože ani to dítě si nezvěde za dospělým, aby si nechal jako poradit. Protože dítě má blok v hlavě, že by musel přijít za někým a říct, hele, já potřebuji pomoc. To nikdy neudělá prostě, že radši chcípne prostě jako. No a teď si představ, že jeden červený drak musí přijít za dalším červeným drakem a říct čau, hele, a budeme mít děti? To je jako problém, že jo, obrovský najednou. To se loví. To znamená, no ne úplně, tam vždycky má rozhodnutí ta samička. Tam je totiž jeden takovej malej, hrozně chytře vymyšlený triček. A to je to, že... Když jako od vývářů, jinak by se ten koncept rozpadne. Ne, je to totálně logický. Ta samice, která najednou má jakože, to jo, chci mít děti, tak si obletí to území, protože většinou to bývá jakože větší třeba místo, ale nějaký velký pás, který je vhodný pro draky, aby tam žili. Ne jeden konkrétní layer osamocený, ale většinou pás hor třeba. Jasně. A je jich tam víc, jakože jeden na prostě 100 kilometrech to jeho první... zemí a pak má nějakého dalšího tamhle vedle. Takže o sobě tak nějak jako vědí. Mě připomíná ten smrt první kampaň. Proč? Protože jsem strašně moc airbrushoval na první. Jo, to si pamatuju. Ty vždycky přišel ještě s mokrýma těma a celý den airbrushoval mi. Promiň, povídej. No, takže ta samice si to tam obletí, zjistí, kde je z nich jako nejsilnější, nejbohatší a pak za ním dojde a řekne, chci s tebou mít děti. A ten drak to vždycky udělá, protože mezi drakama, to, že za tebou přijde samice a řekne, že s tebou chci mít děti, znamená, že jsi nejlepší z těch, který tam jsou kolem sebe. Takže oni do toho jdou, protože je to podsta pro ně, že oni vstoupnou na další věc do CVčka. Přesně tak. Najednou jim jako naroste to pomyslný péro, který se poměřují s ostatníma, že jo.
Tím pádem samička se teda to proběhne celá tato dračí věc. Že oni jsou fakt takový ty vlastně jako skoro jako zrcadlo, které na světě nekrásný, no, že jasný, se furt užírají tím, že stávají a chodí spát s tím, jestli náhodou do prdele z Tokioáku dál ten Pepa, vole, neudělal dneska něco lepšího přesně než tak, já. Přesně tak a dokonce, a to je dobrá věc, že to říkáš, protože oni kromě toho, že mají neuvěřitelnou schopnost poznat jako do poslední mince, jestli jim náhodou něco nezmizelo z toho jejich doupata. Takže drak šmak vlastně. V podstatě, jo. Ten je vlastně červený. To je, no jasně, ten je červený. To je ten nejarchetypičtější drak, že jo. Dobrý. Takže prostě přijdeš tam, vezmeš jednu minci, jdeš do prdele, drak okamžitě zjistí, že mu tam zmizela mince a jde po tobě a seš prostě na to a nemáš jako šanci. Pokud náhodou by se nějak stalo, že vůbec neví, kdo to byl, tak jde do totálního rage, obletí okolní vesnice, tam kde zjistí, že tady v té vesnici ten týpek byl, tak jí vypálí tu vesnici. Tamhle v tom lese by se mohl schovávat, tak spálí celý ten les prostě. Ale je to pořád, oni chytají amok, oni mají hrozný problémy se stekem. A fakt chytají obrovský, jako, jo, přesně tak. Ale pořád je to ještě kontrolovaný, pořád ještě nevypálí všechny vesnice kolem, protože ví, že je můžou ještě jako využít. Nejsou to beholdři, který chytnou totální amok a jdou úplně jako prostě do záchvatu. Okay. Ale stává se jim, že tenhle ten záchvat nekontrolovaný dostanou. A je to právě ve chvíli, kdy zjistí, že třeba tamhle... Peparo Galatiristis. Který bydlí 200 km tamhle stranou, tak teď udělal nějakou hrozně hustou věc, která zdvojnásobila jeho majetek a ví, že na něj nemá teď a dlouho nebude. Jo. A chytne takovej amok, že prostě třeba 10 km kolem z toho udělá pouště jako totální, jako že to zničí všechno. Chceš to vidět? Chceš to dát si? Takhle. Jako fakt jemně a přidávat postupně, jako nikam nespěchat. A to je bříško. Teď ty vlastně uděláš to bříško, takže tady je to. Teď vlastně uděláš ještě jenom další highlight, jako ne úplně, jak to je oranžový, ale vlastně ještě menší tu vrstvu. Snižujeme, zmenšujeme, když dáš detail, prosím tě na to. Že vlastně čete, jo, máme tady červenou, pak tady máme oranžovou a vlastně ještě teď jenom úplně ten hřbet uděláme touhle barvou. Má to vypadat kůlek s věřtěmi. Teoreticky rohy bys mohl, nechám to na tobě, řekni for a já pak se podívám ještě na otázky. Když bych byl bohatý, tak mi přijde, že draci, víš, jaký jsou nejlepší jejich povolání? Zakasou. Já myslím, že bankéři mi to zakasou. Bank zakasou, jako. Ne, vrátil jsem mi špatně. Hlídač, ne, fakt ne? Ne, fakt, já na to nemusím ani podívat, ty vole. Chybí tam 20 centů, ty vole. No tak konec konců ve Waterdeepu je zlatý drak, který tam hlídá celý ten hord úplně na konci. Jo. A ten tam to je prostě hlídač trezoru, že jo? Umí se shapeshiftovat červený draci? A shapeshiftovat se umí jenom metalický draci. Chromatický tuhle tu schopnost nikdy nezískají. Ale je to proto, že ty metalický jsou jako vice, že jsou jako hrozně moudrý. A oni vlastně jsou i geneticky nastavený tak, aby neustále rozšiřovali svoje poznání a pochopení ostatních druhů. A proto se časem vždycky naučí shapeshiftovat do jiných druhů, aby mohli za nima jít a učit se od nich dál. Ty červený na ně mrdaj, že? Já si jdu pro otvírák, ale protože tady jdeme řešit důležité věci. Tak, já na to seru. Dneska mám dobrou náladu a hlavně jsem unavený. Takže mega spoil i pro Matyáše, ale Matyáš je dobrý herec a dobrý hráč. Zaspějte si už, kdo nechcete ty spoily, jo? Ne každý to. Jo. Takhle, že jo, máme dělat. Okay. Já to taky nechceš? Dobře. Mně se fakt líbí ten nápad, že červený drak bude bankéř. A já tam mám jednu frakci, která je jenom o prachách a jenom prostě jakoby velká taková jako gilda. Takže až přijdou do nějaké jako mega velké banky, kde uprostřed za pultem je červený drak, to se mi líbí jako svině. Takže už, dobrý. A oni tam budou psát v chatu, že? Takže ti opovažte to se, opovažte se! Líbí se jim to. Ještě jenom, jestli se vám to líbí nebo ne, ale fakt to použiju, přijde mi to geniální. Tak to hovno. Jdu do toho, fakt to bude ve třetí kampani, slibuju, přísahám. OK, takže otázka, dá se rozeznat samice od samce červeného draka? Jo, úplně easy. Samec má péro a samice ne. Asi nevím, jestli to jde úplně na první pohled. Myslím si, že když by byl někdo jako lovec draků hodně zkušený, tak by to asi zvládl. Pro tu samici není ponižující si říct o sex? Já si myslím, že ne, protože ona má zase tu power určit, který ten drak je jako nejlepší. Což mezi červenýma drakama mít tuhle tu schopnost je hrozně jako cool, že jo. Takže oni vlastně, to je takový to, že jeden přijde za druhý
druhým a řekne, chceš být nejvíc cool, víc cool než všichni ostatní, a ten druhý jasně, že chceš, jo. Teď si zmínil, že často jsou v horách, osamocených místech a tak. Jak můžou mít důvod být v osídlených oblastech? Trochu mančkinu svoji novou kampaň, kterou hraju jako hráč Dragon of Icepire Peak, jasně, takže jste taky ve Phandalinu, no? Okay. Nad Phandalinem je bílej drak. Bílej je blbej, takže to je pohoda. Bílej je blbej, jasně. Hned jenom dojedu té otázky. Jo, promiň. Jsou často v horách, osamocených místech a takhle, no ono je to složitější, já se k tomu potom dostanu, rozeberu ještě, protože tam je jedna věc, že oni chtějí být v tom svém prostředí. Druhá věc je, že třeba u těch, jo, aha, sorry, třeba u těch, teď jsem ztratil na dupe. U těch červených hraje ještě jedna věc roli, a to je to, že oni mají hrozný tendence jakože bydlet tam, kde se můžou dívat všude kolem sebe na svoje jako panství v uvozovkách. Takže oni vlastně dají, i když nenávidějí zimu, tak než bydlet pod zemí někde u lávové řeky, tak třeba několik několik červených draků bydlí v takzvaný páteři světa, což je pás hor úplně nejseverněji na tom kontinentu ve Forgotnech, ve Faerunu. A tam je brutální zima, že jo, to jsou prostě vysoké hory, oni zimu nesnášejí, ale oni obětují to, že jim tam bude hnusně, jenom aby mohli čas od času vylíst na vrcholek ty nejvyšší hory a dívat se několik prostě desítek, stovek kilometrů kolem sebe a myslet si, že sedí na trůnu toho světa. Fakt? Jo. Dobrý. Můžeš se metalický shapeshiftnout do barevného. Hele, některý draci se naučí ovládat magii. A jsou jakoby doklady o tom, že ty draci používají. Dokonce i některý chromatický draci, který by se neměli umět shapeshiftovat, tak to zvládnou, protože se naučí kouzlit a použije polymorf kouzlo. Jak je to s povahou drahokamových draků? Tak to třeba netuším, protože drahokamoví draci, jakože ono je strašně moc odrůd, že jo? Dragon turtle je taky dračí věc, pseudodragon je taky dračí věc, drahokamový drak je taky dračí věc, ale není to legit dragon, prostě je to nějaká jako nadstavba a tam se v tom úplně jako nevyznám. Já proměnila Young Golden draka v poníka, takže shapeshiftovat se umí, když jim pomůžete. Ale oni mají ty rezistence na hovno. Jo, no. Ale musíš to udělat chytře. Oni mají ty větší draci, mají přesně legendární rezistence, takže použijete na ně kouzlo, oni řeknou, ne, já si vyberu, že se ti to nepovede, ale stačí udělat třeba dvakrát nebo třikrát nějaký kouzlo, a to byla právě jedna šance, kterou tato parta dostala. Mm-hmm. Jakože za jedno kolo, než se vrátí zase to dračí, tak mezi dvěma dračíma kolama vyházet několik kouzel, aby on si vybral tu rezistenci, a když už mu žádná nezbyde, tak začít valit ty velký kouzla prostě potom. A jedno se povedl polymorf na poníka, no. Jaký je poměr draci versus dračice? Řekl bych, že je to dost samý. Předpokládal bych, že dračice budou o něco malinko větší. Jestli myslíš velikost, jestli myslíš poměr ve smyslu množství, tak to třeba vůbec netuším. Čau Tomasi, čau, ahoj. Třeba to rozhled, to dává smysl, ta věž v Bobově školce. Tam je to ještě trošku něčem jiným. Tam se do toho ještě nebudu moc pouštět, protože nechci spoilovat tohleto. A něco mě napadlo a už jsem to zapomněl, tak to se v tom případě se omlouvám. Já jsem úplně trošku jako radši, že tohleto je jaké detailnější, že to děláš ty, jo. Protože... Já vlastně nevím, jestli bych se cítil úplně na to, že nemám ještě odhad na to, kde jsou ty hranice. Já mám to docela těžký, jakože já to mám pár věcí, to bych dělal jinak ještě, ale... Děkujeme Tomáši Štivové za darované předplatné pro Tomase. Vítej Tomasi a... Užívej sabík. Přesně tak, samic bývá méně v rámci druhů. Prý, dokonce zajímavý, okej. Okej. A ještě se to bylo to je strašně otázka. Jak se tomu dlouho věnujete D&D a obecně lore ohledně tohoto? Hele, já jsem expert na červený draky poslední 4 hodiny. Já jsem poslouchal podcast o červených dracích asi před rokem, až jsem to všechno úspěšně zapomněl, až na to, že jsou egomani. Takže to je všechno. No, takže tak to mám já. Okay. Ty teda teď čistíš zase barvu? Jo, a černá.
Okay. Je hotovo a pak pojedeme normálně, už ten jako co je. Dobře, dobře. Tak já se podívám, kolik nám toho je. Nevím, kde toho je, to ukážu teď tady s čím válčím, protože to je jakoby vlastně na hodno. Já tady mám ještě kartáček, kterým si to čistím, ale když právě se dlouho kecá a nic neděláte, tak koukej, to teď dělá, to nemáte rádi, když máte airbrush, nesnášíte, když vám to dělá bublinky. To znamená? No, to znamená, že se to tam jakoby zaseklo, to znamená, že ten vzduch jde zpátky jakoby směrem nahoru a ne jenom dopředu. Jo, jasně. Takže ti to pak dělá jakoby blbosti a musíš to potom vyčistit, což já za chvilku udělám, takže je to v pohodě. Ale proto jsem ti právě říkal, pojď už, aby se trošku nevrlej, protože ty většinou nevěděl, musíš... že to znamená, když nepůjdeš, tak to zaschne, no, je to průser. No, nic se neděje, takže teď vlastně to dělá takovýhle, že to jakoby blbě funguje. Chceš ten papír? Než to pokud na to? Ne, pojď, tak já okay. Tady vedle, takže to v cajku. Dobré. To jsem teď. Dobrý, promiň. Dobré. Tak jo, já se podívám teda, co nám ještě zbývá. Máme nějaký základ biologie, máme nějaký základ povahy. Jo, a co se týče ještě toho rozmnožování, protože jsme už si řekli, jak pan drak, když se mají hodně rádi s paní dračicí, jak to funguje. Jasně. Ale když mají potom dráčátka, tak mají taky ještě nějaké svoje, jako kdyby pravidla, jak to funguje. OK. A to sice takový, že... Alimenty. Jo, ne, dračice je na to sama, jakože jo? Drak tam nezůstane, ne, drak prostě zdrhá, okay. Ten se na to vysere. Ten má jenom to samice, jo, přesně, samice počká, dokávač jsou vejce, který ale jsou 270 dní přibližně, než se vylíhnou, okay. A snáší vejce přibližně po čtyřech. Což je docela dost na draky, jsem čekal, že to tak prostě bude mít jako jednoho nebo možná dvě, když se poštěstí, jo. Čtyři draci jsou docela jako dost. Na druhou stranu všechno nenávidí draky, jako historicky draci byli úhlavní nepřátelé obrů, po nich elfů, po nich trpaslíků, jako vlastně všechno, co se objevilo na Abertorilu, všechno nenávidí draky, všechny, to jsou jakože rasové války, je úplně jedno, jestli jsi metalický, nebo, no jasně, že Giant jdou do metalický? Já myslím, že jo, protože šli do nich jako do rasy, ne jakože vy jste zlí, tak my vám jako dáme, ale vy jste draci, tak my vám jako dáme, oni bojovali normálně o nadvládu nad Abertorilem přímo, to samý s elfama. Tam dokonce elfové a potom jejich mágové, aby zastavili válku mezi jakoby s drakama, kterou měli, když začali panovat Abertorilu, tak pomocí nějakého jako ultra desítilevlový kouzlo jako rituálu přivolali na zem nějakou kometu nebo nějaký meteorit nebo něco, aha. Který zbláznil všechny draky. Jako jakým způsobem? Jakože... Já to najdu přesně, abych jako nebullshitoval nějak extra, jo. Ale je to fakt jako docela, docela cool. Já vím, že vždycky měli jakoby gianti mezi sebou s drakama, vlastně to je... Gianti, jo, tak ty byly ještě předtím, než přišly humanoidní rasy, no, tak vlastně gianti jako nějaký potomci bohu, nebo některý bohové stvořili gianti a dali je tady vládnout. Ale draci už to byli a vládli tady, že jo, takže se začali jako fightit mezi sebou. Už to funguje. A da. Zešli strašně starší, tyš. Byly ty sesáté historie. Podíváme se tady na to Abertorl. Proto Dragon's Thousand Tears, Animal Father, Wolfy Dragon. Možná klidně řekni něco, ty podíváš, jako když mu ukážeš, když máš dáš detail, tak já vezmu Abaddon Black asi. Já to udělám takhle, ať jsme... A to tady je prostě normální černá, tady je vícero. Tady už mám jednu použitou, takže nebudu debil. Okay. A jednu použitou. A ona je sice hodně černá, asi bych tady měl ještě jiný. Kdybych hodně chtěl si s tím hrát, čete, tak asi najdu dva, tři druhy černý. Jakože černý, jakože šedou, černou a podobně. Ale ta černá asi stačí, takže já prostě zkusím nějak podobně udělat to, co jako, jak vypadají ty křídla, tak to zkusím udělat. Nyní jsem to nedělal, takže to bude trošku jako zajímavý, ale mělo by to jako nějakým způsobem fungovat. Vlastně nejtěžší bude, když se podíváte na ten obrázek, který si můžu poprosit Matyáše. Jo. Tak není vlastně těžké udělat přechody, a když se podíváte, tak vlastně mezi tou červenou, respektive takovou červeno-oranžovou a začáteční, jako kde začíná černá, tak nejsou jenom přechody, ale jsou tam takový jako pattern, který jako já možná taky zkusím, ale to znamená, že budu muset mít ten airbrush docela dost blízko a vlastně to nedělat, víš, jako že jenom vlastně jako fakt jenom přechod, ale že to tam musí být někde trošičku vlastně jako rozdělený, takže jo, uvidíme, jak to bude vypadat, jestli se mi to vůbec podaří. Okay. A to se těším, to je. No,
taky, no. No, komu to tím se srat, samozřejmě. Jo, filmový šmak nebyl drak, ale viverna mimochodem. Víte, jak se pozná? Vy to asi víte, tak já to prostě řeknu. Viverna, rozdíl mezi vivernou a drakem je takový, že viverna má... Myslíš Jacksonovej? Jo. A tak, no, filmový šmak, no. Viverna je totiž jakoby drakonoid, který má přední tlapy a křídla jako tu samou končetinu. Takže vlastně se opírá o svoje křídla. A drakman má 4 nohy a k tomu křídla ještě navíc na zádech. Jo, takhle. Přesně. Jsou všichni draci vejcorodí, aspoň co já vím, tak jo. A vzhledem k tomu, že nejsou vejcorodí, že jsou vejcorodí, tak nekojí. Jsou na to moc cool a hlavně na to jsou moc vejcorodí, aby kojili. A oni prostě se vylíhnou a oni řeknou OK, díky, see ya, zmizej a vlastně ty mláděte potom musí vyrazit do světa a něco si ulovit. Což ale vlastně není úplně takový problém, protože už jako ten nejmladší červený drak má CR 4, jo, takže vlastně oni i jako malinký děti jsou docela hustý. Wow. Kde se všechny tyhle informace dají sehnat k dohledání a vlastnímu zkoumání? Hele, určitě jako úplně první věc, kam já třeba vždycky jdu, tak je forgottenrealms.fandom.com. Tam je jako všechno a vlastně je to první stránka. To je hodně dobrý. To je cool, ne? To čete. Je tohle je to POK, podle mě. Ať už to znamená cokoliv. Tak. To je, to vím, nic neznamená. Já vím. No, jakoby knihy, povídky a tak dále, jo, ale když si na netu najdeš tuhletu stránku, tak tam jsou schromážděný a je spousta YouTubeových kanálů, který tohleto taky jako schromažďuje, právě mají lidi načtený ty knížky a všechny tyhle ty věci a potom to všechno nějak naschromáždí dohromady do jednoho videa, kde o to vypráví, takže to jsou z toho, tam odtud já zase čerpám potom. A ještě tam byla otázka, jestli se dají osedlat ty červený. A to je velmi dobrá otázka, protože co bys řekl? No jasně, ty to víš. Ano, já tady totiž mám ještě jeden další obrázek a to je právě takovej trošku jako kdyby rébus. Mimochodem takhle začíná Baldur's Gate 3, jestli jsem to intro. Jo. Šílený zelený rasa, Gitianky nebo Gidzary, já se popletu, lítají na těch červený, ano. Oni mají smlouvu takovou. Například krotitel v Minilord, naschromáždě pak sdílej. Přesně tak, ano, Buffy jak to uvedl, ano. Že kde se dají sehnat informace? Tady, že jo? Jo, přesně tak. A tady je takový zvláštní obrázek. Řekli byste si, jak je možný, že... Ne, to jsem nechtěl. Tohle jsem chtěl. Já jsem to měl málo utažený. A jak je možný, že by červený drak takhle spolupracoval s někým. Já vím. Tak schválně. No, je to smlouva s Tiamat a ta jim to nařídila. Jako, přesně, že to, no. Přesně tak. S tím, že to je, ano. Totiž, Githyanki, což je tahle ta rasa, těchto elfoidů, který vlastně pocházejí původně z astrálního moře. Já to dám ještě kousek, to jsou mě věci na hranice toho obrázku. Tak. Tak oni měli takový problém. A to sice, že vlastně odjakživa byli enslaved Mindflayerma. Oni byli otroci Mindflayerů, což jsou takový ty obdobě zotročený, ano, přesně. Mně už docházejí, mě dochází kapacita. Ano, přesně. A rozhodli se jít s těma Mindflayerama do války, do vzpoury a snažit se jakoby osvobodit. A do dneška je vlastně loví a bojují s nima, což je přesně začátek Baldur's Gate 3, že jo, celá ta velká cinematika o tom, jo. Jak je tam ten Nautilus a fakt tam na těch dracích přiletějí, tak to je přesně tahle ta jejich jako stovky a tisíce let trvající válka. A oni se vlastně, ten rozhodující bod, ten zlom, přišel, když oni, to znamená Gith, jako celá rasa, uzavřeli smlouvu s Tiamat, která řekla, OK, to je ta pětihlavý chromatický drak, a od té doby oni spolupracujou. To znamená, ty draci, který Tiamat vyznávají, tak pomáhají Githům, ale ne ve smyslu, tak já vám teď pomůžu, protože něco potřebujete,
Ale ve smyslu, OK, tak teď budeme společníci a já budu chvíli snášet nějakou jo. jinou rasu, než jsme sami. Zmrt, přesně tak, přesně dostal tak. Rozkaz od většího psa, co šoká prostě. A i když dostane rozkaz a pak ten Gith mu prostě, ten drak řekne, chce vypálit tamhle tu vesnici a ten Gith mu řekne ne, tak on ho pošle do prdele, vypálí a už se tam nikdo neukáže. Takže oni na to přistoupí jenom s tím, že budou rovnocenní partneři a že se budou moct dělat, co chtějí. A že jako kdyby spojí síly proti nepříteli, ne že někomu sloužejí, to, přesto by se nepřenesli ani kdyby jim to Tiamat nařídila. Mm-hmm. A to třeba nevím, co jí za to nabídli, tý Tiamat, proč ona na to přistoupila. Ještě můžeme googlit přes pauzu a řekneme vám, taky jste mě nachytali. To já taky nevím. No nicméně, takže teda to je takovej, nemůže se stát to, že když se nějaký ten drak vylíhne dřív než ostatní, že zničí ty ostatní vejce kvůli té realitě, nehledě na to, že jsou sourozenci, úplně klidně. Jakoby třeba ta matka nechrání ani ty děti, jakoby nepoloží za ně život. Jakože chrání je samozřejmě, ale ve chvíli, kdy zjistí, že je průser, tak je tam nechá zdrhne, prostě jasně. Fuck it. Jako, důležitější. Přesně. Pro ně jsou pro každého červeného draka je vždycky nejdůležitější ten jeden červený drak a nic jinýho, takže klidně se to může stát úplně bez problému. A možná proto mají 4, aby to přežili jenom ten nejsilnější. Že i ty malí se sežerou navzájem to je potom. To potrava, prostě. Klidně bych to tak udělal, asi to totálně logicky. A takže takhle se z malých, nebo z velkých draků stávají... takhle velký draci dělají malý draky, ze kterých se pak takhle stávají ty velký draci. Ty vole, mě už fakt dochází síly. Pojď, hele, dáme si pauzu. už mám za chvilku hotovo, jenom. O tomhle jsme mluvili, že se toto, mimochodem mají, ty vole, už opakuju slova, mají úžasný talent, vizardi. Jaký, mimochodem. Jo, to je ono, ano. Oni mají úžasný talent dávat všechno, na co jsme zvyklí z takových těch klasických legend o dracích a pohádek a takhle, to tam nějak jako kdyby dostat. Jasně, že tam scénu i na draka, sorry, ono teď, shit, to je velký skok, já tam nevidím přes tu plentu a teď jsem to sám zpozoroval. Wow, ty vole, ale tak to je hodně hustý. Ukaž to líp možná na tu kameru, jak to teď vypadá. Teď já dělám tohle, tak se aspoň podívá, jak dělám tohle. Jenom to dej trošku vejš. Nebo tak, jo, takhle. Hustý. No, hustý. Ten drak celý? No, base coat. Ještě možná přemýšlím, jestli mu udělám... Ale stejně potom, jako kdyby vezmeš štětec a uděláš... No, dodělám detail, přesně tak. Takže přemýšlím, co udělat jiného. Tohle je hodně hustý, no. Ještě tohle bych to učil. Jo, dík. To já pak můžu udělat právě tím štětcem, víš. Začíná vypadat jak Diablo z Diablo. To je pravda, no. Tak to jsou ty barvy, že jo? Jsi e-hater nebo e-hater? E-hater, já mu říkám. E-hater, ok. Zcela chápu Hagrida, já chci draka, no jasně, že jo? No jasně, ty vole. Jasně, že jo. Tak čete, myslím si, že nám dokoná, no. Ukaž. A myslím si, že prostě uznáte, že za prvý, dal jsem tomu 2 hoďky. Ok. Tohle byste za 2 hoďky neudělali, byste se postrali. A jeden, podívejte se na ty detaily. Jo. A jsou to jako jednotlivé detaily, vidíte tady, jak má očouzený tyhle ty věci. Dal jsem i patřičky, že má víc světlý. A klapičky. Jako, no, to by měl mít, že jo. No jasně, že jo. A takhle, teďko tady má vlastně, kde má tohle. Tak jo, přemýšlím, jestli teda tím pádem neudělat i ty rohy černé. Oni tam nejsou, ale když už jsme udělali ty drápy tady na těch křídlech a celý ty spiny, tak to jsou taky jako kosti. Jo, tak já to dělám. No problému. Takhle vypadá z vrchu. Ty pičo, to je fakt hustý. A tohle byste právě nikdy neudělali, jo? A máme tady právě ty 3 barvy, co jsem vám říkal. A takhle se to většinou dělá, když chcete dělat tady jakoby nějaký přechody. To je černá, to jsem dělal úplně poslední, jo? Protože to je jenom efekt, jo? Jakoby ta už je prostě jenom, jakoby to je spíš, to není base code, ale to spíš něco jakože nakonec. Ale tady zbyla ta červená, ta původní, malinko. Jo. Tady je ta oranžová, tady je to ta černá. Že jsme začali tou prostřední, vždycky tou prostřední. Já tady udělám ještě rychle ty rohy. A pak budu dělat detaily už normálně. Skvělý. A já myslím, že se pomalu blíží pauza. Jo. Mimochodem taky. Se podívám, co nám teda ještě zbývá, o čem si můžeme o nich promluvit. Jo. Já jsem si... Víte, jak v pohádkách vždycky drak chce princeznu?
A no. Jak se v legendách vždycky, nebo jak drak si vždycky vyžádá, třeba když už se to bude trošku vážnějc, tak si vyžádá prostě 4 pany z nějaký vesnice, nebo je spálí všechny na popel. Oni dokázali tuhletu jejich jako úchylku na mladý holky implementovat do D&Dčka. To je docela chytrý. A to je totiž docela chytře i jakoby udělaný. Jednak, oni jsou jenom masožravci. Jasně. Oni nežerou nic jiného, už jenom proto, že by to bylo ponižující, že jo. Ale mají, jsou velmi vybíraví v tom, co mají rádi, jaký maso. Za prvý, čím mladší a čerstvější maso, tím lepší. To znamená, že oni si, jo, oni i třeba jakoby staršího draka... Jehňátko, tak oni si dáš princezu. No jasně, přesně. Jakože staršího draka, i když ho sundaj, tak ho třeba nesežerou, protože už je moc starý. Že to už je maso, který má 500 let a to už je... To si jdou ulovit prostě pár lidí, kterým je 20. To je jako. No jasně, že? Já si to dobře. Dobrý kol. Jo. To je Alex Stráza. Není? No je trošku jo. Že jo. Takhle bych normálně ty přechody moc nedělal, ale dlouho jsem neairbrushoval, čete. Tak jsem prostě udělal všude, kde šli. Tak jsem udělal. A chci to s tím šetřit, tohle je moc možná. Až jako, ale přijde mi to cool. A teďkon se udělají detaily a výhoda ještě je, čete, že teďkon ty detaily, jak budu dělat štětcem, tak budou rovný, přísný, nebudou tam takovýhle právě přechody nikde a o to víc vystoupí jako z celý té miniatury, o to víc to bude vypadat jako lépe, vidíte. Jak mi začnu dělat drápy, jak mi začnu dělat zuby, jak mi se možná pustím jakože bílou, možná ještě tady udělám jako okraje těch šupin, tak to bude vypadat jako mnohem víc cool. Tak. A máš tam pořád ten detail, bacha. Já jenom chci ještě ukázat, protože Miliak říkal, ať ukážu u Alexstrázu, jenom aby jsme to měli pro srovnání, tak já najdu někde její dračí formu tady. Jasně. Aby jsme si to mohli srovnat. A můžem to udělat tak, aby to tak vypadalo, že jo. No ona je trošku taková vyzdobenější, ale jakoby barevný schéma má dost jakoby podobný. Počkej, ne, já to udělám takhle. Ještě jinak, dejte mi ještě malinkou vteřinku, už to bude. To zní děsivě, když to bude. Ježiš, můžeš prosím můžete tohle neříkat tyhle věci? Čekaj, můžete to nikdy? Klipnout? Můžete to prosím klipnout? Ne, všete. Můžete prosím, ne, to ne, jako a poslám to třeba na ulici? Máš nerád, víš? Dáme si pauzu. Jo, já dostanu na držku, čete. Tak já jdu utíkat. Myslím, že to je tady strašný bordel. Ne, ani to nesmrdí, ale mi přijde. Protože jsem málo, i kvůli tomu jako respektu, že tady nemáme otevřeno, tak jsem málo používal právě to, ten cleaner. Ten právě nebezpečný. Ty rohy tomu dozdali, to je pravda. Jo, to je pravda. A to je jenom logický spíš, než že bych si myslel, že to bude vypadat dobře. To bylo ještě bělejší, takže jako super. Okay. Takže tak, no a podíváme se samozřejmě v druhý půlce, jak jsme zvyklí na jejich staty, jak s nima bojovat, jak s nima nebojovat v ideálním případě, jaký postupy mají naučený třeba lovci draků a jak postupují strategicky proti ním. Wow, jakože neexistuje monstrum, o kterém je víc informací lore, než jsou draci v Dungeons and Dragons, takže o tom bychom mohli udělat jako 4 mini lore úplně klidně. Já vám toho moc o končení neřeknu, protože my jsme v odrazích to vymysleli, ale je to jakoby super nápad a já vám to nechci říkat, protože... To bude ve třetí kampani. To jsem pochopil, že jim říkáš, jenom jsem nevěděl jak a nechtěl jsem to vědět. Že... Jak s nima nebojovat je v neděli? Jo, přesně, to uvidíte v praxi. Ne, to vidíte, jak s nima krásně umírat v neděli. Tak dobrá, tak jo, dáme si teda pauzičku, dáme 10 si 10 minut, já vám tady hodím potom ještě odpočet, abyste věděli taky, protože... Aj, to jsme kilo, tyjo, kilčo na nás i koukalo jednu chvíli. Hustý, to znamená, nám rostou výusy na těle těch vedlejších, je to tak pravda. Škoda je, že neexistuje ještě větší moc. A nebo naším šarmem.
drakem. Airbrushem. Okay. A airbrush, jo. Nebude anketa? Bude anketa. Ty musíme vole udělat anketu na příště, tak to jsme úplně, ale... No, uděláme na začátku. Já bych ji klidně udělal teď, jakože běž tam vybírat, hodně nějak něco v rychlosti vyber, já to zatím napíšu, ono než to napíšu, já, tak čete, to vybereš. Čete. No. Já na vás budu řvat, Matyáš, když tak bude... Jo, já to budu ještě překládat. Hele, počkej, mám nápad, ale ty budeš naštvaný, protože, ale nebude to, to já mi konečně můžu ukázat zamachrovat. A ty to pak můžeš nastavit, že to je před koncem. Tam není světlo, tom si nemyslím, nevím. Můžeš to zkusit, no, akorát, že se to rozesere, ale to já nastavím potom znova. Jo, ok, tak jo, já to pak nastavím znova. Teď tak, přátelé, teď to je uvidíte. To je jediná moje klouba. Jedle, je dostaneš ban, vole. Co vše? Ne, klipnul to, jak si říkal. teď pozor, teď uvidíte magický trik, jo. Já musím říkat, co mám. Jo, aha, tak uvidíte hovno, protože kamera je na kabelu. To je moto, se obávám, že jo. Tak, tady, přátelé, vidíte, a musíš to udělat tak, aby se s tím vůbec nehybal, protože jo, a ty tašky a tu, ten svetr s tím dá do prdele. Dokonce dva, jasný, skvělý. Skvělý, díky moc. Jo, tak tohle to všechno jsou miniatury, no. A ještě ta skříň, kterou vidíte po levé straně, to černý, nebo to černě nalakovaný dřevo, tak to je plný knížek a dalších různých jako věcí. Nicméně teda nahoře v té poličce horní, tak tam jsou... Vrať to, jak to bylo předtím? Teď to posunul, tak to jenom vrať zpátky, protože to postavil dobře, omylem. Ještě. Dobrý, takhle. Já to ještě dostáhnu klidně trošku. Tak já začnu zvát, jo? Jo. Bone Naga, jo, to je docela zajímavý, ale to bude hrozně rychle hotový, to je now jakoby jedna velká ready kost. Jo. Takže, Bone Naga, očkej, a to tady to, je tam hodím tohleto. Takže tohle je možnost číslo jedna, a to už teda víme, že to už vybíráš tyhle jako možnosti, nebo? Ne, já potřebuji něco do třetí kampaně. Bone Naga určitě do třetí kampaně. Hovno fakt? Mm-hmm. Cool, dobrý. Takže Bone Naga, to je jako kdyby Naga, akorát že je jako kostlivec Nagy. Nagy jsou takový ty levitanoidní věci, poměrně dost silný. Tomuhle tomu se říká Roper. To je hodně jakoby deep podzemská věc, která vypadá jako když je nehybná, tak je nerozeznatelná od nějakého stalagmitu, protože je nahoru. Ale jakmile se k ní přiblížíte, tak vytáhne tyhle chapadla a udělá takový hentai, že se z toho nespamatujete. A ta kampaň je o tom, že jsou to bude nějaký jako nemrtví, že jo? Jo, jasně, že budou nemrtví ve třetí kampani. A třetí možnost je... Oh shit, ok. ogří zombie. Ogr zombie. To je ogr, ale zombie. A tam vlastně nemám asi moc víc, co k tomu, jako, ale jo, jenom teď, jakoby, nevím, co k tomu víc říct. Takže to jsou tři možnosti, já tady nastavím anketu. Co příště? Otazník, vykřičník. Takže... Bone Naga je možnost číslo jedna, počkej, já se jenom podívám, co jsem tam, dám to takhle. Druhá možnost je Ogre Zombie. Bone Naga here. A třetí možnost je... Bone Zombie here. Roper. Oh, jasně. Roper. A Roper je třetí možnost. Tak, zahajuju anketu, dáme vám ji na 10 minut, jakmile skončí, tak budete vědět, že už pomalu bude končit pauza, protože to začíná právě teď a vidíme se za chvilku. Bye! Čus. Chcete se dozvědět více zákulisí natáčení Krotitelů draků nebo D&D celkově? Mrkněte na náš pořad Backstage, který vysíláme na našem Twitch kanále. Povídáme se s vámi každé liché úterý od 19 hodin. Těšíme se na vás. Tento pořad vám přináší Fantazimag, nejčtenější médium v oblasti fantastiky. Phantom Print, přední české nakladatelství sci-fi a fantasy literatury a fantasyobchod.cz, největší e-shop pro všechny fanoušky fantastiky. V neposlední řadě bychom chtěli poděkovat všem našim patronům na startovači. Moc děkujeme. A vítejte zpátky, jsme Čau. Zase, jsme po pauze, všichni vyčuraní, jak je naším dobrým zvykem a můžeme pokračovat v malování. Jo, to je jenom hudba, jasně.
A máme výsledky ankety. Jo, a slavíme. Toho, a slavíme, protože čete. Úplně poprvé v životě se stalo, že... Jo, moc machroval v chatu, takže ještě to bude. Jo, přesně. Že, Tomáš Števové. A nedostal, co chtěl? Každopádně ale Tomášovi musíme zase poděkovat, že určitě za nás to nasypal, ne? Jako znám, nebo ne, protože tam zase machroval. No, expička, no. Expička, tak to je tím, super. To je totiž, takže Tomáši, to je tak akorát, ano, přesně. Konečně, přesně tak. Takže vyhrál, a je to zvláštní, protože my jsme si zase mysleli, že to je cinklý, protože to bylo o jeden hlas. Ne? Jsi říkal? Jo, bylo to o jeden hlas. To zase, to vypadalo trošku jako někým, trošku jako že... Sinterandere, čau, my jsme viděli o pauze, že jsi přišel. Jo, zrovna jsme si říkali, že je hrozná škoda, že jsi neviděl tu wetblendingovou lekci, co jsme měli úplně na začátku. Přesně jako okay, takhle jsem to... Počkej. Takhle jsem to zwetblendingoval, dobrý ne? Bez airbrushe. OK, kecal. Teď ho čistím. No a já se teda tady to podívám na to. No, tady většinou vždycky vyskočí zprávat anketu. Ne, mě to vždycky ukáže výsledky a ukáže mi to, kolik bytů a kolik exů a takový, a teď mi to neukázalo. Tak budeme bez té informace. Ukázím detail, možná jako jak se to, aby všichni viděli. Kolik se toho rozebírá, na kolik součástek, vlastně tohle všechno je vlastně ten airbrush, tady jsem používal. Tady ten záběr je detail. Tady mám to smradlavý ještě, tady mám takovýhle jako klíče skvělý, které jsou vlastně, že se to tím čistí. A teď čistím poslední dvě věci, je důležitý. To jsou vlastně jakoby ty konečky, tam to vlastně jako to končí. A to ještě tady na to mám takový speciální nožík. Já vám ho ukážu. Tady. A tím... Potom čistím jenom tu špičku. Kdyby tam bylo málo ostrých předmětů. Ano, ano, přesně tak. Je to jako, není to pro lidi, co úplně jako... Hovno, prohra mě stála 5000 bytů. Ono se to tady akorát neukazuje, bereme protože zpátky. Je to v rámci. Tak se omlouváme, Tomáši. A děkujeme. Pokorně stahujeme od co... To je strašně ranecký. Děkujeme. Fakt moc. Mimochodem, Tomáš Števové, abyste o něm věděli, abyste si udělali představu. Tento černovlasý, vysoký člověk, tak třeba i... Šarmantní, přesně. Ano. Tak třeba atletický. S hlubokým hlasem. Ano. Hezkým. Na koni. Tak. Do půtěla. A projíždějící řekou. To možná budeš mít ty, já nevím, na čem jste se dohodli s Tomášem, až budete hrát ten one shot, za osmáš. Já jsem to usmlouval za mý, teda, musím říct. A nevím, co budete dělat s Tomášem. Přesně dohodnutý, budeme hrát horor, to už máme dohodnutý, a už mám postavy i, na to se těším nejvíc, že to je žánr, který mám já jako na DMování nejradši. Mám pocit, že mi jako jde nejlíp, protože právě tím, že dělám atmosféry nejradši, tak se v tom cítím jako nejlíp. Tak no, se hrozně jako těším. No. Chtěl jsem říct, že jsem na co. Jakhle to tady taky stál Randall a ještě si prohrál. Hele, Jakhle, tak ti taky děkujeme. Taky děkujeme. Ne, já jsem právě, to je to, co jsem tam hledal předtím, a ono mi to tu informaci vůbec neukázalo. Zobrazit výsledky. Aha, to je ono. Tlačítko zobrazit výsledky. No to zase tak složitý není, kámo. Ale neukáže to asi všechny, ne? Ukáže to jenom rozpis hlasů, leda. 5800, ne 5000. Okay, okay. 5800. Okay. Wow, okay. Já jsem něco chtěl říct, že jsem zapomněl co. No, Tomáš, já si vzpomenu, ale bylo to fakt dobrý. To mi trochu mrzí. 68000 expů. Ty vole. My musíme totiž, protože já se učím díky tomu kanálu Korporace, co mám, tak já jsem zjistil, že on je fakt docela cool vymyslet nějaké jako husté věci, co se za ty expy dá dělat. Takže já je budu testovat na té korporaci a pak bych rád, aby se na Koryti tvých draků jsme vymysleli další zajímavé věci, co by mohli lidi interagovat během buď to hraní, nebo minilorů, nebo backstage, nebo jo, že by vlastně mohli dělat jako různý vychytávky. Takže nebojte, máme to v plánu, bude to teda jako až za dlouho, jo, není to jako nečekejte, že to je za měsíc, ale vím, že v tom jsme trochu leví, že jsme to moc jako... že jsme to ještě úplně moc netunili. A jenom abyste byli v obraze, tak celou dobu, celou pauzu, to opravdu své řepě, já jsem si vlastně ani nezvednul ze židle, já jenom čistím ten airbrush. Takže jak jsem vám vlastně řekl, že to je oser, že na konci opravdu musíte dát tu práci, tak to teď dělám. Tohle je vlastně víceméně kvůli tady ty špičce. Tady vlastně tímhle s tím se ta jehla prolomí, takže tady já to potřebuju, jo, díky. Tady to je kvůli ty, tady na konci, tak tady je ta jehla. Jo, teď jsem se bodnul, v pohodě, nic se neděje, v klidu. Já bych seděl, kdyby ne. Tady ta jehla.
jo, to jsem to zaostřil už úplně, až mi vypadly oči z důlku, tak musí projít tímhle, takže já to teď musím vyčistit, tam je vlastně malá dírka. Musí, jasně, uchem jehly, že jo? Jo, jo. Štrada hraju taky teď, už jsem tomu D&D propadl taky první dvě kampaně, no, Ebrna Novej rok a už jsem do toho dal asi 700, takže díky kluci. Už vím, 700, co jsem chtěl říct. 700 je nic, jestli si do toho dal 700, tak to si prošel bránou teprve. jo. ale jako ty si nehrál, než si nás začal sledovat, že jsi říkal, že už si tomu taky propadl, mě zajímá docela, protože... Tomáš, jsem chtěl říct, že Tomáš je Magor patron, on je totiž patron, jestli se napětl dokonce dvakrát. Jednou dává, jestli se napětl 4 kila a jednou se sám rozhodl a dává litr. Jesus Christ. Takže dík Tome, všimnul jsem okay, si toho, no to, děkujem, Ježiši Kriste, tyhle. No a máš tam prostě jakoby fakt dvakrát. Nešli jste tu smlouvu s Tiamat? No, ne. Ne. A najdeme. Já to udělám na mobilu, teď to dotady do utřu. Jo, a já zatím budu povídat další věci, které tam mám, nebudeme muset rozebírat anketu. Pojďme si povídat o drakovi, máš pravdu, Tomáši. Příště, až budete čistit pistoli, taky naložte do lihu, je to daleko rychlejší a snadnější. Jo, jenomže to bych musel dát někam ven a pak to stejně musím vyčistit trošku, ale tohle to je vlastně jako líh, jenomže my tady máme zavřeno, víš, tady jo, takže my jsme se tady já to dělám v malinko a hned si jdu do prdele, abychom nešel do prdele. A já vím, první měsíc nikdy jsem nehrál, to je hustý, takže ty no si nás začal sledovat. To je paráda. Tak. A tady je takový přirozený koloběh života D&Dčkovského. Jedna příšera přijde, druhá odejde. Drak dokonce. Počkej, jak budeme začne barvit toho nemrtvého ogra, takže rozbiješ toho Etina, vole. Naštěstí tady je tvoje bunda, díky bohu za ní. Jo, tratek, skvělý, to skvělý, no jasně, to přesně proto jsem ho hodil na zem, protože jsem věděl, že si něco takovýho stane, že... To je přesně ono, hej, možná kdybych to dal sem, že to bude líp vidět. Co? Aha. Trošku. A tím pádem Behira můžu dát sem, ne? Řekněte si, jestli to vypadá líp. Vůbec nevím, on je to trošku přepálený. Tak, že by další klip klidně. Tohle to, jo, prosím, teď vyhraje ten, kdo udělá víc klipů v nejkratší době, abyste zahrabali tam to, co se zaklipovalo předtím. A tak, a my jdeme nesmíj se, vole. To dobrý. Takže tohle jsme probrali, my jsme toho vlastně probrali už poměrně dost z toho, co jsem měl připravený. Okay. Jo, ještě jsme mluvili o tom, jaký se vytvářejí ty doupata. A to, že jsou nejzvyklejší nebo nejradši mají místa, kde se děje nějaká jako geotermální aktivita, kde tam někde prostě bublá nějaká láva nebo něco na takovýho způsobu. No, protože oni dejchají oheň, oni to mají v krvi, že jo. To je pro ně přirozený prostředí v podstatě. Takže to je jako, když to přeženu, tak je to jako, já jsem myslel, že to znamená jako, že víš, třeba mají rádi teplo, jako voní a preferují ho, anebo to je jako, že požárník prostě vždycky bude rychle. Co? Jsi Čurek vyhodil znova ten klip starý, byste to... Ale, co mám kurva udělal? Já jsem dneska hrál, to je cool. Takže ty prostě svině, ale je to fakt zábavný, jenom nesmíš mít ego prostě, jako streamer podle mě. A já jsem třeba dneska hrál fakt těžký fight té korporaci s nějakým jako semibosem a zapomněl jsem scénu. Ty smrdi to klipli, já jsem to ještě neviděl, ale podle mě to vypadá jako... Jenom můj ksicht, to je nejlepší, ale to skvělý, takže buď v klidu. Tyva, hele, Sintarender má tričky, jo, tady. Pojď. Vůbec ne ven, nalít líh do, já tam teda, teď mám teda úplně brutální deja vu a není to kvůli tomu, že Sinterendel nám jako raní, jasně. Ale je to tak, že prostě nějak jsem unavený a už asi minutu mám deja vu. Okay. Vůbec ne ven, nalít líh do 7 decky se šroubovacím závěrem, potopit rozebranou pistoli, zavřít, počkat cca 24 až 27 hodin, vybrat okartáčovat, hotovo. To je skvělý, to je, jak říkal, že je to rychlejší než to vyčistit, takže to na 72 hodin zavřeš do lihu. A je to hned? Děkujeme za, jo, to je docela dobrý nápad, to zní. Yes, děkujeme za klipy, super. Ale jenom připomínáme, že máme v Discordu tenhle ten měsíc. Jo.
tenhle ten měsíc a to se taky počítá. Soutěž o nejlepší klip. Já myslím, že já myslím, že bych to počítal. Ne, vole, upovaž se. To je to píče. Pojď se, ne, vole. už budu. Musíš fakt strašně dávat bacha na kontext, jsem si uvědomil. Asi jo, no. Asi, protože bez kontextu vypadá. Spíš jako, musíš strašně dávat bacha, jak to zní bez kontextu. Jo. Protože síla klipu je vytrhávat z kontextu. No jasně, že jo. Ty schválně, kdo to voří s nejlíp ještě, že? No jasně, to tam teď tuní o sekundičky prostě. Protože já jsem řekl teď kundičky, jo. Když něco nenapadlo nikdy, vole. Když je někdo prostě fakt dobrý klipování, tak jsi úplně suše. A teď v tom klipu bude jenom kundičky, teď jsem řekl kundičky, takže kromě toho, že říkáš ovna, tak vypadáš jako debil. To. Jo, pravda, no. To trošku zamotal, uznávám. A mně se to radí, když mám těch pistolí 8, že ty... Wow, okay, dobrý. Já mám jenom dvě. Z toho jedno nefunkční. Ještě jste neprobrali, na co se dá drak rozebrat a prodat, nebo co se z něj dá uvařit. Jo, to je nekrýma. No, to je třeba dobrá otázka. No jasně, že jo. Totiž dračí maso se sice dá jíst, ale prý bude brutálně pálivý. Aha. Je brutálně pálivý. Proč jsem řekl to v budoucím čase? Je brutálně pálivý. Akorát ty víš, že žijem v reálu. Ale ti to celou dobu říkám, mohle, že nežijem ve Forgotten Realms. A ty mě furt neposloucháš. Čete, tady to vidíte prostě. Ty až tomu propad. Jo? Podívejte se na film s Tomem Hanksem. D&Dčko, prostě velice nebezpečná věc. První. Maso červených draků je pálivý do té míry, že kdybyste ho snědli, tak vám to způsobí úplně brutální křeče a bolesti. Jo, takhle. Okay. Ale dá se zpracovat tak, aby se to nějakým způsobem... Kuničky. Kuničky dokonce, vole. Počkej, to si snad dám, to si snad pustíme. Počkej, to chci vidět. Takže otvírám za s tebou Danheim a okamžitě si to... Bude slyšet, ale asi myslím. Ne, nebude vlastně. Já to mám si nastavit, že to nebude slyšet, už slyšíš to jenom ty. A nefunguje to. Tak reload možná? Ne, nefunguje to. Chyba číslo 1000. Dokonce máš takhle. Ale jo, chyba. Tomáš, je to důležitý, ty se ptal, že nějak blbne klipování, respektive... to pak vyzkoušíme, to pak bude fungovat určitě. Ale že blbne klipování ex post. Já nevím, jestli to chytnu na Discordu, Tome. Ale protože mi to taky sere. Tak jsem už dal ticket. Přímo jakoby Twitchi. Tím, že jsme partneři, si myslím, že by to měli mi odeslat do 2-3 dnů většinou. Zkoušel jsem to na všech. Zkoušel jsem to na Safari, na Chromu, ještě na něčem, ale prostě vůbec to nefunguje. Jste si zase čuchli lepidla. No my jsme si tady udělali airbrush v nevětrané místnosti. No jasně, nepotřebujeme lepidlo dneska. Já, no. ale dá se teda s tím masem nějak trošku zacházet, třeba tak, že ježišmarja, přesně tak, děkuju. To jsi měl říct, pro mě jsem to zapomněl. Co nejvíc, je to. A když bude chvíle ticho. Na to nevadí. A mlaskání. Tak. Protože dračí maso se dá sníst pouze, pokud projde hodně složitou specifickou procedurou, v rámci který se třeba úplně vysuší. A několik dalších věcí, které neznám, protože jsem nikdy jakoby... My jsme třeba v kampani Kopotilu třeba zrovna jakoby řešili, jak se vaří maso, protože já jsem ho třeba vařil. Jo. Nějakou takovou hovadinu. A promiň, že ti přerušuje, že normálně to řekl, že mě to zajímá. Tady nějaká to spotřeboval specifický recept, nám vymyslel náš Game Master, což mu přišlo docela cool. Takže jsme museli někam jít, aby nám ho zanaučil, stalo to jako prachy, protože to umí jenom někdo, nechceš to dávat jenom. Mm-hmm. Ale my jsme hráli v té kampani, kde je právě ta Tiamat a kde jsou ty kultisti, což znamená takový to Rise of Tiamat. A my jsme je nasrali. Protože jsme udělali jakoby velkou véču, kde jsme jako normálně všem jako snobům, že jo, řekli, že dáváme prostě toho zeleného draka, mimochodem jsme zabili. Okay. Ale jakoby ex post. Jo, to si říkal, že pak jednoho vám dal na prdel a pak jsme se vrátili až později. Zabili jsme ho a z něj jsme uvařili jídlo a dali jsme ho v Neverwinteru všem jako úplně suprový jako papání. No a dozvěděli se to ty Cult of the Dragon. Uh-huh. Začal nás brutálně rubat. To věřím. Takže tak. Aha, Mr. Rex, co nám neříkají o červených dracích. Jo, přesně. To je hrozně dobrý kanál, mimochodem, za kterýho čerpám hodně informací. Mr. Rex, R-H-E-X-X. Co jmenuje?
co vám neřeknou o a nějaký monstrum. Kecáš. Má to celý jako sérii a vždycky si právě vezme, Bojte co je napsaný v na Discordu s tím linkem, manuálu. Prosím. A potom všech, co není v Monster manuálu, takže přečte všechno, co tam jako kdyby je, a pak rozeberu všechno, co je v těch starých knížkách a takhle. Že je to spíš takové fakt jakoby bonusy a jako nový super věci, že to není, že tam melou dlouho to samý. A většinou jsme se už shodli jednou, že v tom Monster manuálu je vlastně docela hovno, že? Docela hovno, no. A on právě bere všechny ty informace, které jsou jako zajímavé. Funguje v D&D klasická periodická tabulka prvků? Já bych řekl, že jo. Nebo to je? To je otázka. Já bych řekl, že jo. Jakože proč ne asi? Ne? Asi jo, to záleží na vás. Jakože fyzika tam funguje stejně. Když to není zrovna It's Magic, takže by měla tím bez pádem. Bez těch takových těch těkavých, co jenom chvilku vydrží, jo, samozřejmě. No jasně. Kdo vůbec všechny ty pravidla vymýšlí, to musí být dobrý biznes. No, Wizardi, no. Jo. A je to dobrý biznes. A je to dobrý biznes. Mhm. Chvíli zase nebylo, chvíli to bylo zase hodně jako out. Přesně a tak. Bylo to první, druhá a tři nejvíc, tři a půlková, tak to byl totální boom jak prase. Mhm. Pak čtyřka to trošku přizabila a teď už to zase funguje. Mám pocit, ne. Já bych řekl, jakože teď je největší, teď je, já nevím, jestli možná není větší boom než v těch osmdesátkách tuhle tu chvíli, že jo, protože díky globalizaci kultury se to dostane tam, kam by se to předtím nedostalo, globálně. Díky tomu streamování, kámo. No jasně. Tak myslím, že to streamování strašně pomáhá, protože ty lidi vidí, jak se to hraje a udělají si konkrétní představu a nevyděsí je to. Jo, jak vysvětlit D&Dčko někomu, kdo neví vůbec o ničem. No jasně. Tak hraješ prostě na hrdinek, tak to jsi magor, že jo, prostě. Teď je D&D mainstream, přesně, ale jako brutální mainstream. No. A kromě masa dá se něco využít? Jo, určitě. Z jejich šupin, které jsou hodně pevný a pevnější samozřejmě, čím starší ten drak je, tak se dají vyrábět samozřejmě zbroje, samozřejmě různý zbraně a takovýhle ty věci. A zrovna konkrétně u těch červených draků, tak když z nich vyrobíte zbraň, tak je velmi pravděpodobný, že bude dávat ještě fire damage navíc, že je jakoby magická. A když z nich vyrobíte zbroj, tak je dost možný, že bude mít třeba fire resistance a takhle. Mm-hmm. Takže ten materiál, který je velmi, velmi vzácný, velmi, velmi drahej. A ten zbytek, jakože jestli chcete prostě dračí vnitřnosti, něco z nich vymyslet, to už asi na vás. Nic, o čem bych minimálně věděl. Že a Baldrech vím, že jsou štíty právě. Jejich játra jsou hrozně dobrý na některé koušení. A takhle to jako nevím. To můžete vybulšitovat, takhle Game Master. Přesně, to si vybulšitujte. Přesně tak. Podle čeho vycházejte edice D&D? Teď nechápu otázku. Asi taky ne. Podle čeho vycházejte edice D&D? Vždycky upgradujou tu starší edici, no, a nebo podle se toho, vodní, co mají pocit, že... Nebo se vodní úplně jako od distance, že to je blbost. No. Vlastně. Co se stalo mezi čtvrtou a pátou edicí, že jo? Co ale říkáte na dračí kletby a různé nemoci způsobené používáním hlavně částí temných draků? Takhle kultistický věc, jo? To myslím, že jako ten hlavní modul s tím pracuje. Ten první dva moduly, co jsou, tak ty jsou právě s tou Tiamat. Mm-hmm. A je to právě o různém jako vzývání, o různém používání právě různých jako vnitřností a podobných věcí. Ale mně se ty dva moduly nelíbí, protože mi přijdou jakože nejhůř zpracovaný, protože byly první. Takže já nevím, hele. Nemám to zase jako promyšlený a já upřímně mám právě i třeba v té končině, co hrajeme ty krotitele, to je spíš asi na Matyáše, ale já mám jako rád ty draky maličko jinak. Nemoc, protože taky uctívám jako v uvozovkách, že to je opravdu ten kor, který se nemá zase tak jako narušovat. Jasně. Ale trochu jinak je někam jako hodit mě vlastně jako docela bá. Takže já nemám rád vlastně takový ty klasický epic bitvy, prostě jakoby dobrodruzi versus drak. Mám rád, když to tam má nějaký jako třeba twist. Jasně. Třeba se mi dám příklad, trošku spoiluju, takže zase bacha. Jestli hrajete někdo Forgotny, tak spoiluju. Ale třeba v Mare of the Dead Men se říká, že je jeden černý drak. Nevím, jestli to víš ty, nebo ne. Nevím. Okay, no. Oni jsou tam dva. Jsou stejný, střídají se a nikdo to neví. To je, to je super. A představte si, že najednou někam jdete za jedním drakem a najednou si jim kosíte se a jenom slyšíte jenom ječení a vidíte, že přilítá druhý. To mě třeba jakoby baví, že jo, jakoby, dobrý. Je to furt to samý, zajímavý to je epic, prostě, ale vlastně jenom... tak já ho nemůžu dát takhle, zdrhnete a musíte plánovat znova a jinak, jako najednou, jo, nebo si to třeba dozvíte někde, jako jo, ale víc s tím jako pracovat, než jenom jako jdu za ním do jeskyně, zbuším ho. Zbuším ho, přinesu si poklad a mám super štít prostě. A přivezu jeho pajšl a prodám za 2000 zlatých.
Myslím to tak jako, že kdy máme čekat D&D 6. Hele, nad tím jsem taky přemýšlel, to je docela dobrá otázka a já si myslím, že to ještě bude dlouho trvat. Já doufám, že to nebude jako no, že protože to nebyly blbý, tohle funguje naprosto perfektně, pětka funguje naprosto perfektně a všechno, co udělají pro pětku, tak jim lidi utrhají ruce, oni nemají důvod dělat žádnou další verzi. No vlastně. Oni můžou to v podstatě jenom posrat, já si nedokážu představit, jak ten systém udělat, aby byl víc jakože vítající pro nováčky, což je to, co na pátý verzi funguje, na pátý edici, že jo? Mm-hmm. A možná za rok, až to začne zase upadat a zůstane to, přestane to být zase mainstream, vrátí se to trošku do undergroundu a lidi, kteří to budou hrát, zůstane takový ten core, tak budou klidně rádi za něco jako složitějšího, tak můžou potom navázat třeba na pětky a udělat, přidat tam mechaniky a trošku to pozměnit, aby to bylo komplexnější, protože my jsme se bavili dostkrát o tom, že spousta pravidel třeba různých monster a takhle, tak jsou hodně, hodně zjednodušený vůči tomu, jak dobře mají vymyšlený lore, jo? Třeba ten Behir a co všechno mají vymyšlený kolem jeho odolnosti na jedy, třeba, a tam je to jenom jakože rezistence na jed, tečka. A vlastně není to zase tak jakože, dokážu si představit, že my vlastně dva, co, jak už to máme nahraný, takže bychom mohli klidně vzít prostě tři a půlky nebo nějaký daleko složitější pravidla a možná, že bychom si to užili víc, kdybychom... Já třeba vím, že šestky nebudu hrát. Nevím, jestli si pouštět do té diskuze, ale vím, že ne. Já nevím, jak by vypadaly. Já vím, jak nebudou rasy? Jo, vlastně, oni mají tenhle cokoliv. Ten posuv, jasně. Američný, no, to by mě asi taky sralo. A najednou se to vlastně jako... To by, jo, a mě i ty, tendence... Jo, oni už teď to dělají, že smívají ty archetypy. Je tady, když jsi trpaslík a chceš si to dát jenom ty dva body místo prostě do whatever, oni mají konstituci nebo co, tak si to prostě dej whatever, kam chceš. To můžeš dát i doteď, jako by já mám pocit, já mám Boba, který je úplně jako, že jo... Jako vlastně, když chci udělat trpaslíka, který je hrozný jako akrobat a vím, že tím rozbijem ten archetyp, tak nepotřebuji si ty body někam jakoby přehazovat. A když udělám prostě klasického elfa a vedle toho udělám trpaslíka a dám mu stejný staty jako bonusově jako tomu elfovi, tak to podle mě taky nedává vůbec žádný smysl. A jakože to, že to můžeš udělat, to prostě vždycky můžeš udělat, jenom to, že se to dostane do těch pravidel najednou je takový jako zvláštní. No. Ty teď vošuješ, je to tak? No, ale vošuju trochu jinak, než jste zvyklí, dělám jakoby jinou věc, takže vám jenom ukážu, ono to pak uschne, ale to je trochu rozdíl, takže to nebude takhle světlý, nebojte se. Já teď co dělám je, že voš normálně by tady fungoval na tu červenou spíš černý, jenomže já bych potom zapatlal trošku a přišlo by mi to škoda vlastně jakoby ty přechody. Já to asi nepotřebuji mi tady stíny, nevím jestli vy, ale jakoby já jsem se rozhodl, že ne. Jediné, co mi jako trochu vadí, je, že pořád je vlastně jako dost velký rozdíl mezi tou černou a mezi tou červenou. A vlastně ten voš, protože to je jedna daná věc, tak ono vlastně jako spojí tu černou s tou červenou, protože to je vlastně jako oranžový voš, který já používám. Takže teď si můžete jenom podívat, jenom ukážu, co proč to dělám a uvidím, jak to bude fungovat, to je spíš můj pokus, ale vlastně najednou ta černá... No, měla by být do zelená, ale do zeleno-oranžová, že vlastně jako najednou, já vlastně dělám jednu jednotnou vrstvu ještě přes to, čímž to celý spojuju. Vlastně. Takže jenom, teď to vlastně nefunguje moc jako wash, teď to fakt funguje víc vlastně jako glaze, ale já ho tady nemám, takže to dělám takhle rychle. Okay. Elementální systém, podobné jako v Divinity by byl cool, to je třeba pravda, to by bylo super. Udělat tam prostě pravidla na reakce mezi jednotlivýma elementama jako magický útoky a udělat super komba, to je přesně to, co by mě na tom bavilo. A mě strašně vytáčelo. Použijte glaze, promíchej drobátko černé a červené a hrozně moc to rozředit, píše si tam. Já vlastně to samý, akorát jenom rychle, protože na to nemám čas, ale proto právě fakeovej glaze teď dělám, no. Jo, budeme, já si to taky myslím. Wizardi pravděpodobně prodají stejně jako Magic, takže 6 ani 5,5 nečekejme nějak brzo, nevyplatí se to. Uvidíme, co by bylo, kdyby to koupil někdo jako Games Workshop. To ty dělají ty, že to nevím. Warhammery. Jo, takhle, jasně. No, tak ty by šli určitě do komplexnějších pravidel, ne? Že nevíš. Rozumím. Já jsem nikdy nebyl Warhammerák, jako, vlastně, mě ty figurky na tom nikdy nebavily tolik. Hele, pojďme se ještě na chvíli vrátit k červeným drakům. Tohle jsme se bavili. Rampage, výhled trůny, to jsme mluvili, v nenávidí zimu. Bavili jsme se o tom, že po pauze se podíváme do jejich slabin, což zní hrozně divně. Klid, prosím.
Další klip. A podíváme se na to taky zní divně, podíváme se na jejich slabiny, je taky divně. Oni jejich jako kdyby hrdost, i přestože jsou hrozně jakoby hustý, tak je zároveň trošku jejich problém, protože když je chcete ulovit a přijdete za něma do toho jejich doupěte, tak jednak oni tam mají layer akce, což jsou jako věci, které mají jenom některý nejsilnější monstra, primárně draci, ale taky některý další. Potom slabé stránky, yes. Ano, děkuju. Layer akce jsou silný, jasně. To jsou strašně nebezpečné věci jako jo, u všech monster, by the way. Já nevím, jestli to jako víte ten koncept, už jsme asi možná říkali. Pak se na to podíváme. Je to v základu, je to vlastně to, první potravá, že on... kterou máme s layer akcí, ne? Tady. Já právě si nejsem úplně jistý. No hele, Behir jako to nemá. Behir to asi nemá, to je pravda. A ten drak to podle mě taky neměl. No asi ne. Takže to je první koncept. Že ještě jiný monstra to mají taky, jenom si můžu vzpomenout, který. Jasně, ale jakože žádný, co jsme tady malovali, víš, jsem myslel, že jsme to vlastně jako lidem, co koukají na Minilore, jsme vlastně ještě možná neukazovali. Tak nebojte, je to cool mechanika, který se za chvilku dostane. Sintarander jede. Nejprve ale povrch, který chcete upravit, lehce navlhčit a pak pouštět lokální glaze. Jo. Funguje to podobně jako stínování, ale můžete ovládat cuť víc černé nebo červené barvy, buď vlastně. Víc tě. Je to totiž, to jsem říkal minule, to tady nebyl Sintarandir, jsme se dozvěděli, že glazy už se nedělají, že se musí sami, vyrábět. Tak jsme ji na oslavu rozlili po stole. Matyáš na oslavu, to tady celý rozlil, že jsme se dozvěděli, že jedna ta paška stojí asi 5 kilo. To Matyáš nevydržel, co je to tady rozlil. Ale v tu chvíli jsem říkal, na co fungují glazy, protože Matyáš tady dělal ducha, že jo, nebo něco takového jste tady dělal. Elementála vodní. Jo, elementála, sorry. Takže vlastně jenom jsme vysvětlovali, jak to funguje. Jsme měli ten děl, kde jsme to měli prohozený, no. Jo. To bylo super. No, tak se můžeme znovu zopakovat. A klid, jo, super, klidně, já bych moc rád. Takže jsem ještě teď jsem zaváhal, ale uvědomil jsem si, že jsem to ještě neřekl dneska. Může se občas stát, že dolehnou zvěsti o dracích, o chromatických dracích, kteří spolupracují. Jo. Chvilku to bylo v Critical Role, byl jeden obrovský arc o tom chromatický konklávě. Mm-hmm. Konklave, ne? Konklave, promiň. Jakého jsme si konklávu a enklávou? Enklava emeraldová a konkláva je chromatická. Dobře, ale myslím jako ty slova. Nevím. Přete víte? Já ne? Konkláva a enkláva, nevím. Nevím. Čete asi nám řekněte, jestli víte. A tam to bylo trošičku jinak, protože tam oni, aspoň co já vím, fakt spolupracovali. Já jsem někde uprostřed tohoto arku, jo, takže nespojilujte. Ale jsou legendy a zvěsti o opravdu třeba jenom červených dracích, který spolupracovali na severu právě ve Forgotnech, ve Feronu, na tomhletom kontinentu a ničili tam strašně velký území. Tam to tenkrát bylo trošku jinak a dá se na tom hrozně hezky ukázat, jakým způsobem přemýšlej. Mm-hmm. Totiž oni tenkrát se tam spustil nějaký hrozný jako rage a jeden drak tam zničil hrozně velký území. Minulý je zvláštní pořad. To prosím naházejte všechno do Discordu, protože to je zrovna klip, který chci fakt vidět. Jako, co jste vybrali z dnešního dílu, že zrovna to poukazuje na to, že je to zvláštní pořad. To by mě opravdu zajímalo. Já teď se mám, což zral ty vole, můžeš tady ukázat. Jo, jasně, že jo. Něco si mám dal. Nekoukal, co žeru. Takový jako kondom, no. Takže. A jeden červený drak tam tenkrát totiž začal dost rejžovat. Já končím, vole. Už se to seru dneska. Už to nemám, za to vole. Chtěl. Hej, to je taky dobrá postava červeného draka na Klondajku, ty vole. Ty vole, jim přesně kolik je v té řece malej vlásku. Nějaký prostě malej drak, který nenarostl prostě a nemá na to zlato krást, vole. A snaží se dohnat ostatní, tak sedí u řeky kápy. A úplně se potí prostě nasranej, vole. A jenom, kurva, píčla se to vyseru, ale uprdala. My to tady vybrali. To je skvělý, to jsem vidět. A ostatní se s ním vytírají prdel úplně, za ním chodí a říká, kolik z toho vyrežel, jděte tu píči, vole. Nic nemám, zatím nemám nic. To se nepamatuje, víc nic. Jak má vykolíkovaný to území, vole, a kope tam do té země úplně. Dvakrát 2 metry, ty vole.
Proč když vytvořím klip, tak se pak k němu nedostanu? Stahování videa bylo zrušeno, zkuste to znovu později, chyba číslo 1000. Já nevím, a my jsme měli stejný problém. Já nevím, proč to tak je. No, ale minimálně to jako... Ten odkaz funguje, takže... Hele, něco se nám rozbilo a není to na naší straně, si myslím, protože já jsem zkoušel... Porucha není na našem přijímači. Na nastavení jsem zkoušel na Twitchi, já si myslím... Jdeš, no papi, úplně, pohodě. Že... Dej. Ať v pohodě. Že... Nevím, čím to je. Myslím, že to je bohužel chyba u nich, no. Enkláva je území vnitřní území. Konkláva je u zamčení při volbě papeže. Aha. Takže chromatická konkláva v Critical Role bylo 5 chromatických draků, který se uzamkli, kde to bylo, ve Whitestoneu, a začali nám volit papeže. A tady dobrodruzi je v tom kurva vyrušili. A to je taková důležitá věc, že prostě musí zničit svět. Kecáci, určitě si umyslně zakázali klip. Ne, fakt ne. Už Tomáš Tebové si... Dva dny zpátky no. Na Discordu fakt stěžoval, že nám to nějak nefachá. A nám se to tady taky nepovedlo otevřít. Dívejte se, co jde tady kondom. Takže. Jdeme dál. Nebylo to totiž tak na tom severu, v těch legendách, že tam spolupracovali, aby to tam všechno zničili, tak tam to bylo prej doopravdy. Ono to teda nebylo doopravdy, protože to je D&Dčko. Hezky, Matyáši, jako posunuješ vidíš, se. Ale mají to vymyšlený tak, že kdyby to bylo doopravdy, tak to bylo tak. Ty píču. To bylo zase akorát prostě červenodračí poměřování si jako penisů. Aha. Že jeden drak tam prostě zničil nějaký území a druhý si řekl, že zničí větší. To je a super. A ve výsledku tam byly 4 draci, kteří se jako střídali a normálně ničili všechno. To je, vole. Ale super. To a všichni ty jako píčo, oni spolupracují, jsme všichni v prdeli a oni tam jenom, ty vole, tamhle tu hlásku vzal, tak tamhle pevnost ještě také i sundám, strašný, vole. Kámo, to je tak strašně dobrý nápad. Že je to fakt hrozně dobrý. Jakoby, ale totiž je to strašně jako, ten reveal, představ si reveal. Jejich mentalita, z ní postavíš takový věci. No ale ten reveal je skvělý pro ty dobrodruhy, protože jo, přesně jak ty říkáš, ty vole, máme tady 4 draky, tak co s nimi uděláme, oni spolupracují, musíme najít kam jako je to fakt jenom vlastně, že ok, když Pepa šel tamhle, vole, tak já jdu tamhle. Ježiš, to je skvělý, to jsme fakt strašně. Bomba nápad. Takže a je to vlastně, oni jsou velmi teritoriální, takže možná to bylo tím, že si tím ničením lezli navzájem taky do zelí, což je poměrně dost důležitý. Oni každý mají svoje nějaký velký teritorium, který spravujou. A proto, když se naserou, tak musí fakt chytnout totální amok, aby to tam začal ničit nějak nesystematicky, protože to považují za svoje. Proto taky lezou do těch vysokých hor, nezahrabou se pod zem někam do lávy, ale radši vylezou do mrazivých hor, který nenávidějí, aby se tam cítili jako na trůně světa prostě. Jo, takhle. Jo, přesně tak. Je docela zajímavý, že draci hibernujou. Všichni, každý jinak trošku. Zelení draci třeba hibernujou klidně jakože 30 let. Což je nejvíc ze všech draků. Fakt? Jo, a červený draci hibernují kolem 10 let přibližně. A což je mimochodem koncept, který se mi úplně brutálně líbí, protože představ si, že drak si najde horu, na kterou může nahoru líst a cítit se tam jako, že je hrozně hustý, ale je provrtaná prostě skyněma. A je to sopečná hora, která akorát ještě nevybouchla, že jo, třeba úplně perfektní místo, zaleze si dovnitř, dá si tam prostě 10-15 let jako šlofíka, pak se vzbudí a zjistí, že ta hora je celá provrtaná nějakýma fucking trpaslíkama, že všude kolem té hory jsou nějaký trpasličí sídla, že mu vyká celý les, ve kterém předtím lovil jako potro, že je tam všechno jinak. A že probudit se o týden později, takže se mu prokopou až do jeho lejru, jakože najednou všechno je prostě úplně jinak, vole. A představ si ještě líp, že přijdeš do nějaký jako hornický prostě vesnice, která je někde v horách, dejme tomu právě na severu, kde ty červený draci spíš jsou, okay. A že se tam najednou probudí po 10 letech červený drak, třeba nějaká osada, která je tam celkem jakoby nově, poslední 4 roky. Hornická, jo, možná třeba, ta osada probudí. Třeba, no, klidně, třeba něco jako, já nevím, Phandalin. Což je 4 roky stará hornická osada, že jo? Chtěl zeptat, no, jestli ten černý drak spí, nebo ne, jako věděl. No takhle, jako kdyby víte o zeleném, ještě nevíte o tom bílém, který je tam samozřejmě, ale taky, jasně, že jo? A jakoby. Ty když se, ty jsou oba jakoby zlí, a můžeš napsat když černo? Se o sobě jakoby dozví navzájem, tak to by asi jakoby byl docela průsob. Okay.
Alžběto, díváš se na nás? Jenom, že takhle jako, když už tady takhle... Proč? Potřebuju černou barvu, došlo nám. Jo, takhle. Improvizuju. Okej. Okay. Já to tak, jak bych to dělat neměl. Vy jste se toho i pan nějak nadýchali. Proč? Už zase děláme něco špatně? Prostě si jenom bavíme. Jo, no. Prostě máme rádi srandičky. Přesně tak. Přesně. Ono to není doopravdy unsub, unfollow, unlive. Tak no, do toho. Klipy jdou, mám se to brát osobně? Jo, fakt, jedlého klipy jdou a naše, a ostatních ne. Tak musíme říct, jak to dělá. Hej, fakt že jo. What the shit? Jedle. Jak to děláš? Musíme zjistit, jak to dělá, já mám nápad. Jedle, jak to dělá? toho draka máte na... Jo, Sintrender, pozor, poslouchej, jo, to je důležitý. Poslouchám. Toho draka máte načnutého dobře. Je vidět, že je fouklej airbrushem. Než ale budete pokračovat ve stínování, podle toho, co jsem zatím slyšel, tak je dobré do barev na glaze přidat drobátko laku, buď saténovej nebo gloss, lesklý, případně matný, když chcete, aby se to více blendovalo, prolínalo v závorkách. Ještě jak nám tam dává ty vysvětlivky. Jo, hezký, málo ostré přechody. Gloss, v závorce lesklý lak, funguje pak tak, že přechody jsou ostré. Mm-hmm. Okay. Já jsem se soustředil na to, aby to znělo dobře, tak jsem vůbec nevnímal, co čtu a dával to smysl? Jo. Má prostě speciální... Ahoj, já čau! Co? Jo, má speciální abilitu, jak to udělat vlastně jakoby líp profi, to, co jsem já udělal vlastně trapácky, jenom tím vošem, a vošem se to samozřejmě nemá dělat, jenom jsem to potřeboval dělat rychle, to je jediné, co jsem měl po ruce. A řekl, jakoby, jak se to dá dělat, aby si zlepšil ty barvy, jako, teda, aby si je sjednotil a pak, že jako, aby si je odlišil. Jestli nemáte černou barvu, tak u kombinace černá-červená se dá nahradit tmavě hnědou. A to je dobrý nápad, člověče, kámo. Tak to bych si třeba vůbec nelajznul, protože vím, že odstín by neseděl. A ne, jako, ne, ne, do, ne, asi bych si nevěřil, tmavě, že to dokážu vyvážit ten odstín. Červený drak na Klondajku. Schválně si tohle funguje. Johnny Rabruv klip, jo? Schválně, testneme, podíváme se, okay. jestli to se klipuje. Škoda, že to není vidět. A jde to, tak what the shit? No hele, ty bys měl... Třeba najednou jdou všechny. Ty bys měl být rád, že ten tvůj nejde, že jo? To je pravda. Takže bys neměl vůbec nic řešit, držet hubu a jít dál. Laco, pak ukaž Matemu svůj Discord, myslím, že úspěšně sbírá klipy, cože? Ukaž Matemu svůj Discord? Proč? Cože? Co? Já to nechápu. Ok, ne. No vidí. To se občas stává. V klidu. Tak klidu. Pojďme dál. Jdeme se podívat na to, jak můžete drakovi natrhnout prdel. Mm-hmm. Můžeš ještě zeptat? No, můžeš. Víš, on je totiž vždycky rozdíl. O těch draků je to většinou tak plus minus stejně, že? Ale asi lidi, co to neví vůbec, protože jsou tady nějaký jakože trošku nováčci, tak je kurevsky velký rozdíl mezi věkovými hranicemi těch draků, že? Že prostě jo, to je pravda. Malej dráček, ten vylezl tej z vajíčka. Mimochodem, myslím, že ho tady taky mám. To jsme ho možná měli drašnout taky, jsem pěkný debil, jsem měl najednou. Mm. Ale mám tady takovýhle malinkýho roztomilýho úplně jako jemnoukýho. Cool. Tak to je nějakých pár let až desítek let, ne, jestli se nepletu. Pak jsou stovky let, je ten Young, mm-hmm. a takhle, mm-hmm. že to jako hrozně stoupá exponenciálně. Jo, a Ancient potom je nějakých, jako, že Ancient se dožije třeba tisíce let. No. A já si teď najdu. Tak co dáme, který ho dáme? Edalta? Enchanta? Dáme Enchanta, protože ten je nejsilnější, nejvíce tam prodají ty všechny. Nebo dáme... Nemohl by si dát prosím tě Young, protože tenhle je Young. A potom dáme Ancient, jakože ukážeme jakoby high-endovou verzi potom na konci. Jo, nevíc, o čemu kecat, jestli to nevadí určitě. A já to stihnu nějak aspoň trošku domalovat, jak by si představoval. Jasně, že jo. Okay. Tak jo, takže tady máme staty mladýho červenýho draka. Je to fakt velký rozdíl. Třeba abyste měli nějakou představu, tak Ancient má ACčko má CRko, Challenge Rating, 23. To je strašný. Young Red Dragon má 10, Mláďátko má 4 jenom. Jo? Ty jsi říkal, že zelený má 8, brutálně. Takže pořád má o 2 víc. Young zelený si říkal, že má 8, ten starter setu.
Říkal jsi to dneska. Jo? Mm-hmm. Jo, a Red Dragon má Young 10. Jo, to tak vychází. To tak vychází. To je docela hodně. Je to docela dost, no. Ale oni jsou fakt jako z dálky nejlepší. Okay. A oni ty zelený jsou takový, jako nejsou. Mám pocit, že jsou jedni z těch méně hustých, ty zelený. Já mám nejradši modrý. Nevím proč. Asi tím vizuálem jenom. Já černý asi. Okay. Přijdu nejvíc jako cool. Metal prostě. Jasně. Takže tady se můžeme podívat na Young Red Dragona. Já si to tady jenom tady takhle. Jo, já už jsem vám to tam hodil. Počkej, co? Jak to? No, předbíháš sám sebe v budoucnosti. Víš proč? D&D 5e. Já jsem napsal na klávesnici 5 a mám na ní nabindovaný monitor. Cool, dobře, jasně, scéna. Hej, měli bysme mít, jasně, Tomáš, máš dobrý nápad, měli bysme mít příkaz, scéna, normálně v chatu. Já si dokonce myslím, že jsem měl mít emote. Jo, to bysme měli. To je pravda. Jak jsme tak strašně profesionální, tak... No jasně. Myslím, že by se to hodilo. Hele, já to udělám, omluvte mě, já to tady trošku takhle nešikovně posunu a zvětším. Ale existuje to je věc, pro náš... ne, u krotitelů by to bylo asi nebezpečný. A třeba zrovna u tohohle by to bylo jako pohoda. Ale já jsem právě koukal, že v korporaci, že se to dá udělat. Je to teda strašný voser, já s tím budu experimentovat, jenom že mě to zajímá. No. Ale normálně, že za ty expy, za ty body, tak můžeš udělat, že lidi třeba za 10 000 expů, tak si koupí to, že ti přepnou tu screenu jako na tebe s tou hrou. Jenom tohle, protože ty víš, že často děláš chybu. Takže prostě jo, chat ti pomůže. Takže že někdo expů vysype, spotřebuje že ti svoje tu expy. Jo, ale sáhne ti prostě do OBSka. Ale by napravil tvoji chybu. Jo, a prej to fakt lidi dělají. Okay. A to jsem jenom někde tak YouTube jako našel. Jenom to chci vyzkoušet. Sintarader. Okay. Tahle část práce, blendování, glaze a shading je děsně náročná na schnutí, žere to čas. Jo. Jestli máte někde nějaký obyč fan, doporučuji ho využít, my tady nemáme už. Ne, dobrý jsou dobrý. Já třeba nedělám fan, protože fanem se bojím, protože on je moc silnej, Sintarandere, ale vím, že existují takový ty jsou úplně skvělý, mimochodem, doporučuji na miniatury, ale nemám je. Takový to, co si berou většinou fifinky, když jdou na léto k moři. Takový ten vlastně... Pipinky? Jako otočnej takový ten větráček. Takový ten pf, jenom když jsi prostě třeba v autobuse, nebo v autobuse ne, takže třeba venku na pláži a je ti trošku vedro, tak to jenom tak jako dělá jemný vánek. A to je úplně na snutí nejlepší. Cool, okay. Jo, to je pravda. No, takový ten jako na baterky, úplně jako vlastně... A děkujeme Bubliku za druhý měsíc a Bali za druhý měsíc. Díky. Děkujeme, jsme rádi, že vás tady tímhle tím jakoby udržujem u sebu zrovna. Zrovna tímhle. Vějíš, myslíš? To je nějaký inside joke váš? Sleny, vějíš? Jo, takhle. To byla genuine chyba. Co byla chyba? Že to vypadá jako, že to napsala jako, že žvatla a jenom se přepsala. Aha. Dneska mi došel nový silikon na formě pro kostky a jmenuje se Dragon Skin. Skoro jako kdyby jsme řešili s Arisu nějaký kostky přímo pro krotitele draků, to jo. Úplně náhoda prostě, neuvěřitelný. Ha, já jsem hardcore, píše Sintarander. Používám 1200 wattovej silný fan. Okay. Cool. To ne. Cool. Teď jsem se zasek, jestli jsou to vaty nebo ne, protože to jsem unavený. Jasně, pojď. Já vůbec, ale já jsem v takovém tom úplně, já to mám docela rád, čte. Já jsem spal na dnešek 3 hodiny. A už jsem v takovém tom, že jedeš úplně skvěle, že tě, jo, a ti perfektně. Jo. A pak jenom víš, že to je jako to padne. A 10 minuty nám to udělá. Myslím, že v tu chvíli asi končíme, jo. Ale... Já taky docela rád, ale nevím, jestli úplně na streamu. Jakože... Jasně. Že začnu pak dělat blbý vtipy a takový... Aha, dobře, tak já už držím. Ano, tohle, doteď to nebyly blbý vtipy, přesně tak čet. Ano. Dneska pokračujeme na korporaci. Ty vole, mohli bychom ještě dát, jakože dát prostě tired stream a dát ty Streets of Rogue. Jestli chceš, tak klidně. Nemusím do dvou, ale do dvou musím, pak už musím jít do prdele, tam jsem slíbil ženě. Ale klidně jo. Tak uvidíme, domluvíme se. Matej říkal nějakou cool hru, kterou hrál, tak můžeme zkusit. Jo, je to prdel. Tomu říkám rybí oko. Čemu říkáš rybí oko? Nevím, tobě. Kámo! Tak to už Matej až 3 hodiny přetahuje. Co přetahuju? Já vás vůbec nechápu. No vidíš, bys jít spát. Měl bych jít spát. No, pojďme dál, mě to teda zajímá. Teď jsem si zase tady mám dělat ding. To ti vody. A to není vidět, to ti ještě to je. Tady mám takhle jako super vodu, kterou jsem si zatím se nikdy nedotkl. Ale já nevím, kde mám normální vodu. Tamhle. Tak na to ne, tohle je, to je moje, tamta. Tohle je tvoje napětí. No tak už není. Ono to nevadí, kdybych tohle zrovna vypl, ale nebudu to dělat, že to jo? Okay, dobře. Tak.
K tomu, když jsem tak unavená, že prostě pluju a všechno vidím v tunelu. Jo, rybí oko, jakože ten stav, to je docela cool, okej. Okay. Tomu se říká rybí oko? Ne, Segra tomu říká rybí oko. Mm-hmm. Zdravím Matyášovu Segru. Já bych chtěl vidět, jak se maluje drak a... Jo, jasně, jo. Takhle, já myslel, já už chtěl zandat něco jako, že vole, tak to děláme celý díl a neuvědomil jsem si vůbec, co tím myslíš. Prostě to máš, co kurva po něm chceš, teď tě prostě dal kameru na sebe, chceš být středem pozornosti, tak ať tě prostě nechá. Tak já dělám už jenom detaily, teď tak vlastně ukáž na kameru. Víc vylezou, díky, tak. Takže dělám třeba, teď dělám zoubečky, jo. Dobrý nápad to máš. Trošku už jsem unavený a nejde mi to, ale to navadí. Nejde mi to. Bílý. Dám to blbě. No, jako normální. To vidět, já jsem trošku stresovaný. Dejte asi klidně kousek blíž, ať se to zafokusuje přímo na těch zubech. Těžký to vůbec jako dát ještě. Tak, a tady ty zuby jsou jednodušší. Je to vidět? Jo, to je dobrý. To je dobrý. Je to vidět a vypadá to dost dobře. No, jasně. Co oči? Teď když airbrushuješ, tak nemůžeš dělat ten svůj triček. Jaký? S tím, že nemáleš ty oči a pak nemůžu, chudáš ten tam. Kuděčete, to jste dobrý, to mi nenapadlo. To jste mě úplně, kdo to je, kdo to je, jestli nějak... Já? Jo ty, aha, ty vole, já myslím, že to... No vůbec, já myslím, že to čteš, protože to bylo takovým tím, co říká Sintarandir, když čteš. Tak jsem si myslel, že to čteš. Ne. A vůbec nevím, co budu dělat. Budeš to muset udělat správně. Asi jo. Asi a je to kvůli směře, jo. Charidža. Zbytkem bílé barvy pak projeď to žluté břicho, jemný dry brush, hran, šupin. To zní cool, to zní cool. Jo, jasně. Jo, to je vlastně... To je drak, co dodržuje zubní hygienu asi. Hele, ono, kdyby si každý den protáhla plamen mezi zubama, tak myslím, že ti zůstane bílý. On se to zatáhne. Černý vošík jenom. No a oči jakou barvu, to je dobrá otázka. Já nevím, můžeš mi ukázat ten obrázek, já vůbec nevím, já bych dal prostě žlutou. Určitě. Oranžovou a žlutou dovnitř, obrázek. Prostě bych dal úplně... Tady vidíme tenhle obrázek. To je Alexstrasza? To je, ne, to je normální červený drak s těma githama. A pak je tady ještě oranžovou a ten druhý obrázek. Vidím, ten si můžeš podívat tady, tady to, ono to není vidět tady. A to ještě přitáhnu Tady není vidět, hele, tady se můžeš asi podívat. No, je to asi přibližně ta barva. Jakože... Chceš to udělat jakože hoří. Oranžová a žlutá zanikne, no. A já totiž tak chci udělat i trochu pusu. Na zuby nedávejte černý voš, dejte tam tmavě červený glaze, to zní dobře. No nebo glaze zní jakoby líp na ty zuby než voš, no. To, je, to má pravdu, Sintarandir. No, tak jako tak, se můžeme zatím, než to tady čela, co vymyslí, podívat konečně na ty staty. Jo, pojď. Na který se tady těším už. Já vím, promiň. Ono u toho draka to zase tak jako objevný není, protože ten drak je prostě jakoby drak a vlastně není tam nic novýho, co byste nečekali. Všechno jsou to věci, které dávají perfektní smysl. Tady u toho Young Red Dragona máme ještě o pár věcí míň než u těch větších. Až vlastně adult a potom ancient dosahujou všech schopností, které mají. Jediný rozdíl mezi adultem a ancientem je, že ancient má ty vlastnosti silnější, dává větší damage a takhle, ale už adult vlastně dosáhne na všechny vlastnosti, které má ten ancient. Ten young ještě ne, tam mu ještě některé věci chybí. První věc, na kterou se díváme, když chceme hrát za nějaký monstrum. Inteligence. Perfektní. Inteligence v tomto případě 14 plus 2 nezní úplně tak, jak bychom čekali u toho draka. Tam bychom asi čekali nějakou vyšší inteligenci, ale je to průměrná inteligence u draků a průměrná inteligence u jakýchkoliv humanoidů je 10 plus 0. Jasně, to znamená, musíte to brát jako spíš takovejhle rozdíl, než to, že máte, všichni hráči mají prostě 11 a 12, tak jsou chytřejší než tenhle ten drak. Nejsou, protože ty draci taky můžete hrát jako lehce chytřejší. Mm-hmm. Tohle je opravdu jakoby průměr. Můžete si vlastně jako přenastavit malinko. Můžete hrát blbýho draka, který je jenom tak chytrý jako průměrný člověk. Třeba. Jasně. Což by se taky hrálo asi poměrně jednoduše, řekl bych. Může drak být zároveň upír? Nevím, jestli přímo upír, ale vím, že existují nemrtví draci. Nemrtví, jo. Drakolich. Drakolich. Přímo v D&Dčku, pátý edice je v Monster Manuálu.
Nemrtvý může být, opět odkazuji na březen a dál, samozřejmě třetí kampaň. Jo, spíš bych to viděl na leče než na upíra. Jo, přesně tak. Jo, jasně, takže on bude mít formu draka, chápu. Přiletěl za... Já teda nevím, jak ten glaze úplně funguje. Za Sakarem, že jo. Za Sakarem, myslím, že Sakar, že si vyrozumí... Ten drak přiletěl za tím Sakarem. Jo, to je pravda vlastně, na to jsem zapomněl úplně. Já tak to stejně nevím, takže to nevadí, ale... Já teda nevím, jak ten glaze úplně funguje, ale nešlo by třeba ty oči udělat bílý a přesto nějaký glaze třeba oranžový, asi bylo blbosti, ale možná by to nějak dává smysl. Jo, to zní logicky. Vidíš, dobrý nápad dokonce, hustý. Drakostěj v knížkách od Dristovy. Drakostě, jo, to bude asi ten drakolič, že? Leny, děkujeme za předplatný, jo, druhý měsíc, tak jsem prodloužil seba, doufám, že v neděli nebude poslední díl kampaně. Hej, nebude, to mi taky, nebude, nebude, nebude. To já třeba taky, ale já už tam, já tam dám zase zpátky naše ksichty. A my taky, no. My tak, já taky, jakoby, budu se snažit, ale není to úplně v mých rukou v tuhletu chvíli, jakoby, mám mantinely, ze který úplně nemůžu jít a vlastně mezi těma mantinelama hrajou oni, takže to bude spíš na nich. Ano, ale tahle technika hodně pokročila a dá se tím vše rychle podělat, když painter nemá skill. Ty vole, to byla docela hozená rukavice od Cintarandira, okay. Toto. Ty vole, ale náš painter má skill, přesně, řekni jim to. Jo, Cintarandr přešel a začal flamit, vole. A teď teda děláš... Ty oči, jak to vypadá? Jak to teda děláš? No, udělal jsem oranžový, pak to teď dělám jenom žlutý zatím. Jo, okay. Já se s tím nebudu srát na rozdíl od ostatních, protože pospícháme, takže pak to zase asi přejedu vošem, protože nemám glaze, aby to bylo v pohodě. Přemýšlím, že udělám ještě bílou a bílou ještě trošičku smíchám se žlutou a vlastně právě udělám jenom tady ty okraje. Jakože vlastně, když máš vypouklý, tak světlo je na tom kraji, takže udělám jenom tady takové jako dvě malé tečky, což by mohlo vypadat dobře. Dobrá. Tím myslím, že to je v pohodě, pak udělám jenom rychlý, zkusím rychlý a neposrat ty obrysy těch šupin tady dole jenom. A myslím, že pro dnešek vlastně, jako asi bych to pak s tím ještě hrál, ale ten pro dnešek je to jako dobrý. Ještě, že tomu udělá hodně. No. Ale já to asi nechci dělat drybrushem, se přiznám, protože drybrush by to zaprasil, jak jsem se s tím sral. A tady bych to možná asi chtěl udělat jako doopravdy, kontrolovaně štětcem. Víš, že nebudu dělat, že nevezmu prostě tady tu prasárnu, jak jsem vám ukázal předtím, když jsem říkal, že je rychlá to, a dělat takhle, proti směru. Ale spíš si vezmu normální štětec a opravdu budu bílou, jenom si ji trošku dám pryč, ale kontrolovaně budu nanášet, že na tím budu mít prostě větší kontrolu, kam to dávám. Že to nebude jenom ten velký štětec, který budu mít doufat, že to jako nějak zvládne. Dobře. A potřebujeme si napsat, že potřebujeme černou. Jo, Alžběto, Alžběto, ozvi se, já myslím, že už ne. Alžběto, pomoct. Jo, potřebujeme bílou barvu. Pomoct. Jakoby mohli bychom vytáhnout kdokoliv z nás telefon, napsat to do toho trela sami, ale. Vidíš, to je pravda. Ale máme Alžbětu, máme Alžbětu, takže. ještě tady byla otázka, kdy plánujeme začátek třetí kampaně. To je těžký, protože sorry, je, ale no, jakoby, jako jak že... mám tady v tom... My si bavíme o březnu. Březen je náš momentální plán, ale nemáme to o co opřít vůbec, no. Takže... Když to půjde. A vycházíme prakticky z toho, že si říkáme, že možná do té doby by šlo dohrát tu Bobovou hobití školku. Jo, jo, to tak vychází, si myslím. Zatím my jsme plánovali jakože únor, konec února, začátek března, že bychom dohráli Bobovou hobití školku. Jak to tak vidím, tak se to možná ještě kousíček protáhne a vlastně ztrácím tím, co se teď děje, tak ztrácím trošku takovej ten drive v té kampani, jakože musím přeskakovat věci a jít jakoby... co nejhutnější kampaň, která má být krátká, a říkám si, že fuck it, jako když to budeme hrát do konce března, tak se asi stejně nic neposere, protože prostě jakoby, no. Takže ano, akorát je to ve hvězdách, přesně tak. On vlastně toho drakostěje stvořil Žadlaxl v prvních žoldácích, fuck it, já potřebuji ty knížky, já si to chci přečíst, teda no. Jako už jsem dlouho nebyl schopen dočíst žádnou knížku celou, ale to bych snad to jde, to jde, pojde, to jako jsem zvládnul, jo. Ok, i ty? Mm-hmm. Co to znamená? Dej, ty jsi spisovatel, vole, ne? Ty to jo, když jako... jsem četl, když neštu. Ok. Myslím, jsem četl hodně. Já vím, že když mi bylo fakt... Jsem na večce jsem musel číst, nekecám, no ale teda nějaké jsem musel číst 3 knihy týdně. To byl samozřejmě.
No, já jsem to měl, ne takhle brutálně, ale podobně, já jsem dělal literární gimpl, že? Takže jo. Střední jsem četl. A já jako žena, prostě na začátku střední, já jsem četl Shakespearea, jenom protože jsem se přišel cool, že čtu Shakespearea, tak jsem ho přečet skoro celýho, jakože, a teď vůbec nemám na to, jakože nemám na to fokus vůbec. Jo. Jakože, když už po celém dní si sednu a otevřu se knížku, tak mě to třeba baví chvíli, ale pak už se nedonutím ji otevřít znova. Jakože vždycky jenom to nadšení z toho novýho a tím jako to nějak prostě mám. A doby, co píše, tak už nečte, jo, přesně. Jo, a to fakt pravda. Já myslel, že příště už bude finále, no, dost možná. Hele, házejte nápady na něco, co můžeme hrát, až v neděli zabiju všechny, prosím vás, jo, to budeme potřebovat. Já čtu čtyři knihy zároveň. Já taky, já to mám přesně tak, jakože já mám 4-5 knížek, které mám rozečtený a nic moc nedočtu a jenom mě něco přestane bavit a rozečtu něco jiného. A tak to jako střídám a prostě je to hrozný chaos, no, jasně, jasně. Překvapivě. Takže. Jasně. Young Red Dragon, víme, že má nadprůměrnou inteligenci, má brutální charizmu, mimochodem, 19+4, wow, je totální bard, no jasně, že jo, škoda, že to vlastně moc jako kdyby nepotřebuje, je pravda, že do určitý míry oni kudáka. Si... To je super, že to umíš, skoro, že tak hovno. No, protože tak on radši každýho zabije, než aby ho přemlouval, že jo, vlastně, takže vlastně charizma mu není moc nějak extra na něco, je ale nicméně pravda, že... zvlášť čím jsou jako kdyby starší, tak některý z nich můžou mít otroky, můžou mít služebníky, využívají takový ty dračí kulty, který pro ně chtějí pod příslibem nějaký jako extra moci pracovat a vnosit jim informace a oběti a mladý draky, mladý pany, aby si je mohli sežrat a takovýhle věci. A takže asi to do určitý míry využijou, jenom mě to překvapuje v určitý inteligenci. Na druhou stranu je pravda, že jsou to spíš vlastně asi ty metalický draci, který bývají chytrý, a že když si srovnám červenýho a zlatýho draka, tak určitě je to ten zlatý, který je jako ten chytrej a ten červený, který je ne tak chytrej a rageuje prostě. Jo, on to fakeuje, fake it till you make it, prostě je červený. Jo, přesně. Síla samozřejmě +6, dexterita +0 a tam je ještě jeden zajímavý detail ve strategiích, ke kterému se dostanu. To vlastně asi můžu říct hned teď, to není asi nic zase tak záludního, co bychom potřebovali potom rozebírat v návaznosti na ty konkrétní útoky. A to je to, že ty si právě předtím říkal, že problém, největší problém je, když máš draka venku, protože ti může kdykoliv uletět. Jo, ty jsi říkal, že červený tak není. U toho červeného je to trošku jinak, protože... oni jsou, za prvý, jsou daleko obratnější na nohou, než ve vzduchu. Fakt? Protože jsou obrovský. To znamená, ve vzduchu se jim blbě jako kdyby manipuluje. Ale na zemi, tím, že mají silné nohy, které jsou vlastně v poměru vůči tomu velkému tělu, tak jejich jako kdyby skoky a rychlost na zemi, můžeme se podívat, jakou mají vlastně rychlost. Tam to bude asi samozřejmě, budou lítat jako rychlejc než chodit, ale jo, flight 80, 40 feetů, normálně climb 40 feetů. Ale podle jako kdyby lorově, oni jsou daleko obratnější na nohou než ve vzduchu. Navíc jsou velký, takže se do nich dobře trefuje. Opět jenom lorová věc a ne pravidlová. Mm-hmm. Ale stejně, jakože když potřebuješ tohoto draka ulovit, tak ho potřebuješ vyhnat ven někam do otevřeného prostoru. Z více důvodů, tohle je jeden z nich. Okay. Ve vzduchu on se ti nevyhne tolik. Když za ním vlezeš někam do jeskyni, kde to zná, tak on se tě tam prostě doběhne, rozdělí vás, pochytá. Hustý, takže to je fakt jako spíš podzemní jako creature. A takže je to spíš vlastně podzemní creature, která žije uvnitř nějaký jako hory. Akorát si vyleze občas nahoru podívat se, čemu všemu jako panuje, a pak se zase zaleze dolů někde, kde má nějakou jako lávu schovanou nebo něco na ten způsob. Podíváme-li se dál na nějaký konkrétnější věci, vidíme, že má vysoký bonusy na perception a na stealth, což dělá velký problém, pokud se mu chcete vloupat do jeho doupěte, protože +8 perception je prostě jakoby velká brutalita i pro dobrý rogue. Mm-hmm. Language Spawn, Common a Draconic, klasika, Dark Vision 120, Passive Perception 18. Samozřejmě, že Damage Immunity is Fire, a to mimochodem mají všichni draci, vzhledem k tomu elementu, který dejchají, mají vždycky logicky imunitu. Naprosto vždycky. Vadilo by jim trošku bříšku, že jo? Vlastně asi jako docela, no to je pravda.
No a podíváme-li se teda na konkrétní věci, tak vidíme, že oni mají ty dvě základní věci, které mají vlastně všechny velký monstra, stejně tak behyr jako draci, stejně tak prostě spousta dalších, a to je jako první multiatak. A mladý dragon má tři ataky, jeden bite, okay, a dvakrát claw, jo, to myslím, má, myslím, ten behyr taky. Tail nemá, ne. A Vink nemá. Vink nemá, to možná si myslím, že ty starší to... Čau, mimochodem, Batmane, nazdar, čau, vítej mezi náma. Nevím, jestli my tady teď zrovna rozebíráme, jak fungují jako staty, jak se dá hrát za draky, anebo proti drakům v D&Dčku. Ty vole, já už fakt nemám. Pojď, dáš to. Už to začínám nedávat právě. Jo. A do toho, Batmane, totiž tady děláme tuhle věc. A tam zrovna nic není, ale wow, já to okay. Nebo já to pak, mi se to taky nelíbí, ale už to dojedu. A sjedu to zase zpátky tím vošem, a to bude dobrý. Ale měl jsem to dělat míň a měl jsem si to změnit tu bílou s tou oranžovou. Ale neboj, až to si jdu s tím vošem, tak ono zase zmizí. Cool, ok. Jo, až hnouji mnozdry většinu času, to je pravda. Oni vlastně mají uvnitř oheň, který nedokážou zastavit. Takže když je úplná tma, tak vidíš plát oheň z jejich nozder. Takže nemůžou steltovat se úplně. Úplně dobře, ne, no, přesně tak. Takže, mluvili jsme o tom multiataku, jeden byte, dvakrát klo. Takhle myslím, že to má dokonce i ten behir úplně stejně. 2d10 plus 6 za byte, 2d6 plus 6 za klo, dohromady dává fakt jako velký ranec. Když si to vezmu, jo, plus 1d6 damage u toho bajtu ohnivýho. Když si to, tady nejsou napsané ty průměry, já to teď nechci počítat, je to prostě strašný kotel. A pak je tady ten Fire Breath. Tady můžeme připomenout, jak funguje Recharge. Recharge tady mají značené jako Recharge 5 a 6, což znamená... Co dost? Tak to je takový ten standard, myslím, ne? Což znamená, že na začátku každého kola vy si jako DM, když hrajete za toho draka, hodíte šestistěnou kostkou a pokud vám padne 5 nebo 6, tak... oni to kolo můžou ten dech použít. No poprvé to nemusíš házet, jenom když už to použijou, tak každý další kolo se to znova hází. Když to v tom dalším kole rechargne, ale nepoužije, tak to potom zase může příští kolo použít zadarmo. Je to vlastně vždycky, když to použije a chcete to použít kdykoliv potom, tak to musíte rechargeovat. A to právě uděláte tímhletím způsobem, což znamená, že... vlastně je určitý procento, že se mu to nevrátí a že se bude muset spolehnout na svoje zuby a na svoje drápy, což je určitý způsob, jak, jak kompenzovat to, že to dává brutální kotel, že to také jako fireball, akorát že koun, protože to dává jednak hrozný kotel, ale navíc, když se dobře napozicuje, tak do toho chytne klidně celou skupinu, jo, já se podívám ještě. To je AOEčko prostě. Jo, přesně tak, tady je třeba ten koun 30-feetovej, a 17, DC 17 Dexterity Saving Throw, což je poměrně dost, to je číslo, který si musíte hodit na 20-stěnný kostce plus bonus samozřejmě, abyste se takzvaně ubránili, což stejně znamená, že dostanete jenom v uvozovkách, jenom polovinu zranění, který v tomhletom případě dělá 16d6 v průměru 56 fire damage, a to je prosím Young Red Dragon. Jo, takže to je mladý dráček a dávat takovýhle neuvěřitelný jako komba. Mm-hmm. Ale to je vlastně poměrně jednoduchý. Já teď v rychlosti najdu toho Ancienta tentokrát, protože ten adult, ten, který je o stupínek vejš, tak je taky cool, ale má všechny stejné vlastnosti, jako má ten Ancient, a ten Ancient přece má všechno silnější, takže chci vidět ten velký číslo, samozřejmě, že jo. Takže Ancient Red Dragon. A ty nám mezi tím řekni, jak pokračuješ. Tady bylo ještě z jednou věcí. A dělám jenom dech. Ještě tady nějaké pomalinké. Jo, takhle. Takže dopustíš, že asi hádám, jakože to má asi něco jako... Aby tam nebyla ta červená, aby tam bylo něco trošku jako jinýho. Jsem dal takhle jenom, nic moc. Ale to. A tohle to teď vypadá skoro, jak kdyby to podle mě byl pocukrovaný, takový, jak máš takový ty polevy. Tak já teď tam dám zase ten voša, snad se to sjede tím, protože to se mi nelíbí. To se občas stává a vždycky nejhorším by se to prostě zase znova airbrushla, jenom tady ta část, ale to půjde, nebojte se, bude v pohodě. A sjedu
Tak a... Teď teda máme teda toho Ancienta. Mm-hmm. A co tady vidíme... Kolik má HPček třeba Ancient? To mě zajímá. 546. Cool, to je věc, kterou... Jakože on má challenge rating 24. To je finální boss kampaně pro charaktery, které jsou vylevlovaný na maximum. Jasně, jasně, jasně. Jakože to je fakt jako velký průser. Děkuji. Sorry, počkej, cože? Jednotka ubraných životů, jeden ranec, 10 ranců, jeden kotel. Jo, true. Nenapadlo někoho zajmout červeného draka a používat ho jako topení? Mě napadlo zajmout červeného draka a používat jako... Jako sebevraždu. Ne, jako když se chceš zabít, jo? To je ale... nejlepší, když se chceš zabít, tak ochočit si na to červeného draka. Jo. Protože a oni se dají, na tohle konkrétně, se dají hrozně jednoduše ochočit. Vlastně téměř okamžitě tě fakt poslechnou na slovo. Jakože to je fakt easy. Jo. Ale jenom v tomhle tom konkrétním. To je takový zvláštní. Nikdo vlastně neví proč. Se se ani nikde nedočet, jestli to někdo dokáže vysvětlit. Tenhle ten zvláštní. Ani na Wikipedii to není. Ne, nikde prostě. No, teď už to tady líp, jsem to smáznul, vidíš? Já jsem tady do žluta. Ukaž. Zachránil jsem ten bož tím, že teď to je najednou, jako není to bílý. Tady vidíš bílý, hnusný. Tady a už to vlastně není vidět. A až to zaschne, nebude to tak lesklý, tak ne, to bude... Ne, přesně, a bude to víc jenom, jako, že to opravdu highlight. Jasný. No, takže Ancient Dragon má teda, jak jsme si řekli, 5 kodlů životů a 4 rance. A samozřejmě věci jako sílu 30 plus 10, že jo. A charisma, jo, konstituci 29 plus 9. Saving throw na konstituci plus 16, to je jenom prostě, to je ridiculous, jakože to jsou jenom prostě čísla, které nikde jinde v D&Dčku jako nenajdeš, jenom aby sis jako užil, že takhle vysoký ty čísla vůbec můžou být. A co je ta legendary resistance, to projdem, to je hrozně zajímavá věc. A projdeme ještě, já se potom musím skočit pro Monster Manual. Okay, a projdeme ještě layer akce. Jo, skvělý. Projdeme ještě layer akce, které jsou taky super. On vypadá, jako by měl vypíchnutý oči, prej. Říká Khadija. Fakt? Ukáž, počkej. No, protože tam nemá ten černý, to tam ještě dodělám. Jo, jasně, protože nemá zorničky. Jo, všechno bude. Passive Perception 26, přesně. To jsou fakt jako vtip. To je akorát vtip takovej velký jeden. Vidíme, že tady má multi-attack, bite a claw, jak jsme se předtím bavili. Tady tentokrát už má ten tail, na který jste se předtím hrozně ptali. Konečně. Jeho multi-attack má zase 3, ale předtím ještě jako součást multi-attacku používá jednu svoji speciální abilitu, která se jmenuje Frightful Presence. To je právě ta abilita. To je hustý. Kterou dostane už ten adult a pak se ještě jakoby zlepší, pokud se z něj stane ancient a je tady. Každá bytost, kterou ten drak vybere, která je nejdál 120 feetů od draka a ví o něm, si musí hodit záchranný hod na wisdom a přehodit číslo 21. Pokud to nezvládne, je takzvaně vyděšená na jednu minutu, což znamená, že nemůžete se k němu přiblížit a všechny útoky, které na něj dáváte, mají nevýhodu. To se zdá jako, že vlastně to je docela v pohodě. Pokud jste ale někde v jeho lejru, tak se nemáte moc kam vzdálit a jste zaseklí na jednom místě, natlačený někam na stěnu. Mm-hmm. A on se může napozicovat tak, aby vás hnal k sobě a spálil najednou všechny firebreathem. Já jsem se díval na monitor místo do kamery, ty vole. Fakt? Jakože tam jsem se díval na ně a koukal jsem na ten monitor. Co se děje, no, co stává. Takže je to zajímavý. Je to mechanika minimálně, se kterou si jako DM fakt můžete vyhrát, protože víte, že když dáte něco takového bojovat skupině, tak oni jsou všichni level 20. Hmm. Nebo 19 prostě, jo. Tam už vlastně oni umějí věci, jako jsou vyš a takový věci. Ne. To fakt můžete dovolit jít totálně jako big brain na ně. A musím se přiznat, že většinou zničit. Je to tak, že on zničí většinu, oni většinou zničí vás. No. Protože jako že... 7. 10. levelu vejš, ti hráči už umí takový komba, že už umíte nějakou game masterně předvídat je. Že už to jakoby vlastně breaking jako věci, ty spely hlavně, že? A občas musíš přijít jako s věcma, který přijdou a na jeden útok někoho
zničej, vole, jako instane, prostě, že jo. Že jsem měl, že jste se tam furt jako, tak jsme vymyšleli toho kolose, jo, a prostě jakoby, jo, nebyli ještě tak jakoby vysoko, ale že taky jste si říkali, že to bude nebezpečná potvora v tom, že jednoho dokáže vypnout, ale když budete chytře korce koordinovat, tak byste to měli dát, jenom se nesmí dvakrát trefit do toho samého. A že jste to docela dost rychle pochopili, že to se začalo odtahávat přes bitvy a podobné věci. Rotovat, nasi. No protože víme, ne, přece. Jo, já bych chtěl, aby tu sešnu s tím drakem příště dělal někdo jiný a já si mohl zahrát, protože já bych chtěl s ním bojovat. Já bych si chtěl na draka. Totálně. Super, díky moc za odkazy, co házíte do chatu. Mm-hmm. A to je tedy jeden z růstru Alfredových možných patronů. No, to potom by mě zajímalo, jak moc jsou teda jiný ty draci, který jsou v končině. Protože zatím furt ještě mluvíme jenom o těch forgotnovských, že jo? Mm-hmm. No, neřeknu vám to, protože to bude velká součást. Okay, never mind. Takže se budete muset dívat prostě na třetí kampaň, bohužel. Teda bohužel. takže. Já to vůbec neslyšel, jako. Kromě Frightful Presence má samozřejmě ještě Firebread, který se pořád rechargeuje na 5 až 6. Je to 90-feetovej koun, což je větší než ten drak sám. Je to obrovská věc, která dokáže vyplnit jako klidně, asi bych řekl, polovinu celého toho lejru. Jakože vlezete drakovi do lejru a on pustí 90-feetovej koun, tak spálí vesnici venku ještě. Jakože. Jo. A dává 26D6, co je v průměru 91 životů. Okay. Což i na tom 20. levelu je... A 26D6 zní hůř. Jo, to asi jo. 26D6. Jako když máš naházet damage, na který nemáš dost kostek, tak víš, že jako průser. No a pak jsou tady legendární akce. To je super mechanika. Jednak jsou tady legendární rezistence, pak jsou tady legendární akce. To jsou dvě různé věci, které fungují trošičku podobným způsobem. Prdí oheň, se ptá Tomcraft, a já si myslím, že... Skončení určitě. Dobře, skvělý, tak jo. Ano, prdí. Prdí hodě. Legendární rezistence je právě taková ta mechanika, o které jsme už tady párkrát mluvili. Že si ten drak prostě vybere, že nějaký safe, který se mu nepoved, že se mu povede. Jo, to je strašně silný. Mluvili jste... To je základ vlastně tady těch silných potvor. Mluvili jsme o situaci, která se nám stala v domácí... Vole, už je to fakt. Nám stala v domácí hře, kde... Já mám tady ty časy, kdy jsi úplně dom, nejvíc rád. Kdyby byl divák, tak se těším vždycky jako na nějakou 11. a dál, že jsi prostě nejvíc. Povídej. Sever a jich, ale sorry, chadíč je sever, to mě teď jenom tak, že yes, kurva, yes, ty vole. Dobře, okej, okay, už jsem zpátky, ne nic, že se samozřejmě se hraje na mojí straně, jenom jsem ještě nikdy neviděl se zapojit do toho, boje. Jo, jasně, tak cool. Si představ, pardon, teď, what the fuck. Okej. Okay. Si napiju vody? Něco rychle říkej. Tak si můžeš napsat tady, můžeš se napít tady toho. To bylo dost s tou barvou, jo. Já už dáme nám jemný highlighty tady na... Jo, akorát si musíš přepnout kameru, aby bylo vidět, že ty jemný highlighty děláš vůbec. Já jsem už vyhighlightovaný, já jsem v pohodě. Tak. Tady dělám... To jsem třeba zapomněl úplně. Jo, to mi přijde dobře, já už to tady používám normálně i jako doma. A už jsem tak vyhighlightovaný, že to dělám blbě, už to dělám, už jsem budeme měnit, takže už se na to asi vyseru. Hlavně dochází emoce. Já teď jsem si uvědomil, že jak jsem měl radost z toho, že Segra napsal ten sever a znal jsem jich robot, vole. No jo. Jupi. Jasně. Což je na streamu vždycky to, co ty lidi nejlepší, cení, ty mají rádi. Přesně. To je právě zábavné. Krutitelé robotů. Jo. Takže. A takže říkáš furt stejně. Tam se nezměnil, vole, ani... Jo, ne, to už jsem, ne, já jsem se rozhodl, že to budu říkat už. Když je nemůžeš porazit, tak se k ním přidej prostě. Já jsem říct, jakoby tu emoci v tom tak, že máš furt stejnou, že to je default. Prostě. Jo. To se nezmění. To kvůli 60 budeš říkat stejně. No jasně, že. Tak jo. Takže. Jo, exit, co je... Ancient Dragon. Jo, východ, jasně. Že tam se rozjíždí úplně nějaký zase, jsi taky vyhighlightovaný. Jo. Tak, ale jakože asi, kdybych se
měl dívat na tenhle stream, tak si k tomu asi taky nějaký tohle pidlo čuchnul. Vlastně dostat se na tu stejnou vlnu. Vlnu, víš. Přesně tak. To zvládáme bez toho mimochodem. Co teda dělá ta legendární rezistence? Já jsem to předtím řekl špatně, protože já jsem předtím řekl, že to musíte narvat ty kouzla a vyplácat ty jeho legendární rezistence mezi jeho kolama. To jsem si ale splet s jeho legendárníma akcema, který má několik za kolo. Tady ty legendární rezistence má za den. Co to znamená? On si může vybrat, že když na něj použijete nějaký kouzlo nebo jakýkoliv magický efekt, nebo jakýkoliv jiný efekt, whatever, pokud máte fightera, který dokáže dělat championský manévry i na prostě draka třeba, nevím, jestli to vůbec jde nějak udělat, možná jo. Tak proti tomu on si taky může hodit legendární rezistenci. A je to tak, že on si hodí save failného a pak řekne, ne, já jsem se rozhodl, že jsem to úspěch. Je to strašně trapný a antiklimatický, ale to tam důležitý no, proto, protože prostě design je to přijde hezký strategicky. Jo, to jo. Protože ty víš, že to má, že jo. To znamená, že ty musíš donutit to pálit, ty musíš no. donutit ho to spálit, než začneš používat ty velké efekty. Mm-hmm. A to, že ty vypálíš nějaký velký kouzlo a on ti na něj ukáže fakáče, mi nepřijde antiklimaticky, ale naopak úplně skvělý, protože když to nevíš a on to ukáže tím, že ti spálí nějaký hrozně dobrý spell, tak ty najednou se zesereš, že jo, z toho, že aha ty vole, takže musím úplně vymyslet novou strategii, jak to celý jako udělat. Že já to mám docela jakoby rád, tuhletu. Thanks jo, jak jsem myslel, máš tam větší štětec, na tohle je lepší vzít dvojku nebo větší, nese víc barvy a vydrží díl. Jo a máš vidličku, rozcuchaný štětec, to je moc, ale moc špatně, říká Sintarandir. Je super ta tvoje intonace, ty vole. Jeno. Je. Probírala se dračí strava? Probírala. Mladý holky. Mají rádi mladý maso a mají rádi ženský maso, to jsem mimochodem zapomněl zmínit. Že preferujou maso jako žen než... Ženy? Jo. Cože? Jo. Jo? Jo. To nebylo, že jsem tě neslyšel, to jsem mi jenom zasekl mozek. Jsem rád, že to vím. Tak, hele, fuck it, já už tam taky jako dead. S postupující hodinou se jako downgraduje můj mozek. Teď jsem někde na Dell 10 notebooku. Jasně. Chápu, no. Hele, v oči vím, že až budu mít čas, tak je vylepším, ale nevím na to jako nebe, já jsem to mám být jako tada. Oči jsou ale vždycky prostě problém, ale vypadají tak bych je dal, jako, ale příště ještě bych je chtěl udělat líp. Každopádně chci říct, že prostě jako fakt, jak říká Sintarandir, je fakt vidět, že jako, že já kdybych někdo ukázal, tak vím, ten podstavec. Vím, že to udělal tím airbrushem někdo, jo. Hele, to je ten, co říkal, že náš painter nemá skill na něj. Já, přesně. Tak. Jo, a máš pravdu, tam krafte, ještě děkuju za doplnění ženské člověčího a elfího rodu. Oni mají nejradši lidi a elfy specificky, jo. To asi klidně ještě nakloně si můžu takhle, protože takhle takže se hraje. Takže rozločím se s tou miniaturou, okej. Okay. Vidíte to? Vidíte, jak je to cool? Vidíte to? To je úplně prostě... Ten nerbrž dělá děvice, nemusíš ani umět malovat. To je výhoda totiž. No. To je úplně nejlepší, fakt to vypadá hrozně dobře. Ty zkažený žlutý zuby nejsou moc košer. Hej, tak když byly bílý, tak se vám to nelíbilo, když jsou žlutý, tak se vám to nelíbí. Ne, je to přijde dobrý, ukáž. Ne, má dobrý zuby, nech to být. Ne, nepodlehej jim, ne. Fuck them prostě, ne, vole. Nech to, je to tvůj umělecký záměr, nesmí se přizpůsobovat umělecky svýmu publiku, musí to být tvoje výpověď, ne jejich, přece ne. Nepoučitelný. Bude zase souboj miniatur? Jo, počkáme, až zaschne. Počkej, to je důležitý. Furt má vypíchnutý oči. Je to do prdele, čet. By řekl Agrelus, jo? Ne, jde to do píči, čete, čede. Čede. Jo, jde to do píči, čede. Tak. Já to pak jsem říkal, že ty oči jsou blbý a že s nima nejsem s nima vůbec spokojený, takže ty potom dodělám, až budu volno, ale jak říkám, spal jsem na naše 3 hodiny, už jsem se dost unavený, co to na to vidím, potřebuji to lepší světlo, který jsem si zapomněl doma mimochodem na celý dnešní minilor, a až na to uvidím, tak opravím ty oči, budu s nima chvilku válčit. A oči jsou ku podivu dost důležitý, no, že ten... Jako focus point, každý se automaticky člověk podvědomě dívá do očí, no vlastně každý zvíře se dívá podvědomě do očí, takže je důležité mít dobře. Ještě na to? Takže ještě? No, takže jakoby, tohle oko je relativně v pohodě, ale vypadá trošku jako malovaná panenka, a tohle oko je blbý, to vypadá, čekaj, to je blbě vidět.
Ale já to pak celý přemaluju. Udělám žlutě. Je tam rukou na to. Já se bojím, protože bych tam nezničil o tu kameru, víš. Tohle vypadá celkem dobře. Ono to vypadá docela dobře, že jsou trošku prázdní ty oči, protože jako to jsou takový no. Ty šílený oči. Hm? Víš, takový to jako, že víš, že je to fakt prostě beast. Jasně. Mě to jasně, tak jasně, jako evokuje. Jo, jo, tak super. To je dobrý. Tak to tak necháme, hele. Korporace dnes asi nebude, co? Bude ještě korporace? No, ještě nevím. Prostě ještě uvidíme. Vidíme. Okay. Já teď na tím budu přemýšlet. Já se dělám chill. Ale prostě mám z toho radost. No. Tohle ty lety, tenhle ten efekt právě toho těch přechodů uděláte jenom tím airbrushem a tohle by se mi nikdy, nebo jako dalo by se to, když byste uměli fakt dobře wet blending a srali byste se s tím hodně díl. A jak říkám, bylo by super třeba já, kdybych to normálně dělal, akorát jsem to zapomněl, tak je dobrý si to připravit dopředu a říct si třeba, co podobnou červenou budu ještě dělat. Tak tam Efrita, ok, tak jo. Takže jo, Efrita, jo, draka jo. A malýho. Toho Young, jak jsem říkal, toho, ne Young, toho Small prostě. A vezmete si je a vlastně jako projedete jeden den nebo jeden večer airbrushem třeba 6-7 monster minimálně podobného spektra barev a pak už se to jako vyplatí, si myslím, než jako takhle tunit jako jednoho, ale i tohle je cool. Myslím, že děl, jako pro mě, když bych tohle hodil na D&Dčko, tak si myslím, že všichni dělají wow. Mm-hmm. To no to jo, no to jasně, že jo, no to jasně, že jo. Ale jestli někdo bude dělat jako wow, tady to si dělala tímhle s tím a tady to tímhle s tím, to už vlastně. Já už to balím, je mě zajímá, jak je ještě téma na zítra na Game Mastery. My jsme si říkali, že to bude, no a ještě jo, nevíme. Já už to taky nevím, takže. Jo. Tak já to řeknu Matyášovi. Okay. Jsme si to říkali, ale ještě to, když tak domyslíme, ještě když tak něco navíc přihodíme, protože to asi na jedno celý téma nebude stačit, ale právě proto, protože jsme narazili na draka v Bobovýho bytí školce, mm-hmm. Tak to bude i o tom. Přemýšlím, jestli si toho draka nenechat na tu příští, až uvidíme, jak se choval, tak potom rozebrat proč, protože já bych Já chci jenom řešit jakoby příšery, které jsou jako no a nechcem víc. Z toho udělat ten, až toho draka potkáme, můžeme rozebrat tu situaci a celou tu strukturu toho, dobře, jakým způsobem se hrála ta situace, kdy stojíš proti někomu, koho nemůžeš porazit. Že vlastně až budeme mít ty zkušenosti, tím budeme reflektovat ten díl, to bude drtivá většina toho dílu. No, bude docela rychlej. Bude. Konec epizody. Ale, ok. Tak to případě... běž pryč, excuse me, a pak jenom záběr, jak tam udělat takový ten obláček z velký dálky, vole. Jak jenom to... V tom případě nevím. To musíš vymyslet ty teda. Jsme tam toho, že zase to tak neudělali v tom díle, že jo? Takže já se chytám spíš stébla, aby se přiznal před četem i. Čete, prosím vás, co vás nejvíc zaujalo to na tom posledním díle, z čeho bychom měli udělat ten příští díl? Nebo jako zejtřejší Game Mastery, co by vás tak jako zajímalo. Druhý, jak mají NPC reagovat, když hráči zapalují osadu? Ne, to je ale jakoby krátký motiv, my potřebujeme jako velký téma, víš? Jako, A to třeba potřebuji. Jo, ale zase by to bylo o něčem, tak jinak bych to, to teda nedělal, že to skrečnul, že jo, ať to nedělám jenom kvůli tomu. Křičet, ano, přesně. Křičet, jo. Křičet a nadávat. Jo, ale my jsme tam měli totiž situaci, kdy oni přišli do vesnice, která je plná monster a protože si řekli, že chtějí, aby všechny ty monstra na ní zautočili, ne, tak začali řvát a všechno zapalovat kolem sebe. A já jsem měl najednou situaci, jakože OK, tak buď se na ní celá ta vesnice plná monster sesype, a nebo tam odsaď vypadnou. A to je samotný nenapadné, takže musím vzít nějaký NPCčko, vyřešit ten oheň, aby nezničili celý ten plán, který je tam připravený na důležitou situaci. Já jsem to tam věděl a to mě to strašně bavilo. To bylo úplně jasný. Vidím tvoje paterny a přesně vidím. Tohle ještě dá, tohle bych já už nedal, on to možná ještě dá. Jo, dal to, překvapuje, OK, dobrý, jako, kluk. Teď to podle mě nedá. Jak jsem začal třeba hodně řvát, ne, jak jsem si říkal, už spustí toho draka nebo ne? Už jako jsem čekal, jestli se probudí nebo něco. Ne, já jsem se jako bál, že jsem to moc nedělal. Já jsem doufal, že to třeba udělá někdo jiný hráčů, protože já to jako dobrodružství znám, že jo. To mě jaké nabralo, jakože ty když to prostě, tak ho to prostě jako probudí a půjde se podívat, vole. A to bude tak kurva antiklimatický, vole, že škrtnu celou tu vesnici, vole, jako. Ne, jakože prostě najednou se tam objeví, víš? Mm-hmm. Že tam není žádnej build, no, jasný, žádný strach, nic prostě dopředu. Takže to je možná, no.
dobrou chuť, jinak vysvětlení draků, jsem rád, že si můžu zopáknout pravidla. No hele, my ještě do zítra teda asi vymyslíme, co tam bude, ale určitě to bude něco hrozně zajímavého, co bude určitě hrozně stát za to, abyste se přišli podívat. Takže určitě přijďte. Zítra je to, prosím vás, je změna, až my jsme ji ještě neřekli, ale je to důležitý. Zítra my normálně totiž Game Mastery máme od 8, a zítra, protože potřebujeme skončit na něco dřív, tak to bude od 7 do 9 a ne od 8 do 10. Takže to jenom. Určitě to zase zesereme asi třikrát, já ve videu na Facebooku, někdo zase na Discordu a to je takové naše, to je naše hra. Já napíšu na Instagram, že je to od 5. To je naše hra, jmenuje se to Jsi opravdu informovaný aktuálně a musíte být neustále up to date. Neustále měníme čísla, aby jsme zjistili, jestli, jak moc nás sleduje. Já vím, že se budu opakovat, ale nejvíc mě zaujal ten křivý plakát za Matyášem, jaký? Jakože tohle? Tak to asi máte smůlu, protože teď je téměř rovný, asi bych řekl. A nikdo jiný se na to nestěžoval, tady to takže je, tady ten je tam to jsme křivej. Srovnali. Já si totiž myslím, že spíš to je trošku nakřivota kamera. To je možný. Mm-hmm. Protože my máme na takovém tom tripodu, takovém tom divným pavoukostem. No ale já jsem to dělal podle tohohle a to by mě víc stvrdilo, takže jestli tady je něco, tak fakt. Je tady určitě všechno. Hele, já si myslím, že ještě můžu ukázat jednu věc, počkej. Ne, můžu rozbít trošku setup? Rozbij, no jasně. Tak mi zase řekni. Končíme, rozházej to, běhoj to z okna. Že je furt seru tady plagáty. Jo, tak já jim ukážu tohle. Budeme chtít ještě, no to jo, budeme chtít ještě probírat ty legendární rezistence a tyhle věci. Jo, jo, a okay. Hlavně tu, jenom bych rychleji... Layer akce. Layer akce. Tak to můžeme probrat. Řekni prosím, jestli to vidět, ale jo, vidíte, to, vidíte nahoře? Je to vidět? Jo, je. Super. Ještě klidně... Jestli někomu vadí... Ještě víš? Teď je to dobrý? Super. Jestli někomu vadí, že něco křivě, tak jenom tohle bych chtěl říct. Pak jestli někomu vadí, že něco křivě, tak bych chtěl říct tohle. To vypadá rovně. Tam to vypadá zubatě, no. A pak tady, kde mám ještě křivý věci. A to je brutál, ale to mi možná, čím víc půjdeš ke mně, tím líp, protože to je z toho, a zvedni to. Tak, tady to je, ano, to je takovej, to je hrozný, no. Tak já jenom, že vidíte... Moje OCD trpí, vlastně. Myslím, že jo. Já jsem vám to chtěl ukázat, já vím, že trpí, ale já jsem vám to chtěl ukázat, abyste věděli, že my vám, já vám chci to nejlepší, dojít, když to pod stolem. Že to klipněte to. Je to takhle správně, nebo ne? Jo, je to dobře. Bylo to předtím dobře, zase si to posral. Teď jsi to položil dobře a pak si to zničil. Ještě tady, dobrý. Okay. Tak jsem vám jenom chtěl říct, že doopravdy z mojí pracovny se snažím vybrat nejmíň křivej kus, co tady je, protože mě to tolik nevysírá, no, tak se omlouvám. Tak pojďme rychle to dojet, ne? Jo, dojedem to. Hele, od kdy na Škytavku pomáhá smích, já nevím. Matyáš, už teď vám nebude odpovídat. Já už nemám kapacitu na tohle věci řešit. Layer NR. Ne, tohle ne. Layer NR, ano. Layer NR. Tak jo. Potřebujeme Monster Manuál na to, ale nejdřív teda Legendary Resistance jsme probrali a čekají nás poslední dvě věci. Ta první se jmenuje Legendary Actions. Miluju Legendary Actions, bych jenom chtěl říct. Legendary Action je totiž věc, kterou se kompenzuje to, že je věc, který se říká ekonomika akce. Ekonomika akce je koncept, který zkoumá jakým způsobem jenom to, že jedna strana má víc akcí než ta druhá, ovlivňuje průběh toho děje. Což znamená, když je jeden boss stejně silný, jako jsou čtyři lidi silný dohromady, tak vždycky vyhrajou ty čtyři lidi, protože mají víc akcí. To je taková zvláštní věc, řeklo by se, když mají dohromady stejnou sílu, takže záleží na kostkách, nezáleží ty akce, do toho opravdu hodí vidle, kdo má víc akcí, tak bude mít výhodu. Vemte si, že i když bojujete proti strážím ve městě a víte, že jeden z vás dá dva strážníky, jakože úplně v klidu, tak ale když na celou partu jich vyběhne prostě 10 a vychází to CR-kově, že byste je měli dát, že by to mělo být vyrovnaný souboj, tak je lepší zdrhat, protože oni mají najednou o tolik víc akcí, než máte vy, kde vy máte třeba 4, oni jich mají třeba 10 a to může být dost problematický, protože mezi každou tou akcí se procesuje výsledek. Vy dáte jednu velkou ránu do někoho,
A to je všechno, co můžete dělat. A nebo můžete rozkouskovat tu ránu na menší a rozdělit je víc tak, jak je potřeba zrovna. Když má Wizard 30 životů, tak mu můžete dát ránu za 50, víš, on chcípne. A nebo mu můžete dát, nebo mu můžete dát ránu za 30, on chcípne a ještě máte 20, který můžete rozdat mezi zbytek. To je celý ten koncept ekonomiky akce. No a legendární akce jsou akce, které se dají vložit mezi kola vašich nepřátel. U toho draka konkrétně to znamená, že když si vezmu třeba jeho detect, což znamená, že dragon makes a perception check, ve chvíli, kdy on vidí rouga před sebou, který do něj prostě napálí nějaký sníka, tak uteče někam a schová se a ukončí kolo a počítá s tím, že hodil dost, aby ho ten drak neviděl a příští kolo může v klidu hodit jakoby sníka tak. Ukončí kolo a drak řekne, ne, já si teď vezmu legendární akci, vstoupím vám do toho, vím, že hraju až za 3 kola, proto je to legendární akce, já si vyberu, že ji udělám tady mezi vašima kolama, hodím si perception, najdu ho a pak můžete zase pokračovat. A tím jsem vykantroval ten stealth. Jo. Drak si může vybrat, mezi který dvě kola vloží tu svoji legendární akce. Má, myslím, že jich nějaký konkrétní množství, v tomhletom případě 3. A mezi každým svým kolem, tady je to tak, jak jsem původně myslel, že je to s těma rezistencema. Takže on má efektivně 4 kola v rámci celého toho jednoho velkého kola. Ale svoje, pak 3 mezi váma a pak znova zase to svoje. Jsou tam jakoby, že ty máš 3 legendární akce, čete, představte si to, jakože to jsou body. Ale funguje to podobně jako charge. Ale vy máte třeba i legendární akci, která jakoby spotřebuje 2 ty body, protože jako je silná. Přesně tak. A nefunguje to jako charge v tom, že tohle to funguje jakoby save na začátku svého kola, se ti znova dovidou vždycky. Jo, tak ale to, že můžeš jich spotřebovat víc těch akcí na to, aby si udělal víc kůl věc, takhle jsem to myslel. Tady vidíte, že je to u Wing Ataku a protože je silnější, tak na to spotřebuje o akci navíc. A je to 25 DC save, což je úplně brutalita. Je to 17. Bob má DC save na Wisdom 12. Jasně. Je to jenom 17 damage a je to vlastně dorážecí věc. Dokážu si to představit hraný tak, že dáte Fire Breath, úplně zničíte tu skupinu, vidíte, že 3 lidem zbylo po prostě pár životech a vezmete si po svém kole ještě rovnou legendární akci a jenom je doklepnete všechny tím Wing Attackem. Víte, že je to malý damage, ale je dost safe, protože je na něj obrovský safe. Je bezpečný, víte, že se s největší pravděpodobností trefíte, protože oni musí hodit hrozně insane číslo, aby se tomu obrátili. A zároveň si myslím, že vlastně tady ta mechanika je udělaná právě u velkých monster a u bossů, z toho důvodu, že jsou nebezpečnější v tom slova smyslu, že jsou nepředvídatelnější. Jakoby, že vlastně normální monstrum, tak má svoje kolo, udělá nějaký útok, fajn, super, a třeba někoho sejme na nulu, a všichni ví, že nejspíš teda, protože to není boss, tak má kolo až zase, až to všechno jako úplně, pokud hrajete na furt stejnou iniciativu, jak existuje. No, ale tady ty bossové, tak ty najednou můžou jako jet, co, dohrála hoba? Jo. Že tady ty bossové najednou můžou dělat... Co si po pouze nepustil? Já si nic se neděje. Že ty bossové najednou můžou dělat každý kolo něco. To znamená, představte si situaci, že je nějaká postava, najednou draky třeba sejme na nulu, třeba pařátem, a najednou to je jako jeho kolo, a je další, a je klerik. Kdyby ten klerik věděl, že jde proti nějakým normálním monstru, tak si řekne, já vás si hlít nebudu, protože to udělá možná Bard, protože máme se ještě kolo, než dojdeme k tomu monstru, takže jako fuck it. Ale tady u toho monstra nikdy nevíte, když si Game Master řekne, ok, tak já si beru legendární akci a ještě dělám tohle a tohle. Vlastně to může jakoby vyplňovat mezi tím a je to vlastně jako v tomhle stavu. A jako lepší a zábavnější. Dopravdy jakoby vlastně máte pocit, že hrajete s bossem, který vždycky jako boss hraje, hráči hrajou, boss hraje, hráči hrajou, boss nehraje, ty vole, ok, dobrý, snad něco neplánuje, hráči hrajou. A ještě se k tomu přidá poslední mechanika, tak to je jako nejde. Jo, a tou poslední mechanikou jsou takzvaný akce doupěte, nebo layer akce. Aha. A musím teda tady najít draky, které jsou na stránce 86. Tak, cool. Layer akce funguje tak, že vždycky, jestli se nepletu, tak je to separé iniciativa. Představte si, že to je vlastně jako představte si, že to je jako monstrum vedle, který slouží tomu drakovi, jenom teď pro zjednodušení, který má iniciativu 20.
A na iniciativě 20 se vždycky trigne jedna z možností, který si jako Game Master rozhodne pro to. A je to, že to vlastně symbolizuje ten layer a zároveň to vždycky zvýhodňuje samozřejmě to monstrum docela zásadním způsobem a znevýhodňuje hráče. Já třeba vidím, nejen jak to máš ty, ale třeba jako Game Master, tak mám pocit, že já si nepamatuju samozřejmě z fleku, ale ty layer akce, co si tak jako jsem si různě pročítal u různých jako monster, tak mám pocit, že se hodně jako škálují, je tam strašně velký rozpal mezi jako dost hustýma věcma, které jsou schopni hodit jako brutální vidle do toho souboje. Dost. A vlastně takový jako fluffový legrácky, který mám pocit, že jako sice můžou být dobrý třeba, když to popisuješ, mm-hmm. ale jako by číselně to vlastně jako nic zase tak velkého nedělá. To mám třeba mm-hmm. jako pocit mm-hmm. já, jo, že jako, jo, a to opravdu napříč příšera, že třeba je příšera, podívám se na její layer akce a říkám si, to je docela sračka. A pak mám příšeru, podívám se na layer akce a je to úplně brutál, takže. Tak to funguje. My jsme potichu, jakože jak? Že, jsme že je to kvůli té hudbě, anebo jsme potišeji normálně? Teď to můžeme dát blíž, jo? Můžeme. Jo, nemůžeme, možná, jo, můžeme. Tak, teď budeme v pohodě. Teď nás uslyšíte, až z vás to bude srát. Tak, jsme krásně. Jinak, se teda, I'm guessing. Ne, vy jste potichu a hudbu neslyším? Co je to za nesmysl? Měl si tu hudbu nahlas, tu už jsem stáhnul. Hudbu neslyším, jak to? Tak já ji trošku ještě možná přičem, protože... Já to měl vyslyšet. Měl to slyšet. Mělo by být všechno slyšet tak, jak je? Já měl si tu hudbu nahlas, jo, jasně, chápu, Vadě. To už je trošku, já to ještě teda tračí, ještě malinko. No, to míní. Malinko míní. Ne, měl si to... V pohodě, dobře, okej, okay, už je to okej, okay. Dobře, okej, okay. Dobře, tak jo, okej, okay. Dobře, tak jo, takže... Poslední jsou ty layer action tady, který máte ten... A layer action jsou nějaký prezentace toho, že to monstrum je tak silný a mocný. Nedávej hudbu víc, co jsem snížil. Můžeš mluvit, já to tady vločuju a ty to jenom dořekni. Motýl, štiltý. Je to nějaká reprezentace toho, že to monstrum je tak hustý a tak silný, že má jenom svojí vlastní přítomností vliv na krajinu, která je kolem něj a jo. Na... A hlavně na to svoje hnízdo jako takový, kde je vlastně centrum toho všeho, co se jo, tam jakoby děje. U toho červeného draka třeba konkrétně, tam není to jenom o tom doupěti, ve kterém on má větší moc než normálně, ale třeba několik kilometrů kolem. Jo, to je flat většinou. Jo, několik kilometrů kolem toho doupěte, když je ten drak dostatečně mocný, tak třeba voda, když jsou tam prameny, tak teče teplá a chutná po síře a smrdí a takový. Že ovlivňuje i tu přírodu, která je tam kolem. A to jenom, abyste věděli? Tak mocnej je, že prostě všechno se mu přizpůsobuje. A čete, to jsou jakoby dva druhy toho layer akce, nebo layer, jako co dělá ten jejich jako layer tady těch monster. Nejenom u tohoto červeného draka, ale abyste věděli, všechny tyhle ty velký monstra to mají. To znamená, máte nejdřív takové jako fluffový věci, které popisují ty vizardy úplně skvěle. Takže jako Game Master to můžete jako postupně dávat a víc zvyšovat jako volume toho, když se blíží a vlastně tím víc šponovat atmosféru. Jakože se dokážu představit, že jdou třeba k drakovi a zatím to jako nedochází, co ani nevíš, že k drakovi a jdou ke studánce, který myslí, jo, je tam horký pramen. To super, ok, a vlastně je to normální, že? Protože karlový varek máš horký pramen. Jasně, jo? Jasně. A pak najednou přicházíš a už to jsou normálně najednou, jako, že to fakt opravdu jsou jezírka, z kterých jde pára. A opět si říkáš, shit, to už není jako Game Master mi něco jako foreshadowuje. Jako no a jako když jdeš na vysokém levelu a víš, že tam to hnízdo je, tak, je to tak jenom strašíš tak. Tímhle způsobem, no, jasně, že jo? Tak objevuješ ty věci, jakože ty píčo, tady je ještě věc, tady je normálně síra, tady smrdí síra, tady se nedá spát, protože jsou tady výpady, tady je najednou horko do prdele, jakože víš, že jdeš k něčemu tak mocnému. Že to cítíš, vole, už z dálky. A že to jako shapeuje tu přírodu kolem sebe. Tak jenom jsem chtěl říct, že takhle to je cool u toho červeného draka, ale jenom aby člověk věděl, že tyhle ty fluffové věci jsou v layerech popsané u všech těch velkých monstrech, jak jsme se bavili. A dostanu se k tomu určitě u nějakého dalšího většího monstra. Sinterandere, klidně sem ten odkaz hoď, to asi vůbec nevadí, to je úplně v pohodě. Že na Discordu, že má nějaký jakoby lekce na to malování a takhle. To už jsi říkal, už házal jsem na Discord, takže může vidět i sem super, i na no, Discord, no. To jedno. Jenom to nespamuj, ale když to bude takhle jednou za čas, tak cajk za mě, teda, úplně v pohodě. No a jaké jsou teda konkrétně ty tři věci, co umí
teď ne ty fluffový, to už jsme řekli, jasně, ale ty konkrétní v tom souboji. Ty konkrétní v tom souboji je, musím jenom vlastně tady najít. Tak, on initiative count 20, což je mimochodem vždycky iniciativa toho doupěte, je vždycky automaticky 20, sorry, okay, automaticky 20. Můžete vybrat jeden z následujících efektů. Těch efektů je vždycky víc, nemůžete nikdy dělat dva efekty za sebou stejný, musíte je jakoby prostřídat, což je další věc. To mimochodem je logický, jakože teď jsem jenom chtěl říct, že jako kdybyste byli game master a chtěli jste dělat jednou to samý, tak je to blbost, protože se snažíte, máte omezené množství času s drakem, asi nikdy už v životě ty hráči s drakem nebudou hrát, tak by si to všechno, úplně všechno, jakože to vemte a pokrupte to, jako, to na ně, jo, a ne, ani jednou ne ten samý náboj, prostě je, zkuste jako co nejvíc toho rozházet, prostě. To je ohňostroj, prostě to chvíli. Jasně. Ten první efekt, magma erupce, z jednoho místa, který si ten drak vybere na zemi, který je do 120 feetů od něj, se ta zem prolomí a vycákne láva a magma ven. Takže v podstatě takovej, na jednoho? Druidskej erupt earth spíš. Okay, okay. Mají specifický kouzlo, který přesně prolomí zem a dělá jakoby malou sopku. 20 feetů vysoký, 5 feet tu radius, to znamená 4 políčka vlastně v podstatě. A je to jako kdyby gejzí. DC 15 dexterity save a 6d6 fire damage. Nic zase tak jako zásadního. Vlastně ale je to fluff. Je to ten erupt. Představte si, že když to jakoby, že takhle si řeknete, OK, číselně, fajn. Za prvý je to free, protože to je jako ten drak. Protože ten drak. Když to budeš říkat dokola, tak to zase klipnou. Shit, Když si jako na to mrknete tak, že to je vlastně free, že to se vůbec nestahuje k tomu drakovi, tak je to nějaký damage, což je super, ale je to skvělý jako fluff, protože teď si zase musíte ještě trošku představit, vy jste tady s náma, my vám vlastně jakoby ukazujeme spousty věcí, které hráči neví. To znamená, vám říkáme, kolik má životů, říkáme vám, kolik má útoků a podobně, ale představte si, že Matyáš to hraje, já to nevím, že jsem to zapomněl, a najednou řekne tak, a teď se tamhle najednou otevřela sopka, najednou to vybouchlo, tak prostě hráči všichni dělají, what? Já jsi jako vyděšenej, ale hráči neví totiž, kolik je zatím jako čísel a neví, že třeba tohle je jedna z nejsilnějších jako layer akcí. A řeknu si, shit, takže to na nás možná použil tu nejméně jako silnou. Já s tím si už můžete jako game mastery vlastně pokrově hrát, mám pocit, jakože vlastně, když to jenom dobře popíšete, tak si myslím, že to stejně bude mít boží efekt tohle. Jsou to všechno takové utility, jakože vlastně, když si vezmu v potaz, jak, jakou stun? Sílu mají ty... Dost často velký potvory mají stun. Ne, vyloženě stun, ale prone mají, a to je ta druhá hned ze tří, a to je zemětřesení v nějak velkém místě. Teď si představ, že jakoby hodíš prone a on má 19 třeba iniciativu drak. A nevýhodu na jedno... savey proti dechu, třeba když leží, mimochodem. Taky? Že když jsi prone, tak máš nevýhodu na dexterity save. Tak to je třeba combo, tak končíš, vole, to že jo. To je vlastně jako jo. To je fakt v píči prostě. No. To už rovnou můžeš normálně rozpadat denník, radši přemýšlet nad tím. Když vyjde ta iniciativa dračí fakt na 20 nebo 19, no, tak prostě to je máš si zašadný, vole. A začít si přemýšlet Je to teda 60 feetový radius, takže se tam většinou vejde celá parta. A DC 15 dexterity saving throw, což není zas tak hodně, jakože to se dá, 15 se dá na dexterity saveu. A spoustu jako mankové na to mají výhody, rougové na to mají výhody, že jo. Jasně. Takže to se jako dá, to není zase tak nic jako hroznýho. Ale je důležitý říct, že to nemůžeme porovnávat se sílou třeba Enchanta nebo Adalta, protože to jsou layer akce, které se týkají všech těch draků. To znamená, to u Youngu je to třeba super. Jako u Youngu to tak akorát jako sedí. Jo. A ten třetí je Volcanic Gases from a Cloud 20 foot radius, to znamená vulkanický oblak, síry nebo něčeho, který je velká 20 feetů, je centrovaná na jakýkoliv místo, který je nejvíc 120 feetů daleko od toho draka, takže to nevypouští z pusy, ale někde se to najednou stane. Takže zase klidně prostě takový gejzír, jako to je dobrý, že to dokáže jako zase jako Game Master podle mě hodit, jako když to třeba začne být už trošku jako nudný, mám pocit, když jako, že třeba mají nebo tak, že tato věc může hodit do toho ještě zase znova zpátky, aspoň trošku strategie. Akorát a ten blind si myslím, že by byl lepší, ale v tomhle případě je to poisoned, takže je to další damage. Já jsem se, že právě A je to snižování ability, že? Protože když jsi poisoned, tak máš nevýhodu na útoky a na skill checky.
Takže to jsou takový jako takových pár věcí. Každý kolo si vyberete jednu z těchto těch tří věcí a když přijde na iniciativu 20, tak je pustíte do těch hráčů a vlastně toho draka se to vůbec netýká. Takže drak může být v bezvědomí, svázaný, spoutaný, whatever, a tohle je jakoby jakási samostatná akce, která se stane, kdekoliv si to ten drak usmyslí, jasně, ale nedělá to technicky ten drak. Jasně, jasně, jasně. Což je taky jako celá zajímavá věc. Fuh, a to jsou draci. Se strašně líbí ten tvůj konec vždycky. Můžete klipovat vždycky ty konce. Že tady byste klipovali tyhle konce, že Matyáš je dělá. Mohli byste já možná... Se střih, pak já, by, Martin, já mám pocit, že z těch klipů, jenom který chcem po nich, no my složíme celý ten díl vždycky. Jo, tak, to bude vlastně lepší, bude lepší, díl jenom když ten, co děláme. Hele, tak ještě poslední, co jsme zjistili, co jsme měli dělat. Já nevím, takže musíš trochu pomoct, ale zapni poslední 1% promile energie. Tohle to je. Protože tenhle sejme všechno. Sejme Etina, Grand... To záleží na věku. Young. Sejme Etina úplně suše. Jo. 10. Rozmázne všechny Grangy. Grangu mu vůbec nic neudělají. Jako no jasně, tam se sima vytřepadl. U Behira nevím, čeče. Já ho jdu hledat zrovna. To si myslím, že bude možná vyrovnaný fight. To zní jako velmi vyrovnaný fight. A Behiři jsou drakolovci, že jo? No právě, proto si to pamatuju. A tady toho kovovýho, toho taky asi možná Young nedá, ne? Hele, vyrovnaný, jakože Behir 11, Young Dragon 10. A okay. Behir je drakolovec, takže bude mít asi určitou výhodu vůči němu. Má minimálně Constrict, což drakovi zabrání odletět. To je jedna věc. Okay. No vlastně po sobě budou furt jako ty blesky, vlastně. Záleží podle mě na náhodě hodně, kdo si nahází první recharge toho svého bretu. Jo. Protože on má, Behir má ten lightning a tady ten má jako fire, takže jde o to, jako kdo to udělal dřív, ne? A ještě na resistenci, jestli nejsou pro kontra proti sobě, to je vždycky nejdůležitější v tom jako... Nejsou vůbec. Nejsou. Takže vlastně jsou, jdou proti sobě prostě jako... Cesta do pravěku. Od toho ty Behiři vlastně jsou, že jo, na to byly stvoření. Jasně. Ancient Red, tady je ten Young a ten má na tom farbretu 56 a tenhle má na tom bretu 66, jo? A já bych řekl, že ten Behir by si ho dal. Cool. A vypadá méně cool. Ale to je, protože jsem ho nabarvil airbrushem. Tak. Tohle. Musíme, tady, jo, zelenýho mladýho. A ještě musíme namalovat celou hobití školku. To, jo. A budeme mít úplně jakoby jasný. Co vodní elementál? No to... Vodní elementál, já se podívám, jak to má s rezistencema na oheň. To jestli nemá. By ho nevykantroval. Nemá. Já si taky myslím, že nemá. Ale nejsem si jistý. Protože ho málo, kdyby to byl mega, takový ten spojený, jak jsem říkal, prostě že se spojujou třeba do tří, jako... jak jsem ti říkal, že jsou ty velký bytosti. Víš, že jsou ty jako mega elementálové, na který nejsou ale statistiky. Zatím basicový, pětkový, tak ten si myslím, že by možná ho mohl sejmout. A bude to možná i Tome, to je docela dobrý nápad, bude to možná i docela dost cool fight, který by se mi líbil. Jakoby elementál vodní stejně velký skoro jako drak, ty vole, jako, nebo podobně, to by přijde docela dobrý. Ale já si myslím, že nejsilnější ze všech, ty si říkal, že tady ten by zabil Behira, ne? Ne, Behir by zabil tohohle, protože to je taky drak vlastně, jako Clockwork, že jo? Ne, ten je daleko, ten má 20 něco, ten je strašně namachrovaný a no. navíc ten má 20, kámo, to jsem vám chtěl dát na konci první kampaně. Ne, ten nemá oficiální staty, vole, takže toho si možná chtěl, neměl za nastatovaný, ale ty staty, co jsem našel, jasný, co se dělali nejlepší, tak byly přesílený hrozně. Vodní elementál má jenom imunitu na poison, imunita na exhaustion, grapple, paralyze, petrified, poison, prone, restraint, unconscious, což nám nic moc neříká. Ne. Damage resistance, acid, bludgeoning, piercing and slashing from non-magical attacks, což jsou i jeho zuby a drápy. A to je rezistence, takže drak nemá. Když se nerechargeuje, drak má taky. Ne? Má taky ten Magical Attacks, tenhle ten červený. To asi jo, no, určitě má, to mají všichni draci. Normálníma zbraněma nemůže být přeci, prosím tě. Ale toho Younga jo? Fakt. Mm-hmm. Ty čete. Ostatní taky, ani co Ancient to nemá. Jsi až piču. Ne, nemá žádný, jenom Immunity Fire a jinak nemá žádný rezistence. Vůči ničemu. To je divný. Hmm? Wow, to jsem nečekal, to si myslel, že to jako, tak to není moc úplně magic, víc magic, Dungeons and Dragons, že jo, spíš jako Losers and Dragons, mám pocit. No až na to, že má, Sword and Dragons. Až na to, že má challenge rating 24, vím, vole, že jo, on nepotřebuje rezistence, totiž to je to, vole, jasně, jako víš. Jasně, to je pro malé děti, ty vole, no, jasně. Ok, tak jo, tak to je za nás všechno. A... Jo, ještě se ptají, jestli můžeš pustit, a to je na tobě samozřejmě, ty jsi Game Master.
To jestli si můžeš ještě trochu něco pustit, děkujeme opovalčo, jestli můžeš něco pustit trošku o tom zeleném drakovi. Já ty staty znám, takže jako sám si řekni, jestli jo nebo ne, Rick na to, jestli si byl, že nebude koukat, ale možná spíš než staty, tak já nevím, třeba jeden tidbit, jako, že někteří se na to koukali kvůli tomu, že chtějí vědět víc než my. Rozumím. Jo. Já se podívám, já to musím mít před očima, abych viděl, co jako chci vybrat, co vám chci ukázat. Okay. Green Dragon, už ho vidím, je Green Dragon, už je tady. Green Dragon, já si třeba pamatuju. Zase, jakoby Young Green Dragon, stejně jako Young Red Dragon, nemá tak zajímavý ty ability, jenom je silný prostě. A jejich základní štyk, jako oproti tomu červenému, jestli se správně pamatuju, klidně mě teda uprav, ale jako je červený Egoman, tak zelený je svině a vždycky lže. Vychytrálek, jo. No a lže, jakože vlastně nemůžu nic věřit, to je jako největší svině ze všech prostě. Jo. Ale zároveň on nehromadí, co je mega zajímavý o nich a co bude možná docela dobrý sledovat, když to ví, jako to je možná dobrá informace vědět dopředu. Oni nehordujou zlato, oni neschromažďujou zlato, oni schromažďujou lidi, který jim slouží a který je baví a jako lidský věci. Oni se zajímají o lidi, fakticky. A jakoby jakoukoliv, jakože třeba umění, umělecký kousky, bardy, který jim budou zpívat a takovýhle věci, to je to, co oni hromadí, to je to jejich jako bohatství. Takže oni manipulujou, lžou a jsou to většinou ty, kteří zbývají nejvíc těch právě kultistů a různých a dalších posluhovačů. No. Jakože vlastně byl by to dobrý vládce, ale spíš si představte, jakože právě to nejsou, to jsou ty červený, to jsou spíš takový ty jako šedý eminence, ne? Takový ty jako spíš hajzlíci v uvozovkách. No, takhle si já představu tím lhaním, ne? Protože vlastně to, co si teď řekl, že vlastně jako manipulují, lžou, aby dosáhli svýho a chtějí jako vládnout, zní vlastně, že by to skoro měly být ty šéfové těch draků. Že? Ne, protože oni jako nechtějí, ne, to není o tom, že chtějí vládnout. Oni jsou vlastně trošku posránkové ty zelený, ale soustředí se spíš než na to, já jsem nejlepší a ukážu ti to tím, že ti roztrhám prdel vlastníma zubama, tak jsou vychytralí. Jasně. To je jenom jejich jako metoda takový prostě představte si takový jo, zelený Hermiony prostě s křídlama. Jo. Jakože tak jak jsme říkali, že červený je lev, tak zelený je had prostě. V tom nejarchetypálnějším slova smyslu, že jo. Vlastně i ten je tam krásně. No, já jsem ho blbě zahrál, mimochodem, když jsem hrál první kampaň Starter Set, tak jsem si to blbě přišel. A jak jsem neznal ještě ty, to bylo jako 4-5 let zpátky, jsem neznal, že jsme pomíchali černý a zelený, tak jsem udělal kyselý. Mně se to málem taky stalo. A udělal jsem, že jak se ptali, moje postava točí na to, co dejchla ten a já. Protože to asi jako hned ti napadne. No ale udělal jsem normálně aliena, jakože prostě to na něj dal a jsem řekl, nic bylo z tebe nic. Já dostal strašný jako jasný. Násobek svých životů. Uvidíme. Na druhém levu. To je legendární příklad červeného draka jménem Šmak. Jasně. Zelený je spíš Whisper Bard. Jo, přesně. Přesně. Mastermind Rogona. To úplně, no. Ne, to je právě spíš Bard. To je právě spíš Bard, protože Rogona je ten, který tě obejde a bodne do zad. A zelený drak je ten typ, který řekne někomu, aby to udělal. A protože ten člověk do něj zrovna bude zamilovaný. Takže něco mezi, no, jo, Whisper Bard, možná Shadows Bard. Okay. Nie. A budeme ještě prokrastinovat, no my tady končíme. Yep. A no, bude se ještě prokrastinovat? Půl 12. Asi ne. Já jsem dead. Já jsem dost taky dead. Že se omlouváme. Ale prokrastinuje se nevím kdy. To byla informace, co? Čete. Kdybyste chtěli zase další tak věci. Tak InLight s jakoukoliv prokrastinací, tak to nějak funguje, ne? Zase si nepletu. Ale oni jsou úplně skvělý, jakože fakt je skvělý, že mi tam třeba teď vymýšlí i hlášky, takový to jako příchozí, jako je v Krotitelích. Já jsem to viděl na Discordu. A je strašně vtipný, tam třeba jo, ahoj, a pak je tam, to myslel Krypet, a je tam normálně kurzivu napsáno, vyplň, až budeš mít nápad. Prostě jenom vole šablonu, prostě jenom vyhodil ven, a takový jsem tam nápadem, že je úplně skvělý. No takže, co se týče... Proč jste si koupili namalovaného draka? Já myslel, že si ho namalujete sami, cože? To asi trolling, kdo to píše? A jo, jasně, Metalek. Dobrý. Matyáš už je unavený, nech toho chudáka. My končíme. Zítra budeme mít po bitvě každý Game Master a já budu příště, nevím kde to je, někde teď kont, je to zase, myslím si, že od 9 do 5 a budeme hrát retříčko na korporaci, když tak se tam mlkněte, někde tady to bylo vidět, budu hrát Might and Magicy.
šestky, myslím, Mandate of Heaven. A já jsem úplně dead, hoši. Takže končíme, děkujeme vám, že jste tady byli. Je vás hafec, máme radost. Dobrou noc. Přijďte zítra, přijďte hlavně v neděli na další díl, který bude se zeleným drakem a bude to velký. A nebo malý. To ještě nevíme, no. No bude to tak jako tak velký, jenom nevíme, jestli to bude dlouhý nebo rychlý. Jestli to bude velký, hustý, nebo velký, špatný. Velký, špatný. Já vidím spíš to velký, špatný. Já taky vidím velký, špatný, no. Mějte se hezky, dobrou noc. Dobrou noc. Patrujte se. Zatím. Čus, čus. Chcete se dozvědět více zákulisí natáčení Krotitelů draků nebo D&D celkově? Mrkněte na náš pořad Backstage, který vysíláme na našem Twitch kanále. Povídáme se s vámi každé liché úterý od 19 hodin. Těšíme se na vás. Tento pořad vám přináší Fantazimag, nejčtenější médium v oblasti fantastiky. Phantom Print, přední české nakladatelství sci-fi a fantasy literatury a fantasyobchod.cz, největší e-shop pro všechny fanoušky fantastiky. V neposlední řadě bychom chtěli poděkovat všem našim patronům na startovači. Moc děkujeme.